vás všechny vítám u nového Labuža a rovnou tady vítám Patrika Raka. Ahoj. Alias Raksoft, jo? A musím teda říct, že byla dlouhá pauza od minulého Labuža, to se omlouvám, měl jsem na starosti jiné věci, ale jsem hrozně rád, že jsme se teda, já jsem se do toho dokopal a Patrika jsem do toho taky dokopal. A dneska si budeme povídat samozřejmě o Patrikovi, nějak vám ho představím. Vypadá takhle. To jsem ahoj. A hlavně taky od ZX Spectru, na který jsme několikrát samozřejmě už jsme se o něm bavili, ale s Patrikem nějak bychom se chtěli bavit zejména o Spektru a o hrách prostě pro to Spektrum. Takže Patriku, my se známe samozřejmě opravdu dlouho. A kdy ty si vlastně jako se k těm hrám nějak dostal? Kdy tě to začalo bavit? A co byl tvůj první počítač? No, schválně. No, překvapivé Spektrum, jasně. Dlouho jsem dindal, než jsem ho dostal. Hry jsem viděl ještě předtím, někdy, když jsme byli na dovolení v Maďarsku, tak tam jsme jako v těch arkádách, oni tam měli, že jsem to koukal, nějaký ty Dig Dugy a Donkey Kongy a Galaxy a jo, takovýhle nějaký ty starý jakým to mohlo být roce? Hele, takových jako 85, jako 4, něco takového. To tak nějak to taky jako, jsem měl, no, podobně. Jo, a potom jsem vlastně postupně kamarádi ve třídě, někdo přivez z Německa jako spolužákovi, že Spektrum, takže to jsem jako byl u něj a viděl jsem to a barvy a teďko ty hry. První hra, co si myslím, že jsem viděl, byl Scuba Dive, jo, s tím potápěčem, jsem na to koukal, všude barvička, jako úplně úžasný. A říkal jsem, hele, to by bylo skvělý, to kdybych měl, tak jako nemusím házet ty drobáky do toho automatu, jako jo, prostě ne, že bych někdy nějaký házal, protože jsem žádný neměl, ale ta představa, že by to jako třeba rodiče taky nedej bože pořídili, to by bylo jako parádní. No a jak si prosím tě mohl přesvědčit jako svý rodiče, aby ti to pořídili? Já vím, jak jsem je přesvědčil já a nebylo to jednoduché. No nebylo to jednoduché, trvalo to asi 2,5 roku, kdy opravdu já jsem třeba o prázdňák u toho kamaráda, on mi ukazoval ty hry, já jsem pak o prázdňák seděl, měl jsem čtverečkovaný papír a tam kdokoliv byl ochotný jako poslouchat, tak já jsem mu jako vykládal o těch hrách a kreslil jsem to pastelkama, loading screeny a potom in-game screeny, jo, takové jako, aby jako viděla, na tom jsem jim vysvětloval ty mechaniky, jak fungujou a takhle jsem měl jako nakreslený. A to ti teda muselo být logicky teda nějakých 13, prostě plus minus. Jo, to bylo ještě vlastně jako před gameplayem. My jsme totiž stejně starý, že jo, jsem tohle zjistil. No. Jo, takže což teda asi letos gratuluju ke kulatému výročí. Hele, taky, jako. No, ještě to nenastalo, jo, ale jako nastane tak to. Tak mě to čerstvě teďko nedá. No, tak gratuluju taky, jo. Samozřejmě. No a takhle vlastně jsem teda jako dindal a potom jsem si objednal nějaký ten časopis Elektronika, kde vycházely výpisy v Basicu a já jsem si tam jako četl ten Basic a na papíru jsem si tak říkal, co to asi dělá a zkoušel jsem si jako trasovat ty programy. Jo, takže jsem se učil programovat dřív než předtím. Mě zajímalo oboje, jako to programování i ty hry vlastně. Ale vlastně a kde jsi se třeba jako dozvěděl, co dělá který příkaz? Jako. Hele, no to bylo jako, na tom bylo super, že to bylo strašně intuitivní. Tady jsou ty příkazy napsaný, takže ty jsi to jako mačkal ty písmenka a na rozdíl od třeba Commodora nebo něco, kde si musel vědět, jaký příkaz napsat, tak tady si zmáčkl to písmenko a ono to napsal ten příkaz a ty už si pak hádal, co to dělá. A navíc tak k tomu Spektru byl výborný manuál, vlastně hodně dobře napsaný, kde bylo spoustu příkladů a dalo se z něj naučit. Takže když už jsem potom měl svoje Spektrum, což teda říkám, to bylo někdy v prváku na Gimplu, kdy jsem po dlouhém přemluvání říkal, jako, že fakt bych to jako chtěl, ale rodiče říkali něco jako, no my jsme si pořád mysleli, že to myslíš jen tak, no tak my to nějak zkusíme domluvit, jo. A tenkrát, že jo, nebylo to snadný to sehnat, no, takže... Spektrum tady nebylo, že jo, tady se dalo sehnat maximálně Atari z Zexu. Jo, přesně tak, spoustu lidí mělo Atárko. A já jsem věděl, že nějaký známý, jako by ten pán byl nějaký velvyslanec nebo nevím co, nebo byl někde v zahraničí a že se bude vracet a jeho syn má Spektrum a on mu přiveze nový model, to Plusko, jo, což vlastně bylo de facto s jinou klávesnicí podobnou jako tohle. A já jsem říkal, no a že by ho možná odprodal, jak jsme se s nima nějak domluvili a teďko jako za kolik a to bylo jako masný, to bylo, já nevím, v přepočtu řeknu, nebo v korunách to bylo třeba 4,5 tisíce, což bylo jako něco to jako 2,5 měsíčního platu v tehdy, jako jo, prostě fakt tak docela jako spousta peněz, jo, který do mě teda... kreslil, že jo, nevím za kolik se to... No jako zas, jako ano, ale jako rozhodně já ho znal třeba například, že jo. Kdo četl obraz, určitě ho znal, že jo. Je to tak, to je můj slavný otec. Ano. Je to tak. Takže jako vlastně nakonec to klaplo, Plusko přivezl, my jsme odkoupili, já jsem byl nadšený jak blecha, to byla podle mě nejlepší investice, co do mě rodiče někdy jako nebo udělali, protože za to jsem jim samozřejmě super vděčný a od té doby už jsem měl hlavně to poznamenalo tvůj život jako
Maximálně. Co bys jako býval byl, kdybys to nedostal? Jednak jako programátora a jednak vlastně i kolem tady toho mýho hobby ohledně právě toho retro a jakoby spektra samotného. Se mnou se to táhne opravdu to spektrum celý život. No a kdy jsi teda potkal, nebo který, tak možná půjdeme pěkně pomalu, máme čas, no, žádný labuže dlouho nebylo, takže tohle si chci vychutnat. Takže co byly teda ty první hry, když si to spektrum dostal, tak co byly první a kde si ty hry skáněl? A co byly ty jako první a který tě bavily jako nejvíc v té době? Pak projdem, nebo hele, já si pamatuju, že samozřejmě první jsem chtěl ty, který jsem u toho kamaráda viděl a který jako mě zaujali, takže určitě jako na té první kazetě byly ty Scuba Dive, byl tam ten Night Lord, byl tam Alien 8, jo, tady ty pecky, bylo to v téhle době, kdy už vlastně to bylo, já nevím, teda ten rok jako 85, 6, prostě tak nějak, takže tyhle ty věci už byly na světě a to jsem byl jako opravdu unešený, ale já na 8 to jsem hrál pořád s robůtkem, jsem tam běhal jak šílenec, to bylo paráda. Pak samozřejmě takový ty klasiky jako Jetpack, že jo, prostě to měl každý. Kolikrát to přetočil dohromady, že za sebou, že jo. A zkusil bys to teďkon, to bys nedal ani nic? No, hele, jsou dokonce lidi, kteří dneska ještě ani nevědí, že tam jedna klávesa dělala, že jako můžeš havrovat, že zůstane, jako že ti nepadá furt. Nevím, jestli to třeba ty víš. Ale já to si matně vybavuju, že jsem tam furt takhle mačkal, abych zůstal prostě na stejném místě. Prostě. A je tam čudlík, že jeden z těch kláves, protože ono to mělo docela debilně namapovaný to ovládání a tohle bylo na nějaký úplní, kterou si jako nemačkal pak už a tam bylo, že si vlastně mohl havrovat ve stejný jako rovině. Takže... jako asi jsem to nevěděl, podle mě jsem to nevěděl. No, takže si matně vybavuju, ale takhle, nevěděl jsem to, ale měl jsem totálně vymástrovaný zůstávání na místě. Prostě. Já jsem přesně taky nikdy tohle nepoužíval, taky jsem vždycky lítal a jenom si ťukal nebo se parkoval na nějakou plošinku, kde si jenom kydlil a čekal, až ti to dropne, že? To bylo výborný, jo. Takže, nebo Horác, jako jo, to vlastně dneska už by asi člověk nehrál, ale tenkrát to byl takový klon Pac-Mana, že jo, takže to jsme hráli jako hodně. Já se musím přiznat, že jsem jako hrál tenkrát takový spíš ty jednodušší hry. A ty složitější jsem jako fakt jsem byl spíš na toho Renegadea, na ty prostě přesně Jetpacky a Bruce Leeho, že jo. Prostě, to jsem taky točil. Jednou si pamatuju, jednu neděli jsem to točil furt dokola a pak najednou jsem ten počítač zresnul. Nevím, jestli rodiči někde na chvilku nevyhodili pojistky, protože už je to štvalo. No, je to dost dobře možně. Protože si 30. hodinu nejet, že jo, a nespal pravděpodobně. Přesně tak, ale to jsem točil, to se dalo fakt dokola. To je podle mě designově skvěle udělaná hra, která jako na poprvé to nedáš úplně, ale jak se to pak naučíš, tak vlastně jsi schopný se to naučit. Je to vlastně samozřejmě nepříjemný místo, jak tam padáš a teď oni tam jako vybíjí takový ty divný bodce. Musíš znát ty timingy, přesně mít je jako zmáklý. Což dneska tady s tím rewindem je brinkačka. No jasně, tomu se dostaneme určitě. No tak možná přejdeme k tomu, prostě, protože tohle je fakt jako super období a stejně se budeme bavit o hrách. Tak plynule, a můžeme se k tomu vracet, jo, plynule bych přešel k tomu, co jsou za tebe jako nejlepší spektrácké hry, který by fakt lidi, kteří o tom spektru moc nevědí, ale přeci jenom by je to aspoň malinko zajímalo, protože jinak už jste to asi vypli, tak který by fakt neměli minout, který jsou pro to spektrum vlastně význačný. A samozřejmě budu podvádět, protože ty máš site, kde o tom spektru píšeš a ty hry tam máš, takže můžeme začít od té tvý první, co tam je, což jsou Head Over Heels. Ale jsou to Head Over Heels a já ještě tak řeknu k té stránce. Já vlastně, když jsem potom začal dělat ten emulátor, kterým se postupně dostanem, tak vlastně jsem na tom docela pak makal a když jako jsem měl tu první verzi takovou s nějakým uhlíčkem už jako slušnou venku, tak jsem si řekl, teď si dám voraz a teď si to konečně užiju, že si na tom něco zahraju. A to bylo právě to období, kdy já jsem si nasosal ty spousty těch her, asi prostě přes 1000 her a jel jsem jako a potom jednu za druhou jako zkoušel a vybíral jsem ty jako český, teda nebavím se o Fire, o Flanty a takhle, ale jako fakt nějaký adventury a podobné věci. Hele, jako něco z toho tam bude, jako těch adventur bylo spoustu, oni jako některý vznikaly ještě v těch 90. letech, ale třeba byly tam jeden jam, který jsem objevil jako až mnohem později. Lidi říkají gem, protože v té době jsme se říkali gem všichni. Jo, takže byl ten Quadrax, což je logická hra, která je od nějakých jako Čechů nebo Slováků. A to jsem si projel a to je opravdu jako výborný. Jo. Takže to je třeba česká logická hra, která jsem ji objevil až jako po letech právě, když jsem tady to projížděl. Nebo jedna skvělá hra je Fire and Ice, jako skvělý port na Amigu, na Spectru, jakoby na Pentagon, nebo něco, co má betadisk, takže Pentagon jakoby typicky. A řekl bych, že je to i lepší, než když jsem zkoušel verzi na NES třeba, jako tak mi to přišlo vlastně mnohem líp udělaný a fakt mě to strašně bavilo. Logická hra, tu by nikdo neměl minout. Ale zpátky k Head Over Heels, ale to je za mě jako moje srdcovka, opravdu, to jsem protočil mockrát.
A já to obdivuji jako z mnoha důvodů, protože to je hra, která si myslím, že i dneska jako člověka neurazí, že ta grafika furt vypadá roztomilé. Jo, je to roztomilé, to bylo roztomilé. Mimochodem má to samozřejmě různý remakey, co jsem viděl na PCčko. Má to i na PCčko, ale tam třeba nevím, jestli zase víš, u toho remakeu oni udělali drobnou změnu, že teďko nevím, jak je to v tom originálu, ale v jednom jsou ty dveře vsazený jakoby dovnitř a v jednom jsou mimo ty místnosti. A to některý ty puzzle docela podstatně jako mění. Takže já když jsem to hrál s tím, jak to mám tolikrát projetý, tak mě to strašně iritovalo, že vlastně to jako není stejný, jo. Ale jinak ten remake je moc pěkný, ale já si vždycky zahraju. Jo, ono to na tom spektru má něco do sebe. Jako moje prostě oblíbené hry, to už jsem se tady samozřejmě zmiňoval a jenom jsem chtěl spíš, co ty mi k ním řekneš. Tak moje první hra, co jsem viděl teda u toho kamaráda, byl ten Highway Encounter, o kterém jsem mluvil, znáš to samozřejmě. To je srdcovka. To je prostě úplně úžasný, ale ten prostě... Tam je skvělý i ten systém těch životů, že si to jako vezeš za sebou, že jo, to je vlastně jako taky... Je tam opravdu tam věc, jsou jako, a hlavně to jako rychlý, oproti spoustě jiným těm hrám na tom spektru, ta hra je vlastně nesmírně prostě svižná. Hele, ono, to spektrum jako vlastně tak jakoby řekněme slabý hardware, tam nedokážeš překreslit celou obrazovku za jeden frame. Tam seš rád, když překreslíš za 2 framey, což ta frekvence byla 50 Hz, takže jako když děláš 25 fps, děláš 2 framey, tak překreslíš tak jakoby řekněme polovinu obrazovky a to seš dobrý, jakoby, jo. Protože tam ještě musíš bojovat s tím, tam nebyl žádný backbuffer, jakoby, takže jsi nemohl ty obrazovky střídat najednou, takže bojuješ s tím paprskem, který jede a skenuje tu obrazovku a tam se běžně dělalo to, že kdybys to pauznul někde mezi, tak bys jako viděl, že tam vlastně ty věci nebyly, ale oni tam byli jenom v ten okamžik, kdy tam zrovna jel ten paprsek, s tím se tam dělaly velký triky a ty nejvíc vychytané hry jsou vlastně na tomhle postavený, jo, že to tam jako neměli nakreslený jako jenom vždycky v tu dobu, kdy jako to jelo. A ten Highway Encounter, tam bych řekl, že tam vlastně je to jako flip screen, takže ona se ti překreslí ta obrazovka a pak jedou jenom ty robůci a hejbají se tam ty věci, jasně, takže je toho vlastně docela málo. Samozřejmě, že to udělají tak, aby se to hejbalo co nejméně najednou. V tom i ten Overhills teda musím říct, že je vlastně jako geniálně napsaný, protože proti tomu třeba těm Nightlorům, nebo Nightlore, dobře, ať mluvím správně anglicky, a Alien 8, tak vlastně tam občas se stávalo, že ti to jako když ta místnost byla náročnější, tak ten frame rate se jako snižoval, že když to tady jako vlastně ty záseky jako nejsou takový. A já teda musím říct, že mě tam fascinuje i z hlediska toho programování toho, tam je asi 311 plus minus něco takového místností. A je to jako bavíme se o počítači, který má 48 KB, ale z toho 7 KB je vlastně ta obrazovka. Jo, takže máš nějakých 41 KB a do toho si vem, kolik jako bajtů máš teda na místnost, když tam musíš dostat tu grafiku, ty sprite, všechno. Napůl procedurálně jako udělaný, nebo něco v tom to bylo jako geniální to, že vlastně ta výzva, jako dostat to do toho byla půlka té srandy. Jakoby, jo, je to tak, no a samozřejmě těch procedurálních jako her, no, softů, těch byly mraky, že jo, tak samozřejmě Elite na Sentinel, že jo. Prostě, Sentinel taky přesně, tak to je celá jako, generovaná z nějakého seedu krajina. Paráda. No, a ten Elite, on původně snad nevyšel na Spektrum, původně vyšel na BBC. Jo, první byl vlastně na BBC. A to měl ještě méně paměti, to měl nějak 30 kg nebo 31 kg. To se přiznám, že možná jako má ještě méně, je to možný. Já jsem někde v nějakém rozhovoru právě čet, že oni jako měli ten Elite už hotovej a zjistili, že jim zbývá prostě ještě trocha té paměti, ale já nevím. Nějaký bajty, no. Nějaký bajty. Ale opravdu to byly prostě bajty, to byly jednotky nebo několik desítek jako bajtů a oni teda tam udělali ten radar v tom. Za to, prostě, z toho prostě se jim tam vešel ten radar, jak tam je, což opravdu je udělaný, ono to vypadá strašně primitivně vlastně a do dneška tam takový, jakoby, no. I v tom posledním Elitu je přesně takovejhle, prostě, co je a je to prostě naprosto boží a ten se vešel do fakt, já nevím, 30, 40 hele, tam na tom bajtů. Spektru vlastně jako si programoval 2 stylama a hodně to byl v tom velký rozdíl, že někdy si honil tu rychlost, jako když šlo o ty takty, aby ti to právě sprajtovalo rychle, tak si jako nějakou paměť na to obětoval, ale naprostá většina toho kódu si psal na velikost, jo? Že si fakt snažil se mít kompaktní rutinky, prostě, který si reuzoval maximálně a psal se, aby to bylo malinký. A fakt jako pár bajtů napsat, to bylo jako vlastně jako skvělý v tom napsat něco skvělého. Jedna z věcí, které jsem třeba dělal teďko po letech, jako potom na Spektru, byly právě nějaký random number generátory, aby byly co nejkvalitnější a co nejmenší. Takže ten jeden, který je takový jako do té hry, má asi 29 bajtů. Jo? Což si nakousnou další věc, jo? Protože já asi tady lidi, co nás sledují, to většinou budou vědět, ale spousta lidí to
to podle mě vůbec neví. Prostě s náhodnýma číslama to spočítat v počítačích není úplně jednoduchý. Není to jednoduchý. Vlastně je to jako poměrně složitý, protože počítač v zásadě neumí udělat náhodní číslo. Prostě neumí. Neumí, jako vlastně pokud v něm není nějaká součást jako analogová, která vlastně jako nějak osciluje náhodně a jsi schopný to změřit, tak se dělají ty hardwareový jakoby vlastně generátory, kde máš nějaký oscilátor, který kmitá a je to závislí vlastně na teplotě prostředí něčeho, tak tam se třeba dá nějaký jako náhodný bity udělat. V zásadě nepřijde to udělat kuře a koukat se kam klovlo naposledy a ten směr vzít. Hele, ono dneska, když máš takový ty bezpečný náhodný generátory v počítačích třeba v Linuxovém kernelu, tak ty to dělají tak, že sbírají ty bitíky po bitíku, kde můžou. Takový ty věci, co můžou být náhodný. Takže třeba ty, když zmáčneš klávesu, tak se měří čas od poslední a tam jako plus minus je to nějaký náhodný vstup, ale ten se do toho promítne. Nebo jak dlouho byla zmáčklá, nebo jak to bylo. Takovýhle věci, co skutečně jako a oni to kumulujou a počítají si, kolik jich mají náhodný, a když chceš tady ten bezpečný, jako vycucnou ty data, tak když ti dojde, tak musíš počkat, dokud jako něco nenapíšeš. Takže třeba když máš takový ty generátory tajných klíčů nebo jo, tady těch šifrovacích věcí, tak ti říkají třeba a teďko zkuste bouchat do klávesnice jen tak, abyste vlastně a ty píšeš, aby si generoval vlastně ty náhodný intervaly, které pomůžou tomu, že je to skutečně jako náhodný, ale jinak všechny ty pseudonáhodný generátory jsou vlastně jenom pseudonáhodný. Jo, no tak oni to většinou veme podle lokálního času toho počítače, něco takového, že jo, ale tam někde začneš v té sekvenci a pak děláš sekvenci, kterou když by někdo věděl, kde jsi začal, tak ji může dělat úplně deterministicky. Na tom jsou ale právě založený ty hry jako ta Elite, že oni věděli ten seed a vlastně generovali to vždycky stejný, že jo, jako moc, prostě víš to číslo a může se kdykoliv dopočítat do toho samého prostě momentu, tak, že jo. Jo, teď jsem třeba například hrál hodně Valheim, což teda hodně odbočím, nevím, jestli to viděl, je to ne, ale věc. David Voska to hraje hodně, takže... kdo myslí, že mu to ukázal. Je to jasný. A tam prostě přesně jako víš ten seed, stejně Minecraft, že jo, funguje v zásadě, myslím podobně, že jo, a tam prostě z toho seedu prostě je vygenerovaný úplně všechno do poslední kytičky, do posledního prostě jako věcičky, takže pro počítače generátor náhodných čísel je důležitá věc. Takže jo, chápu. Já ten 29-bajtový, co jsem udělal, je zajímavý v tom, že má přesnost 32 bitů, což je jako vlastně docela jako luxusní, většinou na spektru vidíš jenom 16 jako bitový, a pak jsem udělal jeden a ten má jakoby periodu, teďka nechci kecat, ale jako něco jako víc než 2 na 66, takže 66 bitů, a ten je teda trošku delší, ten má asi 32 bajtů a 10 bajtů na nějakou tabulku dát, jakoby, jo, takže... Tak tomu se zabírá, ale teď by mě teda zajímala jiná otázka, prosím tě, proč to děláš jako takový náhodný generátor čísel jako na spektru? Ale to je jenom takový... Jenom prostě tě to napadlo, že si to uděláš. Tenkrát mě to jako napadlo, protože já jsem v tu dobu, když jsem dělal ten emulátor, tak jsem navštěvoval to World of Spectrum, kde byla jako zajímavá komunita těch lidí a tam se řešili nějaký různý problémy. My jsme třeba právě řešili, v té době ještě nebyla úplně dotažená ta emulace, nějaký detaily jsme nevěděli, takže jsme je tam jako objevovali a to všechno byly fakt jako velký fandové, kteří byli schopní pustit ty testy a jo, takže já jsem psal nějaký testy, oni to pouštěli z těch výsledků, jsme hádali, jak to vlastně funguje. To bylo jako docela zajímavý období. Já jenom přeruším takovou maličkost. Stejně hrám se vracíme dál, jenom to, co už jsme několikrát nakousli, prostě Patrik je autor, prostě tvůrce a správce a udržovatel jako nejlepšího emulátoru Spectra, který kdy kdo udělal, aspoň teda podle mě a myslím, že i podle spousty jiných lidí. Je to tak, já to skromně jako neříkám sám, ale je pravda, že spousta lidí to tak jako já říká. Jsem jich viděl hromadu a jako vůbec se to nedá srovnat s ničím prostě. A ten emulátor vyšel původně na 3DS, který tady máš, ne? Ne, vlastně ne, původně na tohle na DS a potom na 3D nebo 2DS, to už je potom stejný. Na tohle, no. A na to je teda naprosto skvělý a pak my tam máme nějaký záběry, tak to vám pak někde ukážeme, že vlastně jak to má 2 obrazovky. Tak na té jedné vlastně vidíte to, co tam běží v té hře, a na té druhé jsou jako pomocné věci, jako například klávesy, který si mimochodem můžete namapovat vlastně na joystick, který je tady automaticky daný, takže se to na tom hraje opravdu skvěle. Ale o tom emulátoru se potom budeme bavit ještě trochu díl, protože to si zaslouží samo. Jasně. No ale teď, když... Zpátky teda ještě k tomu World of Spectru, takže tam byla nějaká komunita a tam je takový, já jsem programátor jako profesí, takže mě vždycky vytáčí, když někde se někdo zeptal na náhodný generátory, tak na tom Spektru a vždycky ty lidi doporučují buď to nějaký úplně stupidní, anebo pak strašně těžký, což je jako nějaký lineární, jako kongruenční a potom jako nějaký Mersenne Twister. A to je jako kanon na bratce. Já jsem říkal, a mezi tím byl nějaký matematik, George Marsaglia, který jako vymyslel nějaký jako právě algoritmy, jak dělat
šikovný a rychlý, malý, jakoby vlastně... Aby se čekal půl hodiny prostě aby, jako než... No, a hlavně, aby i to bylo jako rychlý jako na ty výpočty. A já jsem jako, a on to hodně propagoval vlastně jako a snažil se na internetu a vlastně bojoval úplně stejným způsobem. Vždycky jako ty lidi se zeptají a on jim říkal, tady jsou ty dobrý, jakoby, jo. A já jsem vlastně i na tom spektru říkal, hele, tohle je to, jak se to má počítat. Takže jsem vlastně z toho důvodu, že jsem chtěl dokázat, jako, že to skutečně se dá naimplementovat prostě podle té jeho matiky, tak jsem to vlastně udělal. Nejdřív ten XOR Shift se to jmenuje a potom nějaký ten CMVC. Dobře, ale tak tím lidi nebudem tady trápit. Náhodný generátory zajímají jenom opravdu. Hele, mě to zajímavý přišlo. Já jsem se chtěl zeptat teď samozřejmě, kdy ti vlastně napadlo, že teda, kromě toho, že jsi to psal, nebo to bylo fakt od začátku, že budeš i teda psát nějaký softy, zároveň si rovnou nejdřív hrál i programoval, nebo... Jako teď si vracíš k těm 80. letem. Hele, já vlastně tak samozřejmě nahoře, na začátku mě to zajímalo, protože když jako si zkusil ty příkazy a ono to něco dělá, to je tak jako okouzlující. Jo, já je zkusil, způsobem, takže dělá to, co jsi vymyslel. No přesně, jako nebo jo. teda nedělá, ale pak, když se snažíš, tak to pak dělá to, ano, jo, ale... Já jsem zrovna dneska říkal, programátor se živí tím, že dělá chyby a pak je opravuje, jakoby, jo. No, to je jako naprostá no, větčina času. Jako stalo se ti někdy, že jsi něco psal jako trošku složitějšího a bylo to rovnou dobrý? Když to funguje rovnou dobře, jak je to fakt překvapení, řekl, jo. Takže na tom programování si člověk naučí, jakože chybovat je skutečně lidské a jako tím možná i to ovlivní nějak tu jako náturu naší, že jako nejsme tak možná namyšlený, protože víme, že chyby děláme všichni a pořád a hodně. No a ono další věc je, jedna věc je, že uděláš ten program nějak, aby fungoval. A druhá věc je, že když potom děláš třikrát něco podobného a vrátíš se k tomu prvnímu a tak se na ně podíváš, to jsem mohl udělat na půlku, že jo? No, jo, člověk se pořád zlepšuje a jinak jako říká se, chyby jsou vlastně i v produkčním kódu se říká, že jako jedna chyba schovaná na 1000 řádek kódu. Jo, takže když si vezmeš jako Windows, kolik to je prostě 100 000 řádek kódu, tak je jasný, že tam ty chyby tak být o tom musí. nějak nikdy nikdo nepochyboval, že tam jako nějaký chyby jsou a že jich jako nebude úplně málo. No. Na druhou stranu je takový vtip, že se říká, každý program obsahuje aspoň jednu chybu a zároveň se říká, každý program se dá zkrátit o jednu instrukci, z čehož jako axiomaticky plyne, že každý program se dá zkrátit na jednu instrukci, která je chybná. Teda jako. Takový vtip na zamyšlení. Programátorský vtipy, no dobře. Takže možná bych popojil v těch hrách a pak bych přidal i s kým jsi se jako okolo toho jako seznámil. Ale ty se ptal, kde jsme je brali, že jo? No, tenkrát to fungovalo vlastně tak, tady se nedalo koupit nic, jo? Takže na to se člověk nekoukal, jakože to pirátí, jakoby. To slovo tady ani jako nebylo, že jo? Ty si prostě znal nějaký kamarády, ty ti to prostě na té kazetě přehráli a ze začátku se to kopíralo třeba tape to tape, ale vlastně pak později měl člověk ty chytrý kopíráky, aby ta kvalita degradovala, jo, protože jinak samozřejmě potom, když to kopíruješ 10krát, tak už to pak nepřečteš, máš tam nějaký lupance. Už jako 3krát, že pokud jsi neměl nějaký hify, což nikdo neměl, teda já ne. Jo, tak, ale já si pamatuju, pak byly právě to, že se dělaly takový ty deky, co byly jako za sebou. No dvojčata. Ty dvojčata, ale ne dvojčata vedle sebe, ale že byly za sebou. Jo, taky, no. A ty měli tu výhodu, že měli 100% stejnou rychlost, takže ti to nezrychlovalo ani nespomalovalo a vlastně na tyhle počítačové věci, to právě zrovna David, který jsem zmiňoval, ten to tenkrát měl, takže jako to jsme kopírovali, jak takže s Davidem jsi se znal? Já jsem s ním chodil, že do školy, takže vlastně my jsme se znali ze školy a on měl taky spektrista, to jsem asi věděl. No. Takže to jsme jako hodně spolu si kopírovali, jej hráli. A Frantu si poznal vy? Hele, Frantu jsem poznal jako později, tak samozřejmě já jsem nejdřív se dostal k těm jeho hrám, jakože textovky a Franta byl jako legenda v té době už teda tenkrát jako. A já jsem vlastně... Začal už od miminka, no. No, asi jo, jako. Hele, já jsem se s ním seznámil, já si pamatuju, že nějak možná jsem mu volal a byl jsem strašně nesmělý, já jsem byl vůbec jako nesmělej, jo. Já jsem vlastně do toho Sinclair klubu nešel mnoho let a vlastně pak, když jsem tam přišel, už jsem byl v té době jako za hvězdu tam, jo. Takže opravdu jsem to měl takhle jako posunutý. Ale s tím Frandou pamatuju si, tenkrát jsem někde sehnal právě Chase HQ a měl jsem to na kazetě z toho Sinclair klubu a šel jsem za ním, jestli to ještě nemá, jestli to jako nechtěl, jo. Takže on tam mezi těma dveřma, jako možná si to pamatuješ, otevřel, vylezl, říkal, jo, tak to sem dej, ukáž, jako teď jsem překopíral. Ty jsi tam sedl na ten jeho gauč, že jo, prostě. To mě možná ani ještě nevzal dovnitř, jenom mě prostě zabouch venku a říkal, počkej, jo. Ale vlastně pak jsme se nějak dali do řeči a on říkal, tak se někdy stáv, no a od té doby já už jsem tam pak byl pečený, vařený, jako všichni, jo. To byla taková dobrá partička těch lidí, co se tam potkávali. No pamatuješ, jak tam měl vždycky takové ty dvě videa, že opušený a u toho ten mikrofon. Ale on jako vždycky tam měl tu televizi puštěnou, ta jela furt, jakoby, on jako někdy prostě si tam pouštěl filmy a přitom něco dělal, že jo, a nebo vlastně si tam jako pustil jen tak televizi a když bylo něco zajímavého, tak se šel podívat, jako zaujalo ho to, jo.
to tam bylo furt a my jsme tam se nakýblovali, kecali jsme o všem možném, No, jako mladý. Pak tam měl to piano, že jo, vždycky tam na to. Jo, na klavíru, tam když skládal pak mi nějaký hudby, tak vždycky je to takhle dobrý, já říkám, hele, možná takhle, jak ještě něco, nebo pak to dělal třeba rovnou v počítači, ale něco z toho věci, to téma nahodili čemu na klavíru. On měl výborně hrát, nebo umí výborně hrát. V zásadě na všechno. Je to vždycky strašně, jako rád jsem ho poslouchal. Téma do Labuža nový rozhodně od Franty. No a když už jsme teda u těch jako zajímavých her, který jsme moc jsme se daleko zatím nedostali. A jednou jsme dneska spolu hráli. Jo. A to je právě Fukův Tetris 2 a krásně jsme si to užili, protože ten emulátor má jednu vychytávku, nevím, jestli to má víc vychytávek, já myslím, má víc než jednu vychytávku. Já to řeknu. A to je fakt jako neskutečná věc. Ta vychytávka je, že se dá hrát jako v multiplayeru, že se to každý hraje na jednom, že se spojí po Wi-Fi, a dva ty emulátory a vlastně hry, které podporovali dva hráče. Ono vlastně Renegade. Původně by to člověk musel hrát takhle a ten druhej tady. No, jo? A na jedné obrazovce. Jo? No a vlastně Patrik přišel na to, že vlastně proč to nezesynchronizovat ty dvě jako pomocí Wi-Fi a každý vlastně bude mít svoji část té klávesnice virtuálně u sebe a můžou vlastně oba dva koukat prostě na tu obrazovku, která normálně byla jenom pro jednoho. A vlastně hrát to spolu, takže jsme si jako krásně zapařili ten Tetris 2. Jo, Tetris 2 je právě zajímavý v tom, že je ideální pro dva hráče, každý tam má ty svoje soupečky a můžou jako soupeřit spolu. No, já jsem samozřejmě prohrál. To jako byla náhoda. Jako já jsem si blbě nabindoval ty čudlíky. Jo. Tak, no. Jako prostě náhodička. A pak jsme si teda zahráli Target Renegade, což je naprostá bužárna. To nám teda krutě nešlo oběma, teda jako tam je zapotřebí říct. No, je pravda, že už jsme to asi nějakou dobu nehráli, to jako pak jsme dali druhý kolo a to bylo vidět, že jsme se tam hodně zlepšili. Když jsme to kdysi hráli, že se to začalo malinko vracet, no. Ale jinak ty hry pro ty dva hráče, to bylo vlastně i tenkrát to byla taková sociální věc, že ty lidi se slezli u toho počítače a buď to hráli jako jednu hru a radili si, anebo hráli takhle něco jako pro dva. Ale i hru, u který jsem si já zažil největší zábavu, jako co se týká hromady lidí na spektru, to se jmenovalo Formula 1. Jo. Překládal to Lukáš Ledra. Aha. A bylo to prostě přeložení do češtiny od něj a bylo to vlastně emulátor závodů Formule 1 s tím, že ty jsi tam jako nezávodil vůbec. Jenom jsem jako simuloval, že jo? Ty jsi dělal manažera svý stáje jo. A pak si vlastně si viděl ty závody, tam byly nějaký náhodné události, prostě podle toho, jaký bylo počasí, si měnil pneumatiky a vyměňoval si pneumatiky, to si fakt musel řídit teda to vyměňování těch pneumatik a podle toho teda se ti zmenšil čas, jako co si byl v depu. Ale jinak to bylo jako náhodný a podle toho, kolik si investoval do toho auta, tak byla nějaká šance zase náhodným generátorem, že se mu něco stane nebo nestane. Pro spoustu lidí je jako prostá srdcovka pro spoustu lidí hra Chaos, kterou já teda v té době jsem neznal, poznal jsem ji až později. A je to od, nevím, jestli to jméno řeknu správně, ale Julian Golob, který určitě znáš, protože to je autor vlastně právě potom Lords of Chaos, ale hlavně, já jsem teď hrozný, teď mi to jméno vypadlo, to je ostuda. To je jedno, jak se k tomu vrátíme později. No úplně, ale to určitě taky znáš, chodíš po měsíční základně, vybavíš tam všechny lidi. Laser Squad? Laser Squad, ano, jak mi to mohlo vypadnout. No, to je prostě ta 50. Jo, já tam ještě nejsem. Laser Squad, jo, a potom později UFO série, takže tenhle ten člověk to udělal. A Laser Squad my jsme hráli jako hodně, protože to právě tahový, sice nehraješ to ve dvou jako najednou, ale fantastická hra, takže to jsme taky strávili spoustě času. Jo, přesně tak. Tam ta jedna mise, nejjednodušší je řešení, že tomu člověku dáš ten raketomet a prostě to tam celý rozstříš a seš hotový vlastně v prvním tahu, protože to tam jako úplně všechno rozmetáš. Jo, to bylo výborný. Jako můj oblíbený byl ten druhej, tam bylo víc scénářů, že jo, tak ten druhý scénář, tam myslím nějaký Moonbase Assault. Si ještě pamatuješ? Já si pamatuju, že tam byly 4 scénáře, myslím, jo. Tam byly podle mě tam byly 3 scénáře jako vestavení a pak byly jako 2 asi nebo 3 expanzní. Jo, tak já měl pocit, vím, že se dali donahrát další, jo, ale že jsem to dohrál všechno tenkrát. Tohle byla taky srdcovka, jinak tak ukaž, co tam máme dalšího. No tak Tetris 2 měl mimochodem výbornou hudbu, jo, od Franty. Jo, jako tak Sabotér 1 i 2,
Hele, koší. Franta byl samozřejmě legenda taky kvůli té hudbě, jako nejenom kvůli těm textovkám, který on udělal, ale právě i kvůli té hudbě, kterou skládal do spousty her, někdy ubohatil i jako cizí hry, vlastně to tam jestli si teda dobře teď vybavuju, teda zase, ne, že bych na to chtěl něco prásknout, ale Frantova první textovka na Spektrum teda byl podle mýho Podraz 3. Je ti jasný, kam to vede, že? Jo, je mi to jasný. A co prosím tě takhle, že úplně náhodně bych se teď zeptal, ne, že chci odbočovat, co byla tvoje první hra na Spektru? Hele, nebylo to tohle. Můj první hra, kterou jsem nedávno dohledal, byla taková jako Snake, taková ta žížela, jsme tenkrát říkali. Takže to byla první, dokonce jsem to někde našel. Jako jo, ale ty víš, ano, já vím, na co se ptáš. Ptáš se na Podraz 4 a ono tenkrát mě se na to už jako ptali, jako proč jsme to jako dělali, že uděláš pokračování něčeho jiného, nebo jako, jo, prostě jestli jsme neměli dost vlastních nápadů, ale tam byla ta směs jako toho, že my jsme jako, jednak to byl jako nějakým způsobem tribut, že jako nám ta původní hra přišla dobrá a chtěli jsme tomu jako vzdát čest a vlastně pak jsme měli třeba nějaký nápady, jako co by se tam dalo udělat. To hlavně byly skvělý nápady, že jo? A já jsem dokonce teda zrovna u toho Podrazu 4, toho mýho, ono jich je asi 10 nebo kolik, protože takový nápad měl jako spoustu lidí udělat jako druhý díl. Takže já jsem tam dokonce na začátku hned se tě to zeptá na nějaký heslo a to, abys jako mohl hrát jako, nebo abys ho věděl, tak to je heslo, jako jak projít bludiště v Indiana Jonesovi od Fuky. Což vlastně byl další jako tribut. Já jsem chtěl, mě ten Indiana Jones přišel tak skvělý, že jsem strašně chtěl, aby si to lidi zahráli. Že jsem je vlastně nutil tímhletím. Což jako z dnešního pohledu, jako který idiot tohle to udělá, že vlastně tu hru zamkne, že si skoro nikdo nemůže zahrát, kdo to heslo nezná. Jo. Jenže to tady znají všichni, protože to všichni dohráli. Já si ho pamatuju dneska jako naspaměť. Západ, sever, západ, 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 sever, jih, východ, východ, nahoru, sever, jih. Jako, jo. Tak tohle bych jako nedal. Tohle bych teda samozřejmě nedal. A jenom pro ty, co čekají, že teda, co je Podraz 1 a Podraz 2, když teda Franta udělal ten Podraz 3, tak Podraz 1 a Podraz 2 žádný hry nejsou, to byly jenom filmy. Tak. A Franta prostě udělal tu hru, protože když už byl film 1 a 2, tak on když něco dělá, tak to bude ta 3. Přesně tak, je to ta 3 a ve své době to byl naprosto unikátní jakoby záměr, nebo jako ten námět byl takový, že seš hacker, který hackuje se do nějakých sedí vlastně u počítače a u telefonu, prostě u modemu. Dneska jsou jako těhletě hry, nějaký hacknet a prostě jejich jakoby víc, ale vlastně i na tom Spektru pak vznikly takovýhle nějaký hry, ale bylo to dost unikátní. Na to Spektru je potom právě Hacker 1, Hacker 2, což jsou hry, která se mi taky docela líbila. Hacker 2 jsem hrál docela hodně. Tam bylo i složitý si nakreslit tu mapu. Tam je zajímavý, že tam jako se napojuješ na kamery v nějakém systému a nevíš, která je kde, ale chodí tam nějaký strážný a ty musíš jako podle času, jak on prochází, tak si to různě pauzuješ a přetáčíš a hledáš, jak asi to jako navigujou a pak dokonce můžeš dělat to, že nahraješ jakoby kus záznamů jako z té kamery a pouštíš tam nějaký roboty a ty těm lidem jako přepneš, že chvílim tam posíláš to, co jsi nahrál předtím, jakoby, jo, aby oni neviděli toho tvýho robota, který tam prochází. Zajímavá hra, kdybyste chtěli něco podobného, jakože hackujete se někam, tak zrovna Hacker 2 je jako docela dobrá opravdu, hra. Jako... opravdu zajímavě teda, no. Já jsem nedávno hrál, teď odbočím, nedávno hrál takovou jednu hru a nejsem si jistý, jestli jsem o ní už jako někde nemluvil, ta je nová. A je to z vesmíru a teď, kdyby se jako už se mi blíží, tak je to 50. No, tak jo. Jsem rád, že na tom nejsem sám. Já tam pak to jméno nějak Observation, myslím, se to jmenuje. A je to o tom, že ty seš vlastně v té vesmírné stanici nějaký, není to jako moc daleko budoucnosti a tam se stane nějaká událost a tu stanici to hodí někam úplně k Jupiteru, někam do pytle a je celá rozbitá na půl a jeden jediný člověk to přežije, což nejseš ty. Aha. Ty seš počítač v té stanici. Jo. S vymazanou pamětí samozřejmě, protože nevíš, co se stalo. Pravděpodobně za to můžeš trochu. Máš přístup ke kamerám, k některým systémům a vlastně musíš spolupracovat s tím člověkem a vlastně jenom tak jako umíš občas koukat někam, hejbat tou kamerou, pak občas teda řídit nějakýho botíka, když se do něj dostaneš. Jasně. Občas mu otevřeš tomu člověku nějaký dveře, když to jde. A je to jako zajímavé. Hele, tohle mi jenom připomnělo jedna skvělá hra od Infocomu, jako, která dělali skvělé textovky. Tak jedna z nich, myslím, že se jmenuje, nevím, jestli Suspended nebo jak, ale ta je o tom, že ty seš jako, začne to nějakou katastrofou. Někde se něco stalo na nějaký celý planetě a jako nějaká klimatická krize a ty zjistíš jako postupně, že seš vlastně jako nějaký člověk, který tam byl někde v nějakém komplexu zavřený, v nějakém hyperspánku nebo jako
hibernaci a vlastně jako jsi tam napojený jako na přístroje, které jako můžeš ovládat různý robůtky a ty robůtci mají ale různý věmy a některé jenom jako třeba slyší nějaký jako, nebo vidí, ale vidí jako slyší, některý zase mluví ve verších, jako máš asi 6 robůtků a každý má různý věci a ty to jako zkoumáš jako ten svět prostřednictvím toho a mezi tím tam přijdou nějaký lidi jako ze zhora, který si jako myslí, že si nenaplnil tu svoji funkci, která je právě zabránit té katastrofě. Ty seš tam o tom, že tě probudí, když je katastrofa a máš tomu jako zabránit, jako nastavit tam nějaký věci, abys to jako vlastně doladil. A ty právě jako postupně jako ty robotky tam posíláš a posloucháš třeba, co se ty lidi baví a oni se tě rozhodnou vlastně, že jako teď se tam vyspějí a pak druhý den, jako až se trochu proberou, takže jako půjdou a asi tě budou muset odpojit, protože ty zjevně seš jako na tom špatně, ale to je hodně zajímavá hra, která mi právě připomněla, že máš jako ty senzory a jako jo, je to taky zajímavý, že poslouváš těma robotkama. Tak to je teda ne na Spektrum, ale Infocom, jedna z dobrých her od nich. Oni taky toho udělali spoustu skvělých. Ježišmarja. No tak dobře, pojďme dál. Sabotér se stal. Sabotér je skvělá hra. Jednička i dvojka. Teda. Jednička i dvojka, oboje jako výborný. Dvojka, tam je ženská. Tak je, aby to bylo... Tam je ženská. Zase perlička k dvojce, nevím, ty to možná znáš, ale jako tam je ten loading screen, jako který je zajímavý jednou věcí, nevím, jestli si jako vybavíš kterou. Teda jako pamatuju, že jsem na tom Rogalu, že jo? Myslím, no, tak ty jako přiletíš na tom Rogalu, ale já jsem začal kreslit mapu, jako si toho, kterou když tak možná pak můžeme hodit jako ukázku. Ale když jsem si jako začal komplex veliký. To je velký komplex a já když jsem pak jako to nahrál už asi po miliontý, tak na to koukám na ten obrázek a říkám, hele, to, co oni tam mají nakreslený, to je ten komplex, jako ten on tam je, takže fakt jako tam je to místnost po místnosti a je tam dokonce jedna perlička. Jedna místnost, jedna ta místnost je jiná. Já jsem ti to možná, už jsme se o tom bavili, nebo možná to víš. Že to vím z nějakého polského časáku, kde jsem tu mapu viděl. Ale ta mapa, jedna ta místnost je jiná a to je právě ta tajná, kde můžeš získat vlastně nekonečný jakoby zdraví, myslím, že jsi nezranitelný. Je to myslím v té levý věži někde tam. No, je to, když jdeš jako furt doleva vlastně a pak dolů, tak tam to je. Přesně si to taky pamatuju. Takže to bylo výborný. Ta jedničku jsem točil víc, ta dvojka byla na ty těžší levely už jako hodně složitá, tak, jakoby, ale tak bylo si to člověk vždycky dohrál na ten základní a pak si šel zase hrát něco jiného, že jo? Prostě, hele, tak to bylo na tom Spektru, jak jsme se o tom bavili. Jako zajímavý, že vlastně člověk to teda nahrával to těch 5 minut, někdy 3krát po sobě, protože mu to hodilo ten R-tape loading error, že jo? A vlastně potom, když už to teda nahrál, tak si chvilku hrál a bylo ti líto to po 2 minutách teda vypnout, jo? Ale vlastně na druhou stranu spoustu těch her bylo stavěný tak, že jako člověk si to zahrál, chvilku si to užil, ale vlastně ta ambice dohrávat to tam nebyla jako zdaleka vždycky tak silná a často se ty hry ani nedělaly, že by to bylo možné, jako vlastně, jo, když si vezmeš. Ono to je pravda, že to dohrávání vlastně původně, že na těch arkádových automatech to jako moc nešlo. Jako, samozřejmě ne, že by nebylo lidi, to žádoucí vlastně, aby to jako protočili tam lidi a točili dokola za jeden. O to si spíš jako užít zábavu, prostě jako, že si to člověk jako zahrál. No, takže ano, jo, že se to vlastně, když to dohrál, tak že to mělo konec, tak třeba ten jetpack se to prostě točilo dokola. Ano, jo. Tak samozřejmě na tom počítači už to bylo o něčem jiném, tam jako nikomu, tam se do toho ty peníze necpal, že těm lidem to mohlo být jedno, ale stejně to bylo, někdy ty hry byly tak těžký, že vlastně jako potom ta obtížnost jako dostat se dál, jako, že jo, když vydali R-Type, tak to trvalo hodně dlouho, než zjistili, že když to namastrovali, že vlastně poslední level omylem tam dali znovu ten první, až to později to opravili, že tam měl být ten, jako ten správný, nevím, jestli je 8 nebo kolik, takže tam byl, takže jo, i tohle to se stávalo. Já jsem to tenkrát člověče snad R-Type na Spektru dohrál, protože jsem byl nemocnej. A měl jsem ho prostě jako asi týden jen tak a fakt jsem to týden hrál v kuse. Ale věřím, jako, ale ono na druhou stranu tenkrát jako pouky, že jo, to bylo vlastně jako celkem standardní kultury, že jako se ty věci v časopisech byly pouky a jako cheaty. Kdo neví, pouky byly vlastně věc, nebo příkaz, který člověk mohl vlastně dát do toho vlastně před ten program, aby vlastně vyměnil nějaký kousíček kódu a ten kousíček kódu většinou znamenal, že například neubývají životy, jo, když se zabije člověk. Takhle, ono jako nebylo to často tam jednoduchý dostat, jako většinou jako takhle, to mohli udělat ty lidi, kteří měli takzvaný multiface nebo něco, čím to jako zastavili tu hru, vlezli na tu adresu a tam napsali třeba 201, což je nějaký return kód a tím vlastně jako něco ukončili dřív, než mělo, nebo tam napsali 0, čím změnili instrukci, která něco dělá na NOP, což znamená, že to nedělá nic a životy se třeba typicky nezmenšovaly, jo, takže
nějaký zmenšení nějakého čísla si změnil na NOP a ono to najednou ty čísla nezmenšilo. Ale to mohli dělat tyhle ty lidi, kteří tohle to jako neměli to zařízení, tak museli mít nějaký buď to loader předtím, který věděl, jak to nahrát s tím poukem, takže to byly takové jako menší programky, a nebo potom museli samozřejmě to mít od někoho, kdo to už jako tu hru kreknul, tak tam byl ten trainer, že ten člověk vzal ten pouk a dal to, že když to nahrál, tak typicky se dělalo, že zmáčneš téčko, a když si zmáčknul téčko, tak jsi to měl s poukem, a když to zmáčknul něco jiného, tak jsi to měl bez pouku. Já vím, že jsme tam jako psali, že jsme měli právě jako na to nějaký softík malinký, prostě a většinou to šlo s tím. Musel se většinou, jako když potom to chtěl člověk s tím loaderem, tak to bylo nějakých jako bajty, který jsi tam přebušil, pak si to třeba i uložil na kazetu, abys to tam měl, to jsi nahrál před tím samotným programem a vlastně potom si nahrál tu hru. Takhle jsem jeden z prvních věcí, co jsem takhle poukoval a pro co jsem psal loader, byl Dender, jakoby. To byla taky výborná hra samozřejmě, takže tam dlouho jsem hledal ty pouky, to jsem to ještě tolik neuměl, takže mi to trvalo ho najít, ale našel jsem teda, aby mi neubýval čas. Byly tam v té době na těch, já vím, že třeba na Amize to bylo jako hodně, že jo, ale na tom Spektrum byly ty hry zabezpečený v tomhle směru nějak jako? Jo, bylo to naprosto běžný, jako a i ty ze západu se zabezpečovaly jakoby na dvě věci. Jednak oni chtěli, aby to nemohli kopírovat lidi, takže často měli nějaký turboloader, což teda bylo jednak to, že to nahrávalo se rychlejc, jako ta rychlost toho přehrávání byla jakoby rychlejší a ty intervaly mezi tím signálem byly jako kratší a díky tomu to bylo rychlejší, ale taky se to hůř kopírovalo, protože ta kvalita degradovala mnohem rychleji. No, ale taky se ta kazeta prostě ničila, takže zase ty lidi museli být jako naštvaní. A druhá věc je, že oni to často dělali tak, aby to lidi nemohli odstranit nebo se do toho podívat, tak tam byla nějaká ochrana. To byla ochrana spočívala v tom, že tam byl nějaký kód, který byl tak složitý na pochopení, že vlastně jako nikdo nedokázal ho odtrasovat a dostat se dál do toho programu. A pak co to loadovalo, už jako lidi neuměli. A tenkrát my jsme vlastně jako se specializovali do nějaký míry, jako třeba s Frantou, na to, že jsme vlastně tyhle ty věci brali, ty ochrany jsme nějakým způsobem lámali a vlastně šlo nám o to ne jako rozbít ten program, ale vlastně jakoby odstranit ten turboloader většinou, protože my jsme to pak třeba nechali klidně jako nějak zabezpečený dál, ale vlastně šlo nám o to, aby to bylo v tom normálním nahrávání, aby se na tom dali používat ty kopíráky. Takže to jsou taky hříchy mládí. No, tak. Ale ono to jinak moc tenkrát čeho nešlo. Zajímavý, o čem jsme se tady už bavili mockrát, bylo, že ty kopíráky většinou fungovaly tak, že té paměti bylo málo, že kus toho kódu se prostě psal na obrazovku. Jo, já sám jsem napsal několik kopíráků a některý byli fakt výborní a oni dělali i jako kompresy, že když byly sekvence stejných bajtů, tak to kompresili a právě já jsem napsal jeden, který měl mít jednu řádku kódu a zbytek používal na to, takže jsem tam dali fakt nahrát hodně dlouhý věci, jakoby skoro celých těch 49 kg tam mohl nadspat a s tou kompresí ještě další věci, jo. Protože staré hry typicky, když se třeba nahrával obrázek, že jo, tak ten se nahrál, znáš to, takový ten typický zvuk toho vykreslování obrázku, tak jako spoustu lidí to rádi poslouchalo, pak když jeli ty atributy úplně jiný zvuk, to bylo jako super, že jo. Každý věděl, co to znamená. Jo, prostě, když ten zvuk slyšíš, tak to poznáš, jako dneska bys to poznal, když ti řeknu, tady je loading screen Jetpacka, ne, že bys poznal, co tam je, ale věděl bys, že je to loading screen. Jetpacka bych nepoznal po sluchu, ale právě tyhle ty obrázky se daly, tyhle ty věci se daly právě z kompresora, když to nahrával. Samozřejmě později už potom se dělaly i kompresované obrázky, aby se to nahrávalo rychlejc, takže se ten obrázek nahrál z kompresora a jenom se jako ukázal a to bylo to, nebo vůbec tohleto jako loading screeny. Proč to bylo? To bylo proto, že se to nahrávalo tak strašně dlouho, že ty lidi, aby jako u toho neumřeli nudou, tak si jim chtěl ukázat aspoň nějaký obrázek, na který oni ten 5 minut jako koukali a těšili se. A byly u toho různý vychytávky. Já si pamatuju, že dobrý loadery, ano. Exolon, myslím, měl prostě část toho loaderu byl, že se tam pak objevil odpočet. Přesně tak. Hele, to byla v té době, z dnešního pohledu bych řekl, že je to jako banální, aspoň teda z mých zkušeností dneska, ale tenkrát, kdo uměl udělat takhle loader, který něco dělal, byl fakt velký frajer, to jako neuměl každý. Takže já třeba jsem byl tenkrát moc pyšnej, když ten Podraz 4, když se nahrává, tak se to tam kreslí jako jinak než ten a pak tam bliká ta kontrolka, jo. A to byla ty věci se prostě úplně jiným způsobem objevoval. Jo, přesně tak, jo. A dneska s tím lidi dokážou úžasné věci, nevím, jestli znáš demo, jmenuje se Loading Screen Era, nebo Tape Loading Era, tak nějak se jmenuje. A to jako vlastně začne se nahrávat a pak dělá něco během toho nahrávání, dokonce hraje AIčkovou hudbu a během toho ti streamuje různé věci, které dělá vlastně během toho, co to jako nahrává. A když to skončí, tak máš nějakých asi 5 minidem tam nahraných, jo, takže na to se když tak podívej, to je fakt vychytávka.
No hele, pojedeme v těch hrách, protože zatím jsme jich moc neprošli. Asi tak 4. Hele, myslím, že jsi tam měl Night Lord, tak to je věc, kterou bychom asi měli zmínit. Night Lord, to je vlastně klasika, jenom protože to definovalo žánr. To je vlastně taky zase, co bylo v té době zajímavé, že mohly vznikat nový žánry. To už dneska se málo kdy povede někomu, že vymyslí něco novýho, ale tenkrát to bylo jako na pořadu, jako nechci říct dne, ale jako každý měsíc si skoro mohl čekat, že přišlo něco originálního. Jo. A tenkrát dělali fakt jako mashupy. Taky samozřejmě se lidi vykrádali a říkali, většinou to bylo, že vezmeme tohle a tamhle to dáme to dohromady a buď to fungovalo, nebo ne, někdo s tím udělal díru do světa, někdo prostě jako nic, že jo. Ale ten Night Lord, to byla firma, jako dneska vlastně by to bylo Rare, že jo, který jako potom Nintendo prodalo teda jako vlastně Microsoftu, ale tenkrát se jmenovali Ultimate Play the Game a ještě předtím nějaký, myslím, ACG, nějaký Ashby Computer Graphics, nebo nějaký takový nějak, co měli jako ještě nějaký jiný název, ale byli to bratři Stemperové jako a ty vlastně měli tohleto studio a dělali fantastické věci a právě od nich byl ten Jetpack, to byl vlastně hry, který, když si kupoval to Spektrum, tak se ho měl u toho přibalený, takže to byly dobrý díl, samozřejmě. To by si vlastně řekl, to jsou jako ty release titly vlastně, jakoby. A potom právě přišli s tím, v těmhletím oni tomu říkali, teď nevím, jestli Filmation tomu říkali, tomu systému, jakože to 3D. To izometrický. To izometrický, no. A to bylo vlastně jako, to bylo wow, to bylo úplně něco tak předtím si z boku, že jo, nebo jen přesně, takový. buď to bylo ze zhora, nebo z boku. Oni udělali teda předtím ten Attic Attack, který je zajímavý, že je vlastně jako místnost ze zhora, ale přitom panáčci jsou z boku, takže kombinovalo se ledasco. Ale pak přišli s tím tam ubejvá, že jo, pořád si to co se mění do té kostřičky. No. Ale pak vlastně přišli s tím Night Lordem a to byla opravdu velká pecka. A já tady mám těch izometrických her víc. Ale jako je miluju prostě Great Escape. Great Escape taky jako to je skvělá věc, taková jako dalo by se říct taky akční adventura. Samozřejmě, já jsem v té době neznal ten film, že jo. Teď jsem si to po letech znova pustil a hraje tam ta hudba z toho filmu, tak člověk má vlastně jako neuvěřitelnou radost. Tenkrát to jen tak pípalo, že jo. Ale tam je fantastický, to je hra, kde vlastně pro ty lidi, co jako nevědí nebo nekoukají ještě na tu stránku, kterou já doporučuji, abyste si projeli a tam najdete bude v popisku pecky. určitě. Takže tam to je hra, kde seš vlastně jakoby prisoner of war, jsi zátec v záteckém táboře a když nic neděláš s tím panáčkem, tak on začne chodit podle nějakého toho denního režimu, který máš a ty vlastně můžeš takhle tímhletím způsobem prozkoumat, kde máš být, kdy, protože tam je nějaký nástup a musí být všichni na nástupu. Escapist, což je něco podobného, jo. A jako, ale samozřejmě tady to je úplně o něčem jiném. Ho pak začneš ovládat a vlastně jdeš někam jinam v čase, kdy nemáš by a nevíš kdy, takže někam vlezeš, někdy tě tam pustí, někdy naopak tě hned zase zabásnou, jdeš do basy, kde si to musíš odsedět. V noci tam je fantastický to, jak tam jako jezdí ty reflektory, jasně. Že jo, jako by tě hledají, takže ty tam běháš. Já nevím, jestli jsi ten film viděl. Jo. Já se přiznám, že jako asi jsem ho neviděl. Určitě se na to podívej, je to šílená klasika, prostě strašně moc dobrých herců, Steve McQueen. Já vím, že tam hraje Steve McQueen. Je tam taková ta nejklasičnější věc, jak právě ho zavřou do toho prostě Hansliku a on si tam hází, že jo, prostě hází s tím baseballovým prostě míčkem a je to prostě naprosto boží a ty věci, které v tom filmu jsou ve skutečnosti i v té hře, včetně třeba těch kamen. Těch kamen jsou a včetně toho, že tam máš tu čokoládu a tyhle ty věci, to prostě všechno tam opravdu jako je. Skvěle. A mimochodem ten film není jenom tak o nějakých zajacích, ale o pilotech, jako britských pilotech a amerických, kteří byli zajatý prostě ve druhé světové. A na rozdíl od jiných vojenských zajatců, tak o piloty zase se staralo Luftwaffe. To právě nedělali jako jiný. Jo, to bylo takový jakoby gentlemanský. Že prostě to byla elita. Že? Byla to elita a tohle taky, takže ty prostě, co jim dělali ty želářníky, to byly vlastně taky jako elitáci. A to se opravdu stalo a opravdu ten velký útěk jako byl a samozřejmě se stalo i to, co se tam opravdu na konci stane, já to nechci, jako, pokud to někdo neviděl, tak fakt doporučuji, je to jeden z nejlepších filmů, co jako je a opravdu podle skutečné události a ty lidi byli šílení frajeři. Teda, jako. Musím říct. Tak ale to jsme se zase zakecali hned u další hry, která je mimochodem fakt skvělá, dá se to dohrát, jsou tam teda nějaký glitche, například teda rovnou jeden prozradím. Nebo spíš takový poločíty. Jako... No, ne, tam jako chyba, že prostě opravdu ty můžeš dát tu čokoládu těm kamnům, což fakt jako na to nikoho nenapadne. A oni pak začnou tancovat po místnosti, tak jako divně, tak to asi jako není úplně přesně. Pak je tam ta Time Stood Still, což je taky takováhle izometrická věc. Já jsem to až tak moc nehrál, taky se přiznám. Ale... Tak to já vůbec. Tak co tam máme dalšího, je pecka, moje oblíbená další je Rex, jakoby, jo.
to je hra, která má naprosto fantastickou grafiku. To vidím, no. To je úplně... Ale já jsem to určitě hrál, když na to koukám, ale moc si to nevybavuju. Teda. Je to hodně těžký, takže my jsme to hráli většinou s tréninkem právě. Hodím tam potom nějaký screeny určitě. Ale je to naprosto famózní hra. Tam je docela dobrý, je tam i demíčko, který stojí za to si pustit, aby jako člověk věděl vlastně, co to má dělat. Jak to má dělat. To není demíčko jako ve smyslu jako demo scény, ale právě jako ukázka toho a tam vysvětlou, jaký ty zbraně, jak se jako vylepšou, když něco sbíráš a jak to máš dělat. To bylo na té druhé straně, myslím, té kazety původně a vlastně na té první je ta hra samotná, která má dokonce 2 díly, to když dohraješ, tak dostaneš heslo jako do té další. Takhle se dělalo to pokračování. Jo? Takže... Dneska by to životě, to by znamenalo, že si nikdo nekoupí tu 2. Takhle, ty můžeš pustit tu druhou, ale vlastně, když jako nevíš to heslo, tak nemáš ty zbraně, nemáš ten equip jako na začátek, takže vlastně začínáš jako z ničeho. A když to předtím dohraješ a dostaneš to heslo, tak začínáš vlastně s nějakýma lepšíma věcma. Nebo Myth, ježišmarja, tak to je ten taky byl i samozřejmě. Ten byl jako skvělý a ten je taky vlastně ve stejném engineu, jakoby udělaný a tam tady ten Indiana Jones level, to je grafika nádherná, já to mám strašně rád, tuhletu hru. Je to hezký, no. Je to hezký, tam jsou takový ty pasti, že chodíš a když jako na to nášlapní, tak oni někde spadnou ty sloupy a jo, prostě běhají tam ty myši nebo ty krysy, nebo co to je moc strašně hezký, no. No, tady je to taky Hammerfist, to je jenom jako černobílý, ale taky super oblíbená hra. Tak to jsem protočil mockrát. Ono to černobílý samozřejmě bylo z dobrého důvodu, protože to spektrum sice bylo barevný, taky se to jmenuje spektrum, ale tam samozřejmě bylo ty věci, kterým se říkalo atributy a to vlastně znamenalo, že vlastně víc než 2 barvy se nemohly zobrazit na políčku 8x8. Přesně tak to bylo. Tam jako vlastně to bylo udělané tak, že byla nějaká jakoby pixel mapa, která byla teda 256 na 192, tam jste mohli ten bytík nastavit nebo vypnout a podle toho svítil nebo jakoby byl zhaslej, respektive byl tou jednou nebo druhou barvou, ale v rámci toho 8x8 čtverečku mohly být standardně, řekneme, tyhle barvy jenom 2. Ale samozřejmě, jak jsme se bavili o tom skenování paprsku, tak vlastně lidi, když to dokázali dost rychle přepínat, tak dokázali udělat, že někdy se to dělalo jako po jedné řádce dokonce, ale to se dalo udělat jenom úzký pásek obrazovky, anebo se pak dělalo jako po 2 řádkách a to se dalo udělat možná dokonce jako i těch skoro 32, myslím, že 31 je dneska rekord, jakože nevím, jestli 30 nebo 31, ale udělali vlastně engine, který myslím, že se jmenuje Nirvana nebo Nirvana Plus a tam vlastně dokážeš udělat tady ty multicolor věci, takže jsou nějaký hry dneska, které... No to pak trochu bliká, ale jako... Tohle to vůbec nebliká. Ne, to máš fakt ty barvičky. To, co říkáš, ty to blikání, to je zase ještě... To je to, že střídáš ty barvy jako napříč, takže mezi těma, aby to dělalo takovou tu iluzi, protože tenkrát ty CRTčka měly velkou setrvačnost, takže když si střídal ty barvy, tak to vlastně jako to nepoznal, ono to vůbec neblikalo. V tom standardním blikání toho CRTčka tohle vůbec blikání nebylo. To vůbec nebylo. A naštěstí musím říct, že i na tomhle displeji je to překvapivě koukatelný, protože jedna z feature, za kterou jsem jako asi nejvíc na tom skoro pyšnej, je právě to, že se mi to podařilo donutit, aby to jelo na té frekvenci 50 Hz, obě ty DSK, přestože standardně jdou na 60. Takže jsem to trošku jako donutil, prostě, aby to fungovalo tak, jak já chci, jo, takže... To je samozřejmě boží. A teď jsem si teda vzpomněl ještě na jednu hru, co prostě ty tam určitě máš v tom seznamu, a to je Last Ninja 2. To bylo prostě jako... To bylo samozřejmě, kdo to hrál na té 64, ta hudba, jako to je jako naprosto fantastický, 1, 2 i 3, skvělá hudba vlastně. A na tom my jsme měli tu 2, taky si pamatuju, že jsem na to dělal tenkrát nějaký pouk, tam bylo docela složitý udělat právě, aby se ten pouk jako přenášel mezi těma levelama, protože to byly dohrávací věci, že jo. Tenkrát zase můžeme říct, některé ty hry byly tak velký, že ty jsi nahrál jako ten jeden level, pak když ho dohrál, tak to jako řeklo a puste pásku, ty spustil pásku a on se donahrál další level. A když si jako umřel, tak to řeklo a teď přetočte jako na to místo, kde jste si vynulovali na tom kazeťáku to počítadlo a nahrajte znovu ten první. Takhle to jako někdy fungovalo, ty multilevel. A někdy ty hry to měly, že právě když měl tu 128, což je tahle ta mašinka, která měla víc paměti, už 128 kg, wow, jako to je, fakt bylo tenkrát hodně, tak toto umělo nahrát do těch dalších stránek, který tam mělo a mohlo mít jako schovaný a pak to jako nemusel tohleto dělat zpátky. Což třeba zrovna to Chase HQ umělo, že vlastně když to nahrál jako celý, tak se to nahrálo teda o to díl, ale pak to valilo. Jsou takový závody auta.
Jo, taky skvělá hra, má parádní hudbu. Jedna zajímavost, tam je jedna z těch her, kde se jako míchá ta hudba z toho AIčka, což je zvukový čip, který je ten v té 128, ten tříhlasej, a toho speakeru. Ty bubínky jsou na tom speakeru, takže proto jsou takový jako hodně výrazný. No, oni to zní úplně jinak. Zní to úplně jinak, takže tenkrát to bylo jako wow, jak tenhle zvuk dokážou vyrobit. Dneska, jako když vám všechno nahrajou do MP3 nebo do OGU nějaký symfonický orchestr, tak to nikoho neohromí, ale tenkrát jako vyždímat z toho spektra nějaký zvuk, to bylo taky mistrovství vlastně jako Franta, že dokázal na tom AIčku, nebo pak si hrál i s těma speakerovejma rutinama. To byla taky další, jakoby zase, jak jsme se tady bavili o ochranách, tak to, nebo loudry, to byla taková ta vyšší dívča napsat vlastní, jako to, čemu jsme říkali, hradlo, slovní hříčka, programátoři vůbec, nebo jako jsou mistři slovních hříček, takže hradlo bylo to, co jako přehrávalo tu hudbu, tak napsat si vlastní a nějaký vychytaný, třeba umělo jako hlasitosti, jo, protože to bylo jako dobrý, protože tam je vlastně jako jednoduchý speaker, který má membránu a ta membrána, ale samozřejmě, než se odchlípne, tak to nějakou dobu trvá, takže ty, když ji jako odchlípneš na chvilku a zase řekneš, aby se vrátila, tak ona udělá malou amplitudu a tím touhletou dílkou ty jsi schopný vlastně modulovat tu hlasitost, takže třeba pamatuju si Mirek Fiedler, kdy jako má tu hru Star Fox, která má na začátku hudbu a tam ta hudba jako zesiluje, jo, což je takový jako, jo, to bylo taky něco, jo. Tak nebo vůbec hudby od Tima Follina, ty byly 8 hlasí, kde on namíchal do toho speakeru 8 kanálů a ještě když měl AIčko, tak tam byly zase naopak, to bylo obráceně, tam byly bubínky, jakoby jenom takový jako jednoduchý, ale byly jako na tom AIčku. A dostáváme se k tomu, některé ty hry si člověk nenahrával, protože to byla skvělá hra, ale něco mělo, buď to jako jenom skvělou grafiku, ale jinak to byla na houby. A nebo to právě mělo tu skvělou hudbu, takže třeba hra Chronos, jako která sama o sobě, jako nějaká střílečka, ale kdo to jako hrál, kvůli tomu většinou to člověk nahrál, poslouchal chvíli tu hudbu a vlastně pak to jako vypnul, nebo si to zahrál a skončil. Tím se dostáváme k tomu, že jo, co si pak taky zvětšnil, jak si říkal, že to postavil ten piedestal. A to byly samozřejmě ty hudební dema, který prostě dělal Franta, že jo, ty FX soundy, kde vlastně z různých filmů a hudeb a prostě jiných her nebo z jiných počítačů si předělával hudby pro to spektrum, aby si to ty lidi na tom spektru taky mohli užít, protože si teda napsal přesně tohleto hradlo a vlastně udělal prostě tu hudbu a tam vlastně ještě psal takový různý jako vzkazy různým kamarádům a známým. A jeho FX soundy byly epický. No a prostě potom, když si měl Amigu, že jo, tak si vlastně to celý předělal do vlastně jako Amigy a hráli to tak, úplně přesně. Na tom je vidět, já jsem byl asi hodně zastydlej v tomhle, jako asi mi to zůstalo do dneška, že to spektrum opravdu jsem jako nebyl schopný jako pustit, jo. Takže i když jsme měli tu Amigu, tak já jsem vlastně v tu dobu udělal, ještě na té Amize, když se k tomu vrátím k těm demíčkům, tenkrát se dělalo i to, že se ripovaly ty hudby a jenom se dával dohromady kolekce těch hudeb, jo. Petr Voneš, Melody Musicy, ten jich udělal spoustu a vlastně tam si jako vyripoval ty hudby a jako nahrál to, ale tam si pouštěl si ty hudby, nemusel si nahrávat ty hry 5 minut, ale nahrál si to a tam si měl třeba 10 těch hudeb, jo, on v tom toho taky tolik nevešlo. Takže to se dělalo běžně takovýhle hudební dema a Frantově hudební dema, ty FX soundy byly zajímavý právě tím, že to byly ty AIčkový hudby a v té době on byl opravdu jako hvězda, jako dokonce to vyšlo, že jo, v Británii na nějakých těch cover tapech, jako tam je teda srandovní, že jméno Fuxsoft se jim asi nezdálo dost košer, protože když ho čtou Britové, tak to je jako docela jako problém. Takže tam je to, myslím, napsané jako Franksoft. Jako to vydali pod tímhle názvem. Já vám příště řeknu, že uvidím. Nazdar Franksoft. Jo, tak ty víš určitě, že na Fidonetu on měl dlouho tu signaturu jako my name is spelled, nebo is pronounced Fuka and yes, it's my real name. Jako by, prostě, takže. Vím. No, takže on udělal ten FX Sound, který měl právě tu kolekci těch hudeb. On jich udělal několik a postupně, jak vždycky přidal další napsal další hudby, tak udělal další, kde to přidal. Až byly všechny písmena A až Z, všechny písmena byly jakoby na spektru, který on vydal na spektru a tam byly skvělý přidáky, tam byly od Žára, že jo, prostě jako věci. Prostě takový ty věci, co člověk měl rád. Poslouchal, Policajt z Beverly Hills. Policajt z Beverly Hills. Ale i jeho věci, že jo, a prostě Lands of Confusion jako od Genesis, jako taky skvělá věc vlastně. Věci, nebo to, co bylo v tom Drailerovi, že jo. A úplně první byl samozřejmě moje nejoblíbenější hudba je prostě Monty on the Run, že jo. A to byla ta první pod Ačkem a ta má jako jednu fakt velkou zajímavost.
protože já to mám hrozně rád, tu hudbu, konec konců, jestli jsme volali, tak si tam... dneska a je to tam, zase mě to pobavilo. Tak jsi to pochopil. No, každopádně ta hudba je vynikající na tom Commodore 64, pokaždý to tady zmíním, on měl bezvadný zvukový čip, SIDA, prostě. Jo, jako Rob Hubbard. Ale ta zajímavost není v tom, že jí Franta dobře napsal. Ta zajímavost je, že ona nemá konec na tom. A to nemá proto, že on to měl jenom na kazetě a tam prostě ten konec nebyl. A on měl jenom tu hudbu nahranou z toho na kazetě a prostě si ji neposlech, takže ten konec prostě domyslel a dal tam nějakou ruskou prostě tu melodii. Ne, to je ještě druhá hudba, to je z Rasputina, druhá hudba od Hubbarda, kterou tam dal vlastně. No, si domyslel, jako, ano, ale jako domyslel to, no, přesně tak. A prostě ten konec skutečně tam neměl, protože ho prostě neslyšel. Jo, je to tak. A tam ještě má to jednu zajímavost, že třeba právě Mirek Fiedler, kterýho jsme tady jako zmínili, tak ten potom vzal tu hudbu a vlastně ji přepsal na tu 48. On vzal ty stejný data a to hradlo jako napsal 48 a jako snažil se tu stejnou hudbu hrát, takže je to namontovaný, teďko jsem zapomněl, Planet of Shades, nebo u nějakých z těch jeho her je to v prvním Melody Musicu, když bychom se pak podívali, tak tam to bude, takže tam je ještě jako 48 verze tohohle a je to z těch stejných dát. Jakoby, jo. Já vím, že to bylo zajímavé, že se to nahrával na té 128, ale musel tam dát tu 48 mod. To je právě ten User 0, o kterém jsme se bavili, že to chování té 128 bylo trochu jiný, když to přepnul do toho user modu, ani na jiný vlastně, když to bylo v tom 128, takže spoustu těch demíček chce vlastně přepnout do toho 48 módu, ale musíš to někdy přepnout tím, že jako vlastně vlezeš do toho 128 a tam si napsal user 0, což to jako zresetoval do toho 48, ale nezakázalo stránkování, jo, což je taková vychytávka. Ten můj emulátor tam to má čudlík, takže tam se s tím nemusí do toho trápit. Já jsem si všiml, tady máš Last Ninja 2, je to tak? Ninja je boží, jako samozřejmě. No, Laser Squad, o tom jsme se bavili. To je právě ten druhý level tohleto. Vynikající věc. Tam byla vlastně jedna drobná chybka, že když tam byl takový ten, jak si střílel, tak si mohl dělat ten spread fire a musel si říct od někud někam. A když si dal ale jako na stejné místo a neudělal ten range, tak ono to střílel úplně jako random vlastně, jo. Takže to bylo potřeba vždycky aspoň o pixel posunout, to si pamatuju, abys to tam kosil. Jo, že když to tam nedal, tak to bylo. Jo, skvělá. Rebel Star, to jsem člověče nehrál. Tohle byly vlastně předchozí od toho Golopa hry předtím a tam je zajímavý, to jako obsazuješ nějakou vesmírnou základnu a jedna je taková hodně, tohle je jako vesmírná základna a tady naopak bylo takový hodně jakoby džungle. A právě jak jsme se bavili, že ten Laser Squad měl ty extenze, tak tam je zajímavý, že dalo by se říct, že ty dvě z těch extenzí jsou jakoby tribut těm původním hrám, že jeden je ta vesmírná základna a druhá je ta džungle, jo, takže to je takový zajímavý. A Lords of Chaos je právě pokračování toho chaosu pro spoustu lidí taky jako fantastická hra od něj, jo. To jsem vůbec nehrál. Takhle, my jsme to měli, ale přišlo nám to strašně složité, takže přiznám se, že do toho jsem se taky nikdy nepoložil. Věcí prostě, přesně, no, tam jsem Space Crusade. To jsem tady dal jako, že to je zajímavý, ale přiznám se, taky jsem to vlastně nehrál jako tolik, jenom jsem to zkoušel. A tohle je ten chaos. Ten jsem zkoušel hrát, tam je zajímavý, že tam opravdu můžeš vyvolávat obludy a ty obludy pak ovládáš a vlastně jako těch počet těch bojovníků. Na začátku seš ten kouzelník, ale vlastně postupně máš spoustu svých oblud, který ovládáš a snažíš se zničit toho protějšího, který dělá to samý. Takže tady je vidět na tom screenu, jak je to docela busy, už je jako... já jsem takhle, a o tom se změnil po každý, takže to nemusíme moc rozebírat, ale jedna z nejoblíbenějších her je NetherEarth, což je prostě strašně vymakaná věc. Já jsem z toho byl úplně nadšenej. Mě to otevřelo ten svět toho vlastně jako těch strategií, prostě opravdu takových těch akčních. Ale to jsem hrál taky strašně moc a teda musím říct, tam bylo několik věcí, které mě jako na tom mrzelo. My jsme teda, nevím, jestli to byla ta hacklá verze u nás, ale občas se stalo, že tam byly takový, jako se udělaly jakoby neviditelný kostky. Ne, občas to se tam pořád stávalo, prostě, jako je to tak, to bys měl opravit prostě. Někdy to šlo vyřešit tím, že jsi tam dal ten nuke a ten to někdy vyčistí, ale někdy ne a někdy je to konečná, takže to je škoda. Je to tak, to se běžně stává prostě. Jo, ale jinak druhá věc byla, že vlastně tam, když to člověk chtěl hrát jako správně v uvozovkách, tak to stavěl tím, že programoval ty robůtky a posílal se tam. Ale vlastně jako mnohem jednodušší si bylo jako vzít toho jednoho a s tím to tam valit manuálně. S tím honem prostě dobít druhou základnu a tím jako dorovnat ty šance. A ještě tam byla jako nespravedlnost, že ty protější roboti měli ty kvalitní mapy udělané takovou jako nálevku, že oni tím procházeli, když to ty tvoji se tam blbě trefovali a jako vlastně musel si většinou jako navést. Ta mapa byla udělaná tak, aby fakt byla nespravedlivá, ale dá se to dohrát opravdu jako vlastně jenom strategicky. Mnohokrát jsem to dohrál. Jako, je to skvělá hra. Hele, Shadowfire, to je taky byla moje jako srdcovka,
která mě se strašně líbilo, jako to ovládání. To bylo jedno z prvních, který bylo jako, dalo by se říct, menu driven, kde si jezdil kurzorem a klikal na věci. To jako vlastně v té době... Já jsem viděl, že v Beleghostu, v té době, když jako nebyla myš, tak si to jako těžko vlastně dneska lidi představí, že bys jako neměl myš, jo, ale vlastně tenkrát to bylo, vůbec že jako ovládáš vlastně klávesnicema kurzorovou šipku, kterou jezdíš a něco jako klikáš. To bylo vlastně kurzor hodně... jako sám o sobě byla jako hrozná novota. Jo, přesně tak. Možná s jménem Art Studio, skvělý jako program na kreslení, teda i na nějaký jednoduchý animování, ale tak ten taky měl šipičku a bylo to skvělý. A tadyhle bylo zajímavé, že právě to byla hra, kterou si viděl jako tady ten malinký kousíček, to bylo jenom to, co si viděl z té hry a ty si chodil po té mapě, po té základně, ale ta základna je obrovská a já jsem to taky celý zmapoval. Dokonce dvakrát, jednou jsem si to nahodil v nějakém měřítku, který bylo tak obrovský, že to byl asi takhle velký arch. A pak jsem říkal, to je jako nepraktický, takže jsem to celý vzal a překreslil jako do dvakrát menšího, takže to už bylo jenom takovýhle. Zase můžeme, když tak ukázat nějaké jestli fotky pak to potom. pošleš, tak to budu zvědavý. Ale to byla opravdu zajímavá hra, protože tam ty ses vlastně jako teleportnul na nějakou základnu, Shadowfire, a vlastně ten jeden, tady ten pes, co tam je, ten mohl vzít jako teleport, jeden, měl si dva, tím se tam dostal a pak to tam položil a ty ostatní se tam nabímovali tady tím beamem a musel si jim dát na začátku nějaký zbraně a už tam pak chodil a zase nějaký klíče si hledal a měl si zachránit nějakýho velvyslance vesmírného. Já musím říct, že vlastně zase Franta udělal těmhletěm hrám velkou službu tím, že on napsal ty počítačové hry 1 a 2. A tam, jak o tom psal, to je úplně kniha, prostě... knížka, to když čteš, tak máš chuť to zahrát. Je to tak, on dobře píše. Jo, takže třeba věci od Level 9, on tam píše Warps in Paradise, to prostě, když člověk čte, tak se jako touží potom si to zahrát. Jo. Takže tohle to se možná i hrál až na popud, co on o tom něco jako psal. Skvělá hra. No, ježiš, Lords of Midnight, to je jako epická hra. Michael Singleton, teda bohužel už zesnulý, to jako vlastně napsal úplně skvěle a to byla hra, která byla zajímavá právě tím, že měla jakoby strašně moc místností a jakoby těch obrázků, na který se můžeš koukat. Tam jich je, já nechci kecat, něco jako 32 000 obrázků nebo různých view, který můžeš vidět, což je jako, to bylo jasný. Se bavíme o té procedurální generování. Takže on to vlastně kreslil z nějakých dat, jako který měl nějakou takovou mapu velice chytře vymyšlený. Dneska je obrovský site, který se tomu věnuje, teď nevím, jestli se jmenuje nějaký něco Doomdarks Citadel nebo něco takového, nebo jo, a kde vlastně rozebírají, jak ten program byl jakoby jednoduchý, ale vlastně geniální. A to bylo něco na úrovni takového, jako řekněme Tolkienovský trilogie, kde ty tam máš několik postav a jezdíš s nima na různý místa a verbuješ další a snažíš se porazit nějakého temného pána. A vlastně ty máš nějaký prsten, který ale toho temného pána jako přitahuje, takže oni jdou jako po tobě, ale jedna z těch postav, když ho jako má u sebe, tak se může od těch ostatních odpojit a u ní on to jako nějak nevidí, ale vlastně zase to tu postavu strašně oslabuje, takže je to podobný jako Frodo, když to nese do toho Mordoru. Jo. Jako skvělá hra, dneska teda málo kdo by na to měl asi trpělivost, ale jako dokonce já myslím, že i tenkrát na to mě málo kdo trpělivost. Má to remastery, no a pak je tam ta dvojka Doomdarks Revenge, kde vlastně tam bylo ještě podzemí, k tomu jako k té mapě nahoře udělali ještě celý podzemí, takže jakoby 2 vrstvy, neuvěřitelná věc ve své době, jako fantastická. Já si vůbec nejsem jistý, jestli jsem to hrál. Hele, já jsem tu jedničku hrál hodně a tu jsem i dohrál takovým tím jednoduchým způsobem. Tam to můžeš dohrát jako buď to vojenským vítězstvím, že postupně jako se stáhneš do nějaký té citadely, oni tam pak na tebe jdou, ty je postupně naverbuješ všechny ty, nebo většinu se snažíš těch ostatních těch jako knížat, nebo co tam jsou a vlastně, aby ti pomohli. A potom jako ještě tam ubráníš tu citadelu, tak půjdeš zpátky a porazíš. A nebo je tam právě nějaký jezero, kam když doneseš ten prsten a hodíš to tam, tak vlastně jako vyhraješ instantně. Takže já jsem se tam někde prosníkoval a tam jsem to dal a vyhrál jsem to. Jo. Takže místo do prostě hory osudu to dhážeš do jezera. Jo, přesně tak. No, Jetpack, no, o tom jsme se bavili, prostě klasika. Tam mě úplně fascinovaly právě ty barvičky, jak jsme se o tom bavili, jak on stří a ten paprsek vlastně mění tu barvu. Jo. Dneska tam je vidět i ten color clash teda, ale vlastně ty barvičky pro nás to tenkrát bylo fascinující, protože kdo v té době znal počítače, tak počítače jako ještě mnoho let později, jako nějaký tady naše PMDčka nebo IQčka, že jo, to bylo jako jednobarevný, takže opravdu tady barvičky byly jako úžasný.
No. Tak tady máme Chucky Egg, to teda vůbec neznám. Hele, to můj táta třeba točil jako dokola jak šílený, jo, to je prostě velká návykovka. Takže rodiče co říkali, jako rodiče hráli, jo? Hele, prostě. Málo, ale něco, jo, třeba Tetris, to hrál táta jako hodně na tom, jako to hrál až tak, že si to pak zakazoval, protože viděl všude kostičky a zrovna Chucky Egg byla jaký jeho hodně oblíbená. Když se ti o tom pak začne zdát, tak už to blbý, no. Jasně. Zažili jsme to všichni. Jo, všichni, no a nejenom s Tetrisem, viď, jako, jo, ale tady tohle je třeba hra, to dělal jeden kamarád dokonce pak jako diplomkovou nebo nějakou zápočtovou práci. To je jenom ukázka toho, že ta hra nemusí být nějak jako super složitá, aby byla adiktivní. Tady je to jenom o tom, že ti tam jezdí takhle jako ty čáry a ty máš vyskočit nahoru. A vždycky, když vyskočíš nahoru, tak se udělá někde další čára a oni jezdí jako některý tam a některý proti a protínají se. A ty, když jako vyskáčeš nahoru, tak si vyhrá a posouváš se do dalšího levelu. A když ale jakoby spadneš dolů, tak spadneš a seš chvilku jako v bezvědomí a ty čáry ale furt jedou, jako nebo ty díry a můžeš propadnout až dolů. Když si to zkusíš, možná se jako, hele, ne, to já věřím, podívíš to, se, jako, jak dlouho u toho jako vydržíš. Jako, ano, to, jako, hele, jestli je jedna hra, kde teď poslední dobou trávím opravdu hodně času, nevím, jestli jsi to jako zažil, jako není to jako Spektrum, tak je to ten Vampire Survivors. Ježiš, no, jako trošku jsem to zkoušel, ale vlastně jsem si to zakázal, to je návykovka. Naprosto jednoduchá záležitost. Ale zase už máš odemklý všechny postavy, doufám, a všechny levely a tak. Hele, ono to není tak, není to tak jednoduchý, tak jednoduchý, jak se znáš, jako mám. No. Jako vlastně mám. Dohrál jsem i ten poslední level, teda zabil jsem na tu poslední postavu, ale samozřejmě nemám odemčený všechno. Jo, prostě. Tam je toho fakt hodně. V tomhle je to podobný těm takovým infinite clickerům, jak byly, že vlastně klikáš a pak klikáš, jako vlastně exponenciálně to rostlo a furt si klikal a odemykal další věci, tak v tom je to jako podobná ta mechanika, akorát, že je to teda roguelike. A je to, vlastně. jako, je to zajímavý a zajímavý na tom je to, že vlastně ty vůbec nemusíš střílet to všechno samo, ty se jenom hejbeš. No, přesně. Jenom se hejbeš a samozřejmě musíš vymýšlet strategii toho, co budeš dělat, co budeš brát, jak to budeš brát. Prostě. Já jsem na Steamu je u toho takový roztomilý review, někdo tam psal, co si myslí herní designéři, že lidi chtějí, a teď tam byly sofistikované věci, jako nejlepší 3D a tady nějaký ultra VR a něco potom. A co ve skutečnosti lidi chtějí? Hůlka dělá bzz prostě, jako jo. A vlastně tohle to ukazuje, že opravdu stačí jednoduchý nápad a jako... Spy vs. Spy, klasika samozřejmě. Taky, to je prostě zase věc, kterou... Takhle byla, jako my jsme to hráli, ale vlastně nikdy jsme pořádně tenkrát nechápali, co tam všechny ty věci, jak to jako funguje. Takže jsme tam jako běhali, nějak jsme si trochu ubližovali, ale tohle ten Kapitán Fist, tam nemohl být. To jsem moc neznal, ale teď to znám dobře, protože jsem si to zahrál. Fakt skvělý kop. V jednom jakoby to člověka asi tolik neoslovilo, ale ve dvou je to opravdu jako hodně zajímavý kop, přestože ta grafika už jako nemůže být vlastně jako, když to řeknu, stupidnější nebo jednodušší. Jo? Je to opravdu jednoduchý, ale prostě hezká věc pro dva hráče, můžou to hrát spolu, jako takhle, nejsou tam nutní na to, aby byli spolu, nemusí spolupracovat, jo? Ale můžou spolu čistit prostě nějaký levely, prostě od nějakých jiných vlastně, když to hraješ v jednom, tak máš jenom ten jeden screen a když se ten druhý připojí, tak hraješ jako tak prostě se mu otevře ten druhý screen. Jo, má to skvělou hudbu od Davida Whittakera, jak jsem říkal. Ježišmarja, Nebulus, no. Tam jsem nechal takovýho času. To bylo adiktivní a to bylo těžký. A hlavně to je ukázka, tohle je podle mě jedna, já tam mám jako k tomu i nějaký povídání k těm hrám a tohle je toho ukázka jako té hratelnosti a toho designu, že to je jako logická hra, ale zároveň jako akční. Tam si musel jako myslet a vlastně ale jako i jako vědět, jak se hýbat a je to jako kombinace, jako geniální nápad. A samozřejmě ten model, jak se to celý jako rotuje, ta vizualizace, to bylo geniální opravdu. Ta pseudo 3D vlastně věc, nebo on to vlastně bylo 3D, ne? Že pseudo je to 3D. No. Ale právě byl to způsob, jak to jako nakreslit i na tom spektru, který, jak říkám, bylo strašně slabý vlastně výkonem a přitom mít pocit toho, že to točí se jako celý 3D. Parádní věc. Deflektor, no to jsem samozřejmě hrál, to asi dohrál. Paráda. Hele, já jsem hrál hodně daleko, nevím, jestli jsem to úplně dohrál. Já myslím, že jsem to dohrál, to je prostě boží, naprosto logická věc. Nastavujete prostě letí paprsek a vy ho musíte někam dostat pomocí zrcadel. Je to dobrý, je to vtipný, je to návykový. To může, tohle jsou hry, které fakt si, když si dneska člověk jako pustí, tak vlastně jako by tě to mohlo bavit úplně stejně. A tohle je Anarchy, to je jako, nevím, jestli znáš, a to je taky taková akční logická hra, myslím,
že to program Dominic Robinson, což byl taky ten program Synapse, jako, a je to, ty tam jezdíš s takovým tančíkem a střílíš nějaký té oblúky, ale to není zajímavé, ale ty musíš jako vystřílet všechny ty kostičky. Ale jak je tam málo místa, tak ne všude se dostaneš jako rovnou, takže někdy je pak jako složitý, jak to vlastně jako vystřílet. Zase to kombinuje takovou akci a jako nějaký myšlení. Neznám. Je to jako zajímavý. No tady je Highway Encounter. Tohle už jsou tvé oblíbené hry. Highway Encounter, bavili jsme se o tom, vynikající věc, rychlá, bezvadná, svižná, báječná. Jako tu jedničku, myslím, já to tam možná mám i napsaný, to dělal, myslím, Kosta Panay, který dělal taky Tornado Low Level a potom ještě, ježiš, jak se jmenuje to druhý, jedno je s letadýlkem a druhý je s vrtulníčkem, Cyclone. A ten Cyclone to taky bylo zase opravdu unikátní tím, že to dělal takovou pseudo 2 grafiku, ale vlastně využíval to naprosto skvělé atributy toho spektra. Ty slabosti vlastně to proměnilo jako ve sílu. Jo. Takže to bylo zajímavé. Druhý se myslím, pokračování se jmenoval Alien Highway, že to nebyl Highway Encounter. Ten Highway Encounter je ta jednička a tady je ten Alien Highway a to dělal, já nevím, jak zase se to jméno vyslovuje, Mark Hutchinson, myslím, který taky už je dneska zesnulej, ale ten je zajímavý, že jestli znáte Metroid Prime, tak to je člověk, který do toho programoval chování kamery, takže jako tyhle ty lidi, kteří začínali na Spektru, se většinou pak posunuli někam dál a vlastně v tom herním biznisu spousta z nich vlastně zůstalo nějakým způsobem. A máme tady Sentinel, prostě neuvěřitelná věc. Já vím, že jsme to hráli několik jako týdnů, protože jsme to chtěli doskákat. Jo. Ono to jde, ono to má sice 10 000 levelů, takže by člověk řekl, že to nejde. Ale ono neskáčeš po jednom. Právě. A jde o to, že čím máte vlastně lepší výsledek na konci toho levelu, tak tím vlastně skočíte i třeba o 100 levelů dál. Takže to jako nakonec jako jde dohrát. Tam vlastně je to o to, ono se to přetočí. Jo. Tam jde o to, že vlastně člověk je v nějakým jakoby takový jakoby nagenerovaný krajině, která jako různě výšková mapa. Někde nahoře je ten Sentinel, který... Ne, někde nahoře, on je nejvejš, on je na nejvyšším bodě. A může jich tam být i víc? Ano, jsou i 3, je jich tam i víc. No. A ten vlastně, on když vás vidí, tak z vás začne vysávat energie, a když vám ji vysaje všechno, tak vás vlastně jako game over. Nebo jestli přijdeš o život, nevím teď, jak to tam přesně. No a ta energie je tam prezentovaná takovým zajímavým způsobem, tak. Jako není tam žádný bar energie, ale vlastně v zásadě je tam jenom jedno, jako jedna mechanika. Jenom jedno platidlo na všechno. Jo? Vaše životy a všechno, za co stavíte, jenom je prostě tahle ta hmota, jako, nebo ta energie, jakoby. Řekněme prostě hmota. No ono je to vlastně, že to je to hmota, ty přetahuješ na tu energii a pak zase zpátky z ní vyrábíš tu hmotu vlastně. Vizualizuje se to pomocí vlastně jakových jako ikonek toho, co tam člověk dělá. Takže vy tam vlastně můžete vysávat stromy ze země. Což je ten zdroj největší což je energie. Vlastně jediný pořádný zdroj energie. A potom, když máte třeba 3 stromy, tak se to změní na takovou kostičku, myslím, a pak ještě se to změní na takový pylon, už nevím. A tam je to vlastně celý princip je o tom, že člověk se nemůže posunout nahoru jinak, než jakože právě vlastně o trošku. Musíš na to vidět ze zhora na tu věc, že jo? Takže ty nemůžeš rovnou se dostat nahoru, ale musíš tam stavět si tady ty pylony. Je to tak, jako člověk má nějakou vejšku, prostě řekněme takovouhle, a pokud se chce prostě dostat někam, kde to je tady, tak prostě nemůže, ale může prostě se dostat někam, co je tady, tak už prostě pak tam přeskočí, půjde sem, tady sem položí 2 kostky, furt na to vidí, tak se přeskočí sem, no a tady už odsaď vlastně vidí sem, protože tady stojí a na to se přeskočí a už a ono je to ještě tak, že ty si děláš jako tu druhou kopii a do té se teleportuješ, ne? Je to tak nějak jako... Ne, ty si tam děláš právě, ty si postavíš místo, ale není to tak, že ty tam jako ukážeš a vlastně se tam jako přeneseš se tam. Přeneseš se tam, neděláš si kopii, přeneseš se tam, ale protože většinou si na tom starém místě si to vysosneš zase. Měl něco, na čem si stál, tak se tam otočíš a vysosneš si to taky. No, já si rozhodně pamatuju, že se vždycky točíš zpátky a vysosáváš to, kde jsi byl. A měl jsem pocit, že to byla ta tvoje stará postava. Jako byly to ty podstavce. Jo. A myslím, že tam bylo special tlačítko, aby se mohl otočit o 180 Jo, rychle, no. A vlastně point je, že se dostaneš nahoru a vysosneš toho Sentinela, že jo? A point je vysosnout toho Sentinela, ano. Nebo všechny 3, když tam jich je víc. A zajímavost ještě u téhle hry, jedna z prvních her, kde se ukazoval na začátku v borderu nějaký scrollovací text, což jako zase border byla oblast toho spektra, kde se vlastně nedá do ní jakoby kreslit. Může mít jenom jednu barvu. Tak. Ale právě když to správně načasuješ ty instrukce, tak jsi schopný měnit tu barvu a jak ten paprsek to skenuje, tak vlastně z toho dokážeš vytvořit nápisy. Sentinel vlastně, měl normálně nápis za okrajem. A vlastně později potom v těch lidi v tom borderu dělali různý barevný proužky a různý efekty. Zase frajeřina tenkrát, dneska vlastně už jako rutina. No ale napsal tam text, jsem nevím, jinde jsem to neviděl podle mě. Hele, Busysoft to dělal Slovo Lápský vlastně v těch Song in Lines, docela často měl dokonce jako vlastně on bral ty Fukovy FX soundy a dodělal k tomu jako jiný vlastně ty
ty demíčka, jmenovalo se to Song in Lines většinou a tam právě třeba má, že tam má ty jakoby hlasitostní mítry, má nahoře v tom boardu, že tam jako skáčou vlastně jakoby v tom, takže dali se s tím dělat různý věci. A samozřejmě největší bylo vždycky, že jako lidi chtěli ohromit ty ostatní tím wow, jako tohle jsem ještě nikdy neviděl, takže když si viděl poprvé, hele, to scrolluje v tom borderu tak jsem to koukal, jako, jak je to možný. Já si to pamatuju. Bylo to tak. No hele, teď se tady dostáváme na prostou božárnu, to miluju. Samozřejmě původní nejdřív by to mělo být asi Taucety. A to jsou hry od tím, no, ale... Chápu. A to jsou hry od Petra Cooka, kterýho mám šíleně rád prostě. Jo. A to Akademie 87, vlastně Akademie, my jsme tomu říkali Akademie 87, protože to vyšlo v 87, že jo. Ale je to prostě úžasná věc, opravdu 3D grafika, tohle už je 3D grafika. Je to taková jako cheat právě, já tam o tom vlastně píšu, že jsem tady přešel do sekce právě jakoby 3D grafika a vlastně jako píšu o tom, nebo jo, tady 3D Games a je to o tom, že on vlastně ošvindloval ten stupně volnosti, že nemůžeš na to koukat úplně ze všech stran, jak jsi zvyklý, ale vlastně na to, aby, když to hraješ, tak ti to pak už ani nepřijde. Pořád máš pocit, že vlastně se pohybuješ v tom 3D světě, jezdíš tam a ten celý trik je v tom, že ty věci jsou jako symetrický a vlastně je vidíš jenom jako kolem dokola, že ty jako ze všech stran jsou stejný, jsou jako řekněme jakoby kuželový nebo cylindrický, kdybych tak jako řekl, jo? Něco, co si vytvořil nějakou rotací kolem sebe, takže ty tam jsi schopný vidět kužely nebo nějaký takový jako lampy, takový nebo jo, pilíře zajímavě tvarovaný, ale vlastně všechno je to vždycky jenom jako ze všech stran stejný, takže když to objíždíš, vidíš to pořád stejně, ale on to umí zvětšovat, zmenšovat, jak se v tom prostoru pohybuješ, orientuješ se, ten feel tam z toho je. Ten jako pocit z toho je správný, mně se tam strašně líbilo, že si můžeš jako definovat vlastní ty lodě. No to bylo úžasná feature, to tam prostě si totiž definoval vlastní jako ten viewport, jsi tam nějaký věci mohl naskládat, nebo si je tam nedal, ne všechno se tam dalo dát úplně, jako aby něco ti překáželo, takže jako nějaký screen space. No tak hlavně si na to neměl zdroje, ty jsi měl nějak na to platilo, jakoby, že jo, byly to featurey. A prostě si nadefinoval vlastně jako to, jak bude vypadat ta loď, no a co bude ta výzbroj. Měl tam 3 předpřipravený vlastně nějaký lodě a mohl si to nadefinovat a mělo taky právě. Jedna se jmenovala Lenin. Ano, přesně, jedna se jmenovala Lenin, taky si to pamatuju. Nevím, jaký jmenoval, těm lodím se říkalo Skimmer, ale nevím, jak se jmenoval další. A tam třeba je zajímavý efekt, taky zrovna, když se k tomu vrátí nějak v loaderu jednak, byl na začátku ty proužky v tom jakoby v tom, jak bych to řekl, ty exhaust plyny jako z toho engineu, tak ty vlastně se v tom loaderu kreslily různý barvičky, což byl jako taky jeden z těch jednodušších efektů při loaderu, co se dalo dělat, ale pak když se to pustí, tak tam je zajímavá část, kdy vlastně on má nahoře jako, myslím, modrý, pak má jako bílou linku a dole černý a je to právě přes celý ten border, takže zase měl jako sesinsanej jakoby s paprskem tenhle ten efekt, aby dokázal udělat tu linku přes celý jako vlastně v tom Ale to je právě něco, co potom se úplně ztratilo, čím prostě, když ty počítače začaly mít jako nekonečnou paměť, nekonečnou výkonu, všeho, tak jako proč bychom tady dělali nějaký efekt, jako koho to zajímá, prostě pojďte tady dodělat švy tady tomu na obleku, aby bylo vidět každý stek. No jasně, tak prostě dneska tohle to zůstává naštěstí v takových těch demodisciplínách, kde si ty lidi schválně říkají ty limity, aby jako to bylo, já nevím, 64-kový dema, 256 bajtů dema, jo, nebo potom takový ty dneska jsou takový ty Twitter posty, do toho píšou třeba shadery, který něco, jako když pustíš si v nějakém tom shader toy, nebo jak se to jmenuje, tak ti to kreslí jako úžasné věci, jo, takže jako tahle ta disciplína pořád trvá, jsou lidi, kteří dělají schválně v nějakých omezených možnostech se snaží dělat věci. Protože tím se dají samozřejmě tím omezením z toho člověka jako, vymáčkneš, nebo ze sebe vymáčkneš úplně jako jiný. Prostě je jako to potom, tak, když jsou ty limity, tak jako vlastně posouvat ty hranice je zajímavý, když vlastně já jsem hrál úžasnou hru, pro tebe to bude jako rozcvička, jo, ale pro mě to byla úžasná věc a to se jmenuje Exapunks. Exapunks. Jo, nebo Exopunks. A to je na co? To je na PCčko. Na PCčko, jo. Ale je to hra od nějakého chlapíka, který prostě se baví tím, že dělá hry pro programátory. Většinou na to nemám, ale tohle jsem si zahrál. Jasně, já to a dohrál jsem ji dokonce teda. Já to znám a je to přesně tam od firmy, omezení je to od firmy, já jsem se to nejdřív nepřiřadil, od firmy Zachtronics. No. A oni mají několik těchto her a to jsou přesně hry pro programátory. Oni mají celou sérii tady těch, předtím dělali TIS 100 nebo 1000, teď nevím, TIS 100 myslím. A pak mají Shenzhen IO a ten je podle mě úplně nejlepší, ještě lepší než ty Exapunks. Exapunks tam si musíš vytisknout ten manuál k tomu, protože bez něj to nedáš. Hele, to je stejný pro všechny 3 tyhle ty hry.
ta jednička, ten Tysto, jakože jsi na to narazil, omlouvám se teda, že odbočíme, já nemám ale problém. tam je, na tom je takový otravný, že tam je taková podivná architektura toho procesoru, kde máš vlastně několik nódů, který spolu můžou velice omezeně komunikovat a ten assembler, kterým tam píšu, je takový hodně jako dřevní, jako tak blbej nebyl ani na tom spektru, když to řeknu, ale vlastně jako je to zbytečně, to zvyšuje úroveň té obtížnosti, jo. Byť samozřejmě ta složitost je v tom, jak si co kam posílat, ale jako je to hodně těžký a jako není to až tak zajímavý, ale ten Shenzhen, ten jako jde dál a tam je skvělý, že to je jako opravdu, tam jsou nějaký čipy, ty skutečně máš jakoby vlastně, jako si představ, jako i ten PCB, prostě tu desku, jako na který jako můžeš osadit ty věci, to ti říká ten jako space, který máš omezený, tam můžeš nakoupit nějaký součástky a samozřejmě jako v tom Exapunk se snažíš optimalizovat cenu, abys tam dal jako ty a potom se, i když to pustíš, tak ono to žere nějaké power, tak se taky snažíš optimalizovat toto a pak tam píšeš i ten kód, jako, takže se snažíš co nejméně taktů to udělat. Ale ty úlohy jsou všechny takový, jako kdyby si měl naprogramovat opravdu skutečně nějaký řadič do skutečných věcí, co znáš, třeba máš váhu. No, ale to bylo v tom Exapunk taky. To je podobně, prostě ale tam je to jiný, tam jako ty posíláš ty do těch sítí, jasně. Ale tady je to příklad, je třeba máš váhu, kterou když zapneš číslem, tak ona ti ukáže, kolik jako se vynuluje a pak má nějaký taračudlík a tím to můžeš vynulovat a pak ti chodí ty vstupy a ty to máš ukázat. A ty programuješ vlastně tady ten řadič, že máš ty čudlíky z těch vstupů a ty máš jako na program, aby se to chovalo. Nebo pak je tam zajímavý, máš třeba jako, že ti přijde nějaký číslo nějakého receptu a ty ovládáš něco, co dělá jako hamburger a nejdřív to má tam plácnout tu housku spodní, pak tam má podle požadavku dát sýr, ketchup, maso, ale jenom něco z toho, nebo a pak a tam je srandovní, že ty to naprogramuješ a když to naprogramuješ blbě, tak vidíš, jak ti tam tečou z toho jenom ty ketchupy a nemáš tam ty housky, je to velká sranda, jo. Takže tak to je jako podobný. Je to hodně podobný. Na to se podívej, to mě hodně, a tam bylo hodně super, bavilo. že to můžeš hrát jako s jinýma lidma. Vlastně jakoby soupeříš o ty, a tam a samozřejmě hádej, s kým jsem to hrál, jo. Takže jsem to neměl jednoduchý, jo, prostě s Frantou, ale musím si říct, že párkrát jsem se jako někde optimalizoval líp, no. Hele, tak mrtí na ten Shenzhen, ten je podle mě takový jako zlatá střední cesta, protože tam u těch je potom hodně už složitý ten koncept toho paralelního programování a vlastně jak klonuješ ty roboty a vlastně oni běžejí ten stejný program, ale nějak se to jako forkuje. No to právě je, to že jako... ty roboti si můžou udělat program, že ten robot si jako udělá svý vlastní podroboty. Přesně tak. Ale nesmíš to podělat, že jo, protože tam jasně. je to, jako já jsem to dohrál do konce. Prostě, jo, tam se, mě to bavilo, spíš urputnej, jako jasně, tam nebylo, že by to... No a některé ty věci byly fakt jako super. Jo. A samozřejmě RTFM, protože tam byl třeba úkol, tam byl třeba task nějaký, že jo, vlastně úplně jednoduchý task, člověk si říkal, proč je to takové jednoduchý. Bylo tam jenom, že jsi měl najít číslo, který má 3 místa, takže prostě máš 1000 kombinací prostě a vlastně máš jenom zadat to číslo. Jediný problém je, že ho tam musíš zadávat jako, že ho píšeš po jednom. Mm-hmm. A teď ty samozřejmě víš, že on má vlastně jednu proměnou a ty můžeš jako napsat jedničku, ale jako ty si to vlastně nemáš zapamatovat. Jo? Ale tam je nějaká ten operátor, že vybíráš to NT číslo z nějakého delšího, ne? Myslím něco takového, že to nemá v tom programu. Ty máš maximálně teda, tady v tom bylo 1000. Ne, finta byla to 0 samozřejmě... Nebo minus 999 až plus 999. To bylo, ale tady v tomhle konkrétním to bylo opravdu jenom od 0 do 10 000 nebo do 10 000, ale v zásadě bylo, že ty ho musíš napsat a ty ho tam musíš jako napsat po jednom. Protože ty jsi ho tam musel někde nadefinovat. Takže ty můžeš napsat, samozřejmě můžeš někomu říct tomu jednomu robotovi, aby si pamatoval číslo a pokaždý dal větší a větší. Jenomže nebo to, že ty musíš napsat 1, jo, pak musíš to smazat a napsat prostě jako další 2. No a jenže pak musíš napsat jako dvojitý číslo. A on nemůže napsat 11. Musí napsat někde 1. A jiný musí napsat a vedle musíš napsat prostě 0. Jo, a to už jako najednou jako je blbý, protože to, no a ty. A to se samozřejmě dalo nějakým způsobem jako očůrat. A Franta to očúral strašně chytře, nějaký přes nějaký ten. No a já jsem prostě pak zjistil, že kdyby si Franta pořádně přečetl manuál, tak tam byl nějaký Swiss, který uměl zamaskovat prostě kusy. Ten Swizzle, no to je právě instrukce, o který může. A tu Franta si nepřečetl a já jsem si přečetl, že tam je. No, takže on to samozřejmě vymyslel strašně bezvadně přes samozřejmě. Ale toho je i v tom Shenzhenu, tam jako je taky k tomu ten manuál, který si vytiskneš a je to přesně jako když dostaneš to zadání toho úkolu. A potom jako to hraješ, ale jako říkáš si, tyjo, tady to někdo zoptimalizoval, to nejde líp, já už to nedokážu líp. A oni pak někde v půlce hry ti řeknou, no a když inicializuješ ty věci,
tak používáš tohle, ne? Jako neděláš to jinak přece. A ty říkáš, to jste mi řekli jako teď a to je vlastně jako ten trik, který se dozvíš až někdy později. Takže pokud bys to začal hrát, tak jako nemusíš bezesně trávit noci tím, že by ses to snažil optimalizovat. Ale mě teda řečeno, ještě jedna hra mě také utkvěla a to se jmenuje 7 Billion Humans. Nevím, jestli jste jo. To jsem si jako taky dohrál. Tak to je vlastně od těch, myslím, co dělali původně World of Goo a to je taky takováhle programovací hra, že jo. Je to tak. No, takže Shenzhen si vyzkouší. Vrátíme se zpátky ke Spektru. Ke Spektru myslím, že o tom už jsem někdy v Labužu. Mercenary, to bylo vlastně Elite, jsme vynechali Elite. Elite, tak to je zajímavá věc. Jako, ale samozřejmě už jsme o něm v Labužu mluvili, úžasná věc, vesmírná. Na tom Spektru je zajímavý právě, že to bylo 3D, mělo to dokonce schovávání těch skrytých stran, většinou se dělalo 3D, že se viděl jako skrz. Tohle to bylo zajímavé, byly to konvexní objekty, takže podle normály lidi, kteří programují vědí, co to znamená, tak jako dokážou poznat, že to ukazuje dozadu a to nekreslejí ty skrytý trojúhelníky, to u konvexu jde udělat, takže to tam přesně používali a bylo zajímavé, že i na tom Spektru to mělo relativně použitelný frame rate, kdy vlastně člověk tam lítal. A jako ta hra je skvělá, vždycky si pamatuju, si skoupil, aby si měl ty skoupy fuel, že jo, přiletěl si k tomu slunci, teď tam jako tanko a musel zdál. Hrál si ten Elite Dangerous ten nový? Já jsem to dokonce backoval, jakoby, to byla vlastně první věc, kterou jsem jako backoval na Kickstarteru, takže ano. Dokonce jsem zvažoval, že si dneska vezmu sem backerský tričko, mám i to tričko, jako, ale zvolil jsem nakonec jiný. Já to taky backoval, jak všichni vědí. Takže hrál jsem to. Tu stanici, víš to. Jo. Pomenovali stanici po něm. To je moc hezký. No. Lukáš Sladregenius. No, je tam napsáno LLG Ladra One se jmenuje ta stanice, aby to bylo jako nějak jako vesmírný. Jasně. Hele, já jsem to hrál jako vlastně během té doby, jako těch Vánoc, když to vydali, tak jsem to hrál jako jak šílený, jako, ale pak jsem si to vlastně zase zakázal, protože v tom bych dokázal uvažit jako spoustu času. Hodně vylepšili. No, a je to teda, musím říct, jako furt boží a teda na 3D helmě je to jedna z podle mě to nejlepší věc na 3D helmu, protože já myslím, že tohle a ty kamiony. No, ty kamiony jsou samozřejmě taky vynikající. Ano, tam je to, že sedíš v té kabině, to je to podstatný. Je to tak, prostě je to boží. Jo, a to ti totálně fakt jako imeršnuje do toho jako bezvadně. Protože když jako chodíš a u toho stojíš, tak to není ono. Jo? Jako, není to špatný, jasně, je to dobrý. Ale tohle je dobrý, no, jako ale když seš v tom kokpitu, je to prostě boží. No tak Elite je jasný, bezvadná věc. Jasně. Mercenary, zase jsme u vektorových věcí. Mercenary taky skvělá hra. A potom na Amigu na to bylo pokračování Damokles, nevím, jestli máš taky fantastická hra. Já je mám, tam byly jako skvělý forky, že jo, tam když jako si spadl na tu planetu, tak jsem chodil a nacházel jsi tam ty message a oni furt poptávali, já z hlavy to číslo nedám, ale tady někde bude napsaný 12939, že jako docházejí nám zásoby 12939, jo. A ty furt jako řešíš, co to je a pak tam najdeš místo, kde tohleto číslo jako rotuje v tom jako vektorové grafice a když jako ho otočíš správně, tak vlastně ti dojde, co je. Dokonce lidi, kteří si vygooglejí, tak možná najdou reklamu jinou na tohle, která jako to používá stejný trik, je to docela sranda, ale vlastně je to původně, já to znám z toho Mercenary a myslím, že to bylo jako původní, kde to skutečně vzniklo, takže poptávat 12939, až si budete někdy v restauraci v KFC objednávat, tak si můžete dát 12939. Tak Cyclone, to je právě zase zajímavý tím právě, jak to dělalo to jako to 3D, ale vlastně 2D, takový jako zajímavý pohled na to. Právě zase od toho Kostapane, který dělal vlastně předtím, to bylo použitý, myslím, nějaká Android 2, že se ta hra jmenovala, kde jako použil podobně, ale tady to bylo fakt skvělý, to nás bavilo hodně, tam jsme lítali, tam máš zachraňovat lidi v oblasti nějakých ostrovů, kde lítá cyklon a ty se mu musíš vyhýbat, vidíš ho na nějaký mapce a když tě chytne, tak ten vrtulník samozřejmě s tím zatočí a snažíš se ty lidi naložit a zachránit na nějaký základní. To si hned vzpomenu, jak jsme hráli samozřejmě Tomahawk a vůbec nám to nešlo. Jo, Tomahawk. Vždycky jsem to zvednul a pak... Hele, Tomahawk tam mám, myslím, možná hned potom. Ale prostě bez manuálu to prostě nešlo podle mě hrát a já jsem to jsem nikdy nedokázal se tam prostě dostat. Tomahawk bude hned tady kousek, jako někde tam bude podle mě taky, jakoby, jo, protože ten samozřejmě tady nad tím, jo. Ten byl zajímavý právě tím, jako naučit se s tím lítat. Já si myslím, že jsme k tomu tenkrát sehnali nějaký jako manuál. Ale bylo spousty kláves. A pak mockrát jsem to zkoušel. Jo, a i se mi třeba povedlo jako, letě, už jako se zvednout. Někoho sestřelit, tam fakt bylo spousta čudlíků. To konec konců u té Elity taky, jako musím říct. Ale ten Elite jsem nějak nějak dostal. A zase, když teda se vrátíme k tomuhle, já jsem uvědomil, že se to nevypnul, se to nevybije, je to zaslípovaný.
tak já jsem tam udělal jedna feature, kterou to umí, jsou virtuální klávesnice, takže ty si jako nahraješ takový jako filík, který jako vybereš a ona se ti tam objeví jako klávesnice, kde jsou napsané ty příkazy přesně pro tu hru, kterou potřebuješ. Takže mám tam právě třeba pro ten Rebel Star nebo pro ty Lords of Midnight a právě pro Elite. Takže tam ty virtuální klávesnice tam jsou kde? To se pak podívám teda. Ty jsou tam, když jako v tom support fileu, co je u toho, jako když tam jsou keyboards, tak tam, když si jako vlastně na ní klikneš, ona se ti načte a vlastně pak jako, když klikáš na keyboard, tak jako třetí je tahle ta custom. Takže tam pak můžeš mít, jako si zahrát Elite, kde tam vidíš, jako co je hyperdrive a co je prostě, prostě máš ty nápovědy. Je to jako, když se dělali dřív takový ty layouty na klávesnici, co si hodil, tak to bylo stejný. ATF to jsem nehrál. To bylo taková zase pseudo 3D věc, jako taky jsem to hrál docela hodně, ale asi to... Command... ten, jak se jmenuje, Ocean Conqueror. Jo, Ocean Conqueror, já jenom jsem... To jsou vlastně ponorky. A pak je Carrick Command hned ten jsem hrál na Amize teda, jasně, a je to teda klasika. Propracovaná hra, vynikající. I na tom spektru musím říct, že byla hodně jako zajímavá. Já jsem ji v té době jako nehrál, protože to myslím bylo 128 only, já jsem neměl 128, ale tak určitě znají lidi dneska jako českou předělávku, že jo, Carrick Command vlastně jako... To ne, Driver, to jsme hráli hodně, tam bylo prostě 3D věc. To je vlastně jedna z prvních her, která ukazovala, že to spektrum zvládne i vyplněný jako polygony, které byly nějakým patternem, sice ta rychlost nebyla až tak zázračná, řekněme, ale v té době jako wow. To dobrou hudbu na tom tu právě dodělal Fuka, tam byla vlastně přiroubovaná k tomu a to je vlastně o tom, že zase lítáte s nějakým vozítkem po planetě, která hrozí, že vybouchne. No, tam je totiž plná plynu. No, přesně. A ty tam musíš na ty jednotlivý sektory najít místa, kde to tam máš napíchnout, tu odvětrávací věž, jakoby, takže super. Takže v každém tom sektoru musíte prostě najít správné místo, šoupnout tam věž a je to. No. A celý je to takový puzzloidní, že si tam nějakýma switchema otvíráte brány. Oni totiž, když ji opouštěli, tak zapomněli vypnout prostě defensi, no. Bohužel, a pak vás tam poslali, aby se to vyřešili, no. Takže nepříjemný. Tady druhá věc, jakoby volné pokračování zase na nějakým měsíci, typ stejný planety, ale jiný měsíc, je zase, že vlastně tam je nějaký dělo, který má ve střed, hrozí, že to zničí tu planetu a vy musíte po té druhé straně jako vlastně se pohybovat a najít a deaktivovat všechny ty věci, abyste to bylo zase Dark Side právě, no. Jo, to bylo prostě super. A tady potom jsou další hry ve stejném engineu, který jako už byly rychlejší, je vidět, že oni na tom zapracovali, takže tohle se hejbe svižnějc. Jsou tam takový složitější jako podle mého modely. Jo, i ty jako puzzlíky byly trošku složitější. A to jsem teda jako nedokázal dohrát ten Total já Eclipse. Já jsem taky ne. A potom vlastně ty Castle Mastery, ty byly myslím dokonce dva, jako, ale říkám, taky měli jsme to nahraný, zkoušeli jsme to, ale nikam moc daleko. Přesně tam vlez, chvilku tam chodil, něco si sebral a pak si to vypnul. Tak, jak říkáš. No. A tak o tom jsme se bavili, kuře, no jasně. Máme... Starquake, tak to je pro spoustu lidí velká srdcovka. Ale já jsem to nikdy nedohrál. Já jsem hodně. Já jsem to taky nikdy nedohrál, ale pro spoustu lidí je to hra, kterou dokázali hrát bez mapy a byli se schopní orientovat, jo, což já jsem teda nedával. Jako, to je fakt složitý, jako, opravdu jo, je to velký, to má to hromady obrazovek. Já jsem tam, je to fakt hodně velký. Dostal jsem se jako daleko, fakt jsem toho tam nabral spoustu, ale většinou jsem prostě nevěděl, co dělám. Jo. Ono tam je to, pokud vím, ty se musíš dostat nějakýma teleportama k tomu jádru, podívat se, co to chce za itemy a ty pak najít a donést je tam, jakoby, jo, přičemž můžeš jich nést jenom pár najednou. Já třeba takhle tady tu mapu jsem tolik nehrál, ale hru, kde mám tu mapu, jsem vlastně byl schopný si to nějak celý zapamatovat, nebo jako vědět, jak se kam dostat, bylo Fiedlerovo Jet Story, to jsem protočil jako mockrát celý a to se skutečně dá jako udělat vlastně, takže to je taky moc fajn hra. Bude mít Mirek radost, až to uslyší, on to asi ví. Tak já s Mirkem se potkávám docela jako často, jo, takže teďko zrovna na těch 50 jsem jako viděl nějak na oslavě. Takže... Pozdravuješ, že příště uvidíš samozřejmě. Equinox, ale to jsem taky podle mýho. To je vlastně podobný klon, jenom to jako vypadalo podobně, to je spíš, já mluvím o tom, že tenkrát se s tou originalitou moc jako neto, že když byl dobrý nápad, tak to všichni jako zduplikovali. No asi. To je tady i vidět, tady je vlastně Underworld, ale pak tady jsou jako Notes of Jezot a Arcs of Jezot, což je de facto. Jo, a ono to vypadá jak Exolon 87. Tak všichni lidi řeknou Underworld na měsíc. Jo, a tady Exolon, ne, pomalu. Ne, to je ten druhý, jako Exolon tam bude až někde mluvit dál, jo.
A tady zase jako jiný pohled na věci. Robin, to nevím, jestli si hrál, jako to mělo skvělou hudbu, ale jako zase tam jsme se motali, nevěděli jsme, co udělat, jo. A zase pak Firelord, jako hodně podobný. Takže tady spíš poukazuju na tom, že ty lidi, jaký už tenkrát plagiátořili mezi sebou. Sabrewolf, no Ultimate, to jsem hrál. No. Jo. A ten byl vlastně první v tomhletom vizuálním luku. Ježíš, hrál si takovýho toho, to jsme hráli taky hodně, jak si toho kovboje, jak jsi tam měl pak si střílet. Gunfight, to bylo taky v tom 3D, že jo, zase. Ježišmarja, Jet Set Willy. No, tady máš někde tu originálku dokonce. Jet Set Willy, jedna z takových těch slavnějších her, nebo hodně známých, no, prostě lítal tam, prostě ten člověk se trošku zbláznil. On se pak hromadu let ztratil a byli tam, a pak s ním byly pár rozhovorů a vypadal zvláštně, no. Jo, vypadá jako trochu zvláštně a teďko vzniká taková ta filmy, možná někdo bude znát, takový to From Bedroom to Millions, jako jo, jasně známe, no. Tak oni teďko dělají novej a vlastně taky zase jsem to někde backoval a tam už jsou jako kůzky těch klipů, kde jako jsou rozhovory s ním, takže tam je, jak on jak mluví, jak to třeba předělá. On dělal Manic Minera, což je jako vlastně pro tu platformu, jako řekněme, jedna ikonická věc, kdo nezná Manic Minera, jako by nebyl, ale já se přiznám, že za stolik jsem to nehrál, protože bylo to docela těžký. To bylo hodně těžké. A jako protočit to nemělo moc obrazovek, to asi 19 nebo 20, takový, no. A jako já jsem prošel pár, jako, ale znám lidi, co to určitě. No, co to měli a prošli. Jo, dokonce si pamatuju, když jsme byli u nějakých lidí v Anglii jako před mnoho lety a ten člověk tam měl Spektrum, jako, a to bylo v roce 2000 plus už, jako, tak jsme to tam ze srandy zapli a co tu máš, jako, a právě měl Manic Minera, tak jsme to tam točili, takže jako velká nostalgie. Dynamite Dan. Což byly takový, to byly jako, já jsem jako vlastně je vidět, že někdy vzal ten stejný nápad, ale udělal to jako hezčí a zajímavější. Jo, vlastně, ale princip je jako stejný. My jsme hráli docela hodně tu jedničku a tu dvojku jsem taky moc jako nehrál. Musím přiznat, to bylo zajímavé, to vlastně udělal člověk, který byl povoláním hudebník a právě taky udělal zajímavý, že to hrálo tu hru jako při té hře, to hrálo tu hudbu, což vlastně na Spektru byla jedna z takových jakoby nemožných věcí, protože když člověk generoval tím kódem ten zvuk, tak nemohl zároveň dělat ty jiné věci, takže pokud přitom chtěl kreslit ještě ty sprajtíky, nebylo to vůbec snadný přitom hrát. Protože ten výkon tam opravdu zase nebyl takový, aby to jako jednoduše zvládnul. No. Tak, Antiriad. Antiriad, to si pamatuju jenom to slovo. To mělo skvělou atmosféru, ale vlastně taky jsme nevěděli moc, ale jako tam bylo skvělé, že jako je nějaký, jako vlastně byl jako pravěký lidi, ale futuristický brnění a ty do něj jako vlezeš a pak seš jako v tom a něco umíš a zase z toho někde vystoupíš a pak seš ten jako ten barbar prostě jen tak bez ničeho zajímavý, jako, ale taky nedostal jsem se moc daleko. Jako, jenom si pamatuju to slovo, Surfer, to bylo super hráli, těžký, jako. Super, no jasně, těžký. tam byly ty houpačky prostě přes ty stromy. Přesně, jako, a ten timing. Jako, ano, to by si dneska dal s tím rewindem, možná bys to dal. Ale... No to jo, kdybych si mohl 1000krát to prostě jako dodělat. No. A tady se dostáváme a teď se dostáváme k těm věcem, jako byly, tady máme taky, že jednu z nich. A ty začíná Pyjamarama, což byly takový grafický prostě adventury. To je právě zajímavá hra tím, že vlastně to definovalo žánr takzvaných jako akčních jako adventur, který co akční v tomhle smyslu znamenalo ne to, co známe dneska, kde se prostě mlátí s někým, ale akční znamenalo, že ty tam chodíš s nějakým panáčkem jako spritem a bereš ty věci jako nějaký někde a někam je odneseš a tam je dáš a tím se něco stane. A tohle byla tenkrát jakoby takováhle akční adventura. Oni vlastně, se na to udělali engine a podle mě si mohli vzít dvě věci. Já si ani nevím, jestli v té Pyjamaramě jsi nemohl mít jenom jednu use a pak v těch dalších si možná točil dvě. Já myslím, že tady vidím dvě. Jo, možná je to, že jako jednu, druhou, ale nemá dvě. Ten inventář byl fakt jako omezený. Tadyhle jednu a druhou. Jo, máš pravdu, je to tak. No, to jak jsem se podíval, ne, že bych si to fakt pamatoval dobře jako jisto. No a to byla Pyjamarama, pak byl teda ten 3 Weeks in Paradise, což tady jedna z věcí, co mám, ten mě bavil nejvíc, protože jsem ho dohrál, nebo jsem ho dohrál, protože jsem bavil nejvíc těžkou. Já si vlastně nejsem jistý, jestli nebyl dřív to jako Everyone's Valley, ale bylo to jako oboje vlastně pokračování toho. Ten byl nejsložitější. Ten byl nejtěžší. Tam si měl tu rodinu a vlastně mohl si přepínat mezi nima a oni, když si jako je neovládal, tak se ti tam pohybovali nějak sami a bylo to dost
dost složitý. Jako bylo to šílený, protože jako i s jedním člověkem to bylo vlastně třeba ten Free Week in Paradise byl fakt jako složitý. Přijít na to, co kde použít. A teď ještě, když si to jako vy umocníte tím, že těch lidí jsou tam vlastně 4, tak už je ta složitost, jako to jsem vlastně ani neskoušel. Jo, zkoušel, ale jako ani jsem se nesnažil jako na to přijít. Spíš jsem si to jen tak prošel, abych se jako podíval. No. A je tady tvůj oblíbený Dizzy. Tak můj oblíbený, já jsem ho za stolik nehrál, ale je to vlastně ikonická série a má jich jako spoustu pokračování a je to jako věc zase, kterou dělali tenkrát Codemasteri a je to zase firma, která žije dodnes a tenkrát oni opravdu pro ně to byla jedna hodně ikonická věc. Určitě, pokračování bylo, já nevím, jestli 8 nejdřív, 7 a pak ještě spoustu dalších. Dost a, prostě... a některý, jako mělo to fantastickou grafiku. Takovou roztomilou, fakt jako hodně hezkou, no. A ta hratelnost někdy byla těžší, někdy jako lepší. Každý má oblíbený jiný díl. Mně se líbila třeba 2, někomu se líbí 5 nejvíc. Jako, já jsem na tom Spektru hrál nějaký, ale dokonce, to už ani nevím, který to byl. Hele, zajímavost teďko, nevím, jestli předloňský Vánoce, dokonce ty dvojčata Oliver Twins, oni jako to udělali dvojčata, který se jmenují jako Brother Olivers, tak ty udělali... Jednovaječný, počítám. Jo, jsou úplně stejný. No. A nechci jako urážet, ale mají hlavu, která vypadá trochu jako to vajíčko, teda když to tak jako řeknu. Ale udělali teďko vlastně pokračování a dokonce ho vydali na Spektru. Skutečně na 128 i na 48, myslím, nevím, jestli běhá i na 48, ale je pokračování, které je se vším všudy. Jmenuje se, myslím, In Crystal Kingdom, jako, jestli se nepletu. Na svém emulátoru jsem si to projel a je to fakt skvělý. Tak to se musím podívat. Tak to se samozřejmě podívám. Sbíráš peníze, skvělá hudba, super, skvělá grafika. To je přesně ten důvod, proč tohle to jako děláme. To se musím prostě podívat. Hele, Firelight, to jsem hrál, nedohrál, ale fakt se mi to strašně líbilo. Mně se to jako líbilo, ale chodil jsem tam a vždycky... Bylo to jako fantasy prostě. Jako, ale nikdy jsem pořád nevěděl, co tam, jo. A podobně jsem na tom s touhletou hrou Movie, která vypadala úplně fantasticky. To bylo boží, takový ten noir, prostě přesně, si z toho měl. Přesně, ten detektiv v tom kabátě tam ale měl chodí. I ten pocit z něj, jak tam prostě a teď si mohl jako chodit a mluvit s těma lidma a hledat věci, ale jako přiznám se, nikdy jsem se jako neposunul, jo, ale jako vlastně fantastický feeling z té hry, jako takže. Jo, tak. No je to tak, no. Firelight, to se samozřejmě měnilo, ono to bylo vždycky dvoubarevný. Finders Keepers jsem nehrál. Ale tohle je taková série zase pro někoho hodně jako známá, Magic Knight se to jmenuje. Pro mě je to zajímavé, že k jedné hře, to byla jedna z prvních, který jsem dělal právě ten speciální loader, co nahrál ten obrázek divným způsobem, takže to jako znám, ale pro spoustu lidí je to opravdu dobrá jako taková adventura a ono to bylo hodně vtipný, jako ta první je akční, řekněme, ale ty další jsou spíš takové jako textovky, kde si používal věci, zase si jako hledal, používal a bylo to docela hodně vtipný, jo, takže a jejich mraky, jako je zase asi 5 těch her. Já jsem v té době toho Spektra prostě anglicky ještě pořádně neuměl. No. To bylo jako... To se až pak jako trošku zlepšilo, trochu. Trapdoor, to jsem docela hrál, no jasně. Hele, Trapdoor, tu jedničku, tu 2 jsem až tak moc nehrál, ale tu jedničku jsme protočili moc krát. To je zase hra, která je zajímavá tím, že naprosto skvěle uchopila ty spektří atributy a vlastně použila je, jakože měla obrovský panáčky na tu dobu a vlastně z těch atributů a nikde tam nebyl ten color clash. Všechno to bylo tak navržený, aby jim to vycházelo z těch atributů a byly skvěle animovaný, když ty věci bral, všechno fungovalo. A je to zajímavá hra, a ono to je totiž podle nějakého, já to neznám, ale britský nějaký jako postavička a on v té jedničce on slouží nějaký postavě nahoře, která si vždycky objedná nějaký úchylnej jako buď to pití nebo jídlo a ty musíš jako udělat, ale je to třeba, že jako naždímeš něco z nějakých červů a prostě to jí dáš do plechovky jako, a pak jí to pošleš nahoru a ona ti měří čas, aby jako ti to netrvalo dlouho, je to velká sranda. Popeye, ten jsem viděl a to jsem vlastně nikdy oni vlastně ve stejném engineu předtím nebo potom udělali i tohleto, ale taky jsem to moc jako nehrál. Jako, no to bylo jenom hezký, že tam byl ten Pepek námořník. Přesně tak, ale jinak ta hratelnost zase jsme se tam tak potáceli a na nic jsme moc nepřišli. No a už jsme u těch prostě královských disciplín, no. Tyrnanok, naprosto geniální věc. Já teda neumím říct to jméno toho hlavního hrdiny, jako bym ho, ale to jméno nejde říct, protože to nedá vyslovit. Jako Cuchulian nebo něco takového. Prostě nějak takhle. Takovýho, ano. A on se dostane do nějakého keltského posmrtného světa a musí tam ty věci, které jsou na tom oltáři, tam vlastně jakoby donést. A ta mapa je obrovská. A má to zajímavý jako zobrazení a on je skvěle animovaný, že jo, s kterým tam chodíš. Prostě tím. Skvělý, jo. A jsou to opravdu, má to
vychází to z těch keltských jako legend. Přesně tak. Ten Sidhead, což je prostě tam ta opice, ale on to opice, to je spíš jako nějaká bytost v tom posmrtném jako světě, která to tam jako kontroluje, tady mám. Prostě nerozbalený. Je velká vzácnost. No, ale ono to je jako revydání, jo? To původní vydání vypadalo jako jinak. To vypadalo takhle, což je mimochodem pokračování této hry. Ono je zajímavé, že to pokračování, ale vlastně odehrává se v čase před tím, kdy on byl ještě vlastně živej. Ano, je to prequel, ano, už tenkrát se dělali prequely. A je to v tom samém engineu udělaný. A pak je teda další pokračování, který se jmenuje Marsport a to je dost potom. Teda. Ono to není jako úplně pokračování, je to ve stejném engineu, ale ten jsem hrál já úplně nejvíc, se přiznám. Jako ten jsem si kreslil mapičku a tam byly jako ty věci, které jako mi dávalo jako smysl. Ten Tirnanok byl hodně složitý v tom, že když člověk neznal tenkrát tu keltskou mytologii, tak to bylo jako hodně složitý. Já jsem to nedohrál. Já jsem si to teďko nedávno, jako zase jako až na svém emulátoru jsem si to užil, já nevím, rok, 2 zpátky jsem si to jako projel, všechny ty hádanky a snažil jsem se jako bez nějakých návodů a tam oni dokonce použili, dokonce jsem se jako vzdělal, Kelti měli takový jako písmo, zapomněl jsem, jak se nějaký Ogham, myslím, a to bylo takových jako, vypadá to jako když na pivním tácku přeškrtneš jako piva. Tak to jako vypadá a oni ti tam nějaký nápovědy říkají v tom, jakoby, jo, takže dokonce fakt jako a jedna z těch nápověd někde, když tam jako přijdeš, tak jenom jako Ogham ti vyjdou ty jako řešení té hádanky a ty jako, když teda jako tě to trkne, tak víš, že je to ten Ogham a podíváš se někam a mám jednu zajímavou věc. Tohle byla jedna z mála věcí, nebo snad jediná, co já si pamatuju, že si tam mohl saveovat pozici. Že si si vzal kazetu a tam si řekl, hele, tak si to ulož, no protože logicky u takhle velké hry, která se fakt nedala dohrát za pár hodin, jako ty normální ostatní, tak si prostě já myslím, že to stejný možná měl i ten Shadowfire a určitě to měl ty Lords of Midnight. Bylo víc, Lords of Midnight to bys ani nedal jinak. Já si to vybavuju tady samozřejmě. No a samozřejmě a poslední hra, ta už byla v jiném engineu, tak to byl ten Heavy on the Magic, to bylo jako nádherný. To je skvělý a je strašná škoda, to původně měla být trilogie, nebo dokonce jako 4 díly a oni ty další jako nedodělali, takže já jsem to zase hrál a vlastně tam řešíš ty hádanky, ale přijdeš tam do těch koncových místností, kde jako jsou ty dveře, ty teleporty, které by měly být do těch jiných her, ale ty bohužel nikdy nevznikly. A udělali to teda studio, co se jmenuje Jarjoil Games, nevím, jestli jsme to říkali. Ano. No. A oni, to jsou vlastně jako ty, co jsou, potom se jmenovali Faster Than Light, ale jsou to ve skutečnosti jiný Faster Than Light, než ty slavný Faster Than Light, co udělali jako Dungeon Master. No, já vím, no. Je to jenom schoda jmén, jakoby. Já vím, ale je to dobrý jméno, to se mi líbilo samozřejmě všem, to jméno, a mají pravdu, je to dobrý jméno. No. A pak tady máš tady hru, co se jmenuje HeroQuest, což jsem já hrál až na Amize. Hele, to je hra, kterou já jsem poprvé viděl v časáku a strašně jsem po ní jako toužil. A je to jedna z mála her, kterou mi tenkrát potom někdo přivez jako originálku, kterou takže mám jako doma a někde bych ji jako našel. A druhá taková byla Tariken 2, to bylo už v době, kdy jsme ho hráli na Amize jak šílený, tak jsem ho toužil mít. A musím říct, že jsem teda jako byl trochu zklamaný jakoby z té spektrácké. No jasně, když už jsi měl Amigu v té době. Jo. Tak jasně. Ale ten HeroQuest jsem potom strašně toužil, abych to sehnal. A vlastně jsem to až potom moc nehrál, protože to bylo jako zase bez jako hodně složitý a jako posunout se v tom, i když to je to docela jako hardcore. Je to hardcore, no. No a ono to HeroQuest je ve skutečnosti předělávka deskové hry. Je to tak. No. A teďko nedávno zrovna jsme se bavili, že zase dělá, já nevím, komu to dneska patří, jestli Hasbro nebo co, že dělá jako reedici, jo, že to vydávají znovu a vychází. Ono to vyšlo na PC. A koukal jsem myslím, že to jmenuje Dark Quest, vyšlo to normálně na Steamu, si to dá tohle koupit za pár dolarů. Tohle bylo jako HeroQuest, ne jako předělávka, ale jako deskovou, že vydávají reedici. Jo. A dokonce asi, jak zase lidi, co znají Spektrum, vědí, Rezex Archive, jako je něco, kde si můžete podívat na přehrávky těchto her a dokonce mají YouTube, jsme se vůbec nebavili. YouTube kanál. Je to úžasný. Jo. A na tom YouTube kanálu, když se pojáš, tak ten HeroQuest má něco jako 6 hodin, nebo jako možná kecam, ale rozhodně jsou tu nějaký hodiny, hodně dlouhý. No. Je to prostě boží. Tak jo. Gauntlet. Asi musíme zrychlit, hele člověče. Kolik toho tam ještě máš? Umřou jako nudou. Hele, Gauntlety. Super věc, předělávka arkádového automatu. Je to tak. Jako ta grafika vypadá trošku jako že možná někoho neusloví, ale zase je to o té hratelnosti a ta je tam skvělá. Jo. A v těch originálech to mohli hrát až 4 lidi najednou, tak to na tom Spektru to hrajou 2, ale zase ve 2 je to jako taky skvělá akce, je to předělávka toho automatu, ten taky byl první prostě jdeš do dungeonu, po patrech dolů, masíš obludy, vlastně velká zábava.
Tak jak jsme na tom s časem? Hele, já myslím, že my jsme v pohodě, tak jako ty lidi si to můžou dát na pauzu. Ale když tak si skočte si jako vyčurat nebo tak, nebo jestli ty chceš, tak možná na pauzu. Já jsem v pohodě. Já jsem taky v pohodě, takže hele, za mě jedeme dál. A jako ty gauntlety, mě to teda vizuálně trochu připomnělo něco, nevím, jestli to tam máš, jmenovalo se to Cauldron. Což byla taková věž, ty jsi tam jako čaroděj, ta mapa byla taková jako věžovitá. Cauldron jako ze strany. No, taková čarodějnice a má skvělý loading screen s tím Cauldronem právě. Jako... Matně si to pamatuju, že se mi to vlastně hrozně líbilo a vizuálně mi to nevím, proč tohle to připomnělo. No a dostali jsme se k textovým hrám, což je prostě to je jako... kapitola sama pro sebe. Dneska už jako vlastně neviděný žánr, jako až pro velký jako příznivce, kteří jsou ochotní číst slovíčka. No, jako, nebo číst vůbec. Nebo vůbec číst, jo. Takže infokomí legendy, bohužel jako dneska si jako moc lidí asi už nezná. Tak já jsem tenkrát opravdu tu angličtinu tak moc neměl, takže jsem fakt hrál až ty český, že jo. Takže dneska bych se teoreticky mohl k něčemu vrátit, ale přiznám se, že to asi neudělám, protože takový dřevňák už jako nejsem. No. Jasně, ale já tady zmiňuji, jsou tam hry od Level 9, který dělal jako ty nejlepší věci a vlastně oni většinou měli trilogie a já z té trilogie jsem většinou hrál jako jednu věc, takže jsem hodně hrál ten Worm in Paradise, to po té Fukově zmínce v té knize jsem se snažil prostě nějak se posunout, taky jsem to nedohrál a pak jsem hrozně hrál Red Moon, což bylo tam, se mi líbily ty settings, to je jako, že měsíc byl původně červený a lidi jak používali magii, tak jako zdroj byl vlastně to, že to vysosávají z toho měsíce a on postupně jako blednul a teď už je vlastně jako hodně bledej. Takže a to je ten celý jako setting. Postrali nás jako předtím, že nám odmagovali nám měsíc. Odmagovali nám měsíc, no. A ten settings byl jako skvělý, jako v takovémhle jako světě, jsem tam chodil a řešil ty puzzle. Tady jenom hra, kterou jsem hrál úplně nejvíc, dokonce svého času jsem na ní napsal walkthrough do nějakého tenkrát jako spektráckého magazínu, je to Rigel's Revenge, jo. A to je vlastně skvělá hra v tom, hrozně mi právě připomínala ty hry od Infocomu tím humorem. Jo, fakt, jako jestli znáš ten infocomí humor, tak je prostě v tomhletom. A tam zase je to zajímavý tím, že třeba má to 2 díly a když dohraješ ten první, tak vlastně získáš heslo pro ten druhý. A je tam ještě zajímavá vychytávka, že během toho nahrávání ti to říkalo části toho příběhu. A když jako vlastně ta hra začala, tak ty si jako neviděl. Jako říká ti to, seš ve tmě a nic nevidíš. Ale během toho story, když to četl, tak si věděl, že si měl nějaký Night Google Visors a jak to něco stalo, že ti je to jako schodilo. Takže ta hra začíná tím, a já to teda tam screenu jako prozradím tam, že ty jako nahmatáš někde ty vizory a pak si je nasadíš a tím se to rozjede. Jako, ale musel si dávat bacha i během toho loadování. A sranda v ní je... Kdo si šel na záchod nebo udělal kafe, tak ten měl spolu. Ten to neviděl. A sranda v ní je, že druhý díl zase začíná tím, že naopak všude je světlo a nic nevidíš. Zase nevidíš nic a jako vlastně ale dozví, jako jak to máš udělat, vyřešíš jako tím, že když víš ten první díl, tak jako se tam dostaneš, víš, jak to udělat. Takže zajímavá hra a velká sranda. A dokonce myslím, že když to dohraješ, tak je tam nějaký ending takový ve smyslu, jako že zjistíš, že ti to vlastně někdo vykládal a dokonce má, jestli se nepletu, jestli si to jako nepamatuju špatně, že má nějakou narážku, myslím na ty Leather Goddesses of Phobos nebo něco od Infocomu, jako nebo jo, prostě, takže je to opravdu asi jako ty lidi to znali. To zní to... A taky je tam zajímavý, mají tam footnoty. To bych chtěl ty pilulky na nesmrtelnost, aby si tohle člověk všechno dohrál. Hele, já tam mám na začátku napsaný, že na Spektru je asi 15 000 her a kdyby si každý den zkusil jednu, tak je to na 40 let. Jako, takže jako, jsou dokonce lidi, kteří to jako fakt celý projíždí a snaží se to projet. Jako, že jedou ten archív a každý den dají třeba jako 10. Tak samozřejmě měl tady herního archeologa, ten jede ty český, jakoby, já jsem, že s ním bavil, takže ten taky záslužný Ugra, ježišmarja, prostě jako výborný, jako fakt. A hlavně taky encyklopedický znalosti, jako já vždycky mám radost, že sem takhle někdo přijde a teď jako vlastně se na mě hrnou ty informace, které jako jsem většinou už zapomněl, nebo jsem je ani nevěděl a jako já s tom mám vlastně jako radost a doufám, že teda lidi taky, no, tak. A je to skvělý. Takže pojďme to hrnout dál. Jo. Tak co jsou další klenoty z těch... Tyhle ty hry, jako to nad tím, co byl nějaký ten Chaos Revenge, to je podle povídky Izáka Asimova
taky zajímavá hra, ale hrál jsem to budíš. Tohle je zajímavá hra, kde ji zase ovládáš jako kurzorem a klikáš na ty příkazy, co máš udělat. Což je samozřejmě jako zajímavý. A oni ti tam tak jako plujou a ty na ně klikáš. A je tam zajímavý, že ty v té hře se můžeš jako napít nějakýho alkoholu, opiješ se a ta ruka pak má mnohem větší setrvačnost, takové jako když jsi ožralý. Takže se jako stane, že ty chceš na něco kliknout, ale omylem dá. A ono ti to ujede a třeba jako dáš tam máš sidekicka a ty mu dáš jako omylem do držky a on říká takový a za co, jako jo, nebo jsou tam takovýhle forky. Když se opiješ, se může stát i normálně. No. Zajímavý ovládání. Koukám, že tady je Hobbit. Ano, Hobbit, to je pro spoustu lidí byla vlastně jako ta hra, ona je strašně slavná, jako Hobbit na Spektrum byla jako jedna z nejstarších her. Má strašně pomalej, to je taky zajímavost, jako zase ty hry, aby jako nebyly jenom textový, tak tenkrát se lidi snažili k tomu kreslit obrázky. To mají vlastně všechny ty hry o ty Level 9, že když byl v nějaký lokaci, tak se ti to snažilo kreslit nějakou obrazovku a oni na to měli vlastně speciální jazyk, kde to jako vektorově nakreslili a pak ti to vyplnili. No, protože kdyby měli kreslit obrázky, tak můžeš mít tak tři screeny, že jo? Tomáš Rilek, zase jako další taky zase česká legenda, na to měl dokonce něco, jmenovalo se to, myslím, Double Point Designer, kreslící softík, kde vlastně si jako to uložil v tom vektorovém formátu, měl na to napsaný engine, který někde jsem to našel tenkrát u Fuky, mi to nahrál nebo něco. A ten Hobbit, ten byl zajímavý v tom, že ten to neměl tady ten Double Point, ten jako byl jako fakt po pixlech, ale ten fill byl strašně pomalej, takže když to nakreslil ten obrázek a teď to tam filovalo něco tím filmem, tak byl strašně pomalej. Ale v dnešní době, kdybyste si to chtěli zahrát, tak chytří lidé udělali reedici, dokonce vzali verze screenshotů z nějaký, teď nevím, jestli z MSX nebo z něčeho a udělali jako barevnější a udělali, že se přepínají instantně, jo? Takže si můžete zahrát remasterovanou verzi spektrácké hry, jako vlastně, jako která je rychlá v tomhletom. A ta hra je zajímavá jako ještě dalšíma věcma, že tam žili postavy, jako existovaly NPCčka, který tam sami chodili a měli nějakou vlastní agendu, jo? Takže ty tam jako přišel nějaký ten, já nevím, Florin, nebo jak se jmenuje, ten trpaslík a něco řekl a zase odešel, nebo něco vzal někde, jo, se tam takhle motali a ty si mohl i jako říkat, jako řekni Florinovi, aby vzal tohle a použil to na draka třeba. Jako jo? Takže hodně složitý parser, což v té době nebylo běžný, protože většinou to bylo jenom jako sloveso a věc, jasně. Stupení, když tohle to mělo jako ten složitější parser. Stejně tak jako ten Sherlock potom, jo? Tam si taky mohl říkat jako další věci. Takže prostě hromady textovek. Ano, hromady anglických slavných textovek. Z nějaký bych z nich teda vypích, ten Sherlock zní zajímavý, byl tady teda i vložně Pán prstenů. Jo, to jenom jsem zmiňoval, že je i pokračování, ale vlastně to nikdy nedosáhlo té slávy toho Hobita. No a teď jsme se dostali k těm, co teda známe. Mám tu i tu kapitolu jako český textovky, protože zase bavili jsme se o tom, pan profesor Jaroslav Švelch, asi lidi taky jako možná znají, co je zajímá Spektrum, tak s tím, když jsme se o tom bavili, v té době vlastně spousta lidí tady neuměla anglicky. A ten český jazyk byl jako ta unikátnost, kterou my jsme tam dokázali dodat. Takže vlastně dělat český textovky bylo to, co bylo jako zajímavé a čím jsme dokázali ty lidi oslovit. A právě to jako Franta hodně využil, kromě toho, že dělal teda skvělý hudby, tak dělal i vlastně tyhle ty český textovky. A tím bych řekl, že se proslavil z začátku možná ještě mnohem víc a ty hudby přišly až jako později. Jo, asi jo, ale opravdu prostě jeho textovky znal každý. Ty Jonesy byly on tam všude napsal to své telefonní číslo, takže asi si pamatuješ jako telefonáty u Franty, když mu vždycky někdo volal a ptal se, jak zabít, já nevím, co nějakého pavouka někde v nějakém tom. A nebo přesně projít prostě no, přesně to bylo, ještě to byly, furt mu lidi volali, jo, takže opravdu byl hodně známý a ty textovky bych řekl, že jako i vlastně dneska asi, když by to někoho zajímalo, tak je jako zajímavý si to projít a řekl bych, že se mu podařilo trefit tu obtížnost, jo? Že není tak složitá, aby se to jako nedalo. Jo, všechny vlastně jsou jako dobrý. A dokonce ta druhá má takzvaný menu driven, jakoby, kdy vlastně jako vybíráš z meníčka. On nějak, myslím, Fantasy snad podle něj, myslím, a teď jestli jsem to nespletu, říkal, že ta jednička byla snad jako o trošičku těžší, dvojka jako prostě vlastně zase moc lehká, ta trojka, že se trefil přesně. Jo. S trojkou, to si pamatuju, to jsem u něj byl zrovna, když to jako dodělal a teďko on tam udělal velice
pyšnej na to, že tam udělal jako ty save sloty, že si mohl jako ukládat pozice do 8 slotů a teď mi to ukazoval a nahrál to i s tím intrem a teďko já jsem říkal, a co když jako zkusíš, samozřejmě jsem programátor, takže jako ti to otestuju, co když zkusíš load, aniž tam jako nic neuložil. A zrovna jsem zmáčkl, já nevím, 8 nebo ten slot a ono mu to crashlo, jako vyskočilo mu to do toho basicu nebo prostě nějak se to jako sesypal. A on říkal, teď zrovna tady byl ten, kterýmu jsem to nahrál a už je to venku. A jak to bylo jako, to je jako dneska na internetu, jak dáš něco na internet, to už nezastavíš, takže tak to bylo. Takže je tam tahle ta chybka, že když to nahraješ bez toho intra, jakoby, a máš tu samotnou hru, tak on tam má nějaký checksum a pozná, že ten save není platný. Ale zrovna tady jako ten checksum po tom intru vyšel jako na potvoru tak, že jakoby se to dá jako vlastně jakoby crashnout, řekněme. No, vidíš to. Tam je i skvělá ta hudba, tam on udělal třeba takový trik, on měl to vlastní hradlo, který se jmenoval Amadeus a aby tam perfektně sesincal tu hudbu, tak tam je dokonce, že jako ta hudba hraje a na správném místě v té hudbě on dal jako tady zavolej, jako že nastavím někde nějaký bajtík a podle toho ta hlavní smyčka té hry čekala, až se tohle nastaví, aby tam udělal ten taky to jako Jonesovský ten nápis, aby to tam měl, takže to je sesincaný skutečně s tou hudbou podle toho. Já vím, je to naprosto bezvadné. A je to skvěle udělaný, tam bylo i pěkný ten parser, že jako člověk psal ty příkazy a vlastně on, když to pak pochopil, tak ti napsal, jak to jakoby pochopil, že ti napsal to v tom jako celým a ne, že ti tam zůstávaly ty tvoje zkratky, které jsi jako psal a má to hezký příběh, takže doporučuji. Jo, je to dobře vymyšlený, fakt jako vtipný. Jo. Je to pro fanoušky Indiana Jonese povinnost, bych řekl. Asi jo. No, Podraz 3, bavili jsme se o tom, prostě. O tom asi nemusíme už. Nemusíme, vynikající věc, David Ahl, prostě, ano. lidi. Tam byly ty hádanky. Tady to je právě obrázek z toho, jak jsem ukazoval, to je ten hacker. Jo, že vlastně tady vidíš ty obrazovky, kde jako můžeš hackovat, vidíš nějakou mapku a vlastně si to skládáš. Je to zase zajímavý tím, že si vlastně ty informace jako dáváš dohromady a pak je nějak používáš. No a pak tady jsme se dostali k logickým hrám, který to jsou hry, které mají docela dobrý to, že nezestárly většinou. Podobně jako to Head Over Heels, tahle ten Quadrax, který je o nějakém tom šoupání kostiček a lezení tom a máš jako 2 panáčky, myslím, jestli se nepletu a přepínáš mezi nima a vlastně jako máš vyřešit to, že vlastně není to jako Sokoban ze zhora, ale vlastně jako nějaký podobný princip, kostky padají dolů. A to další je právě to Fahrenheit, který je zajímavý tím, že ty máš hulku, která umí dělat led, ale jako umíš ji dělat zase jenom dole. Je to jako svým způsobem bych řekl podobný v tom Sentinelu. Nemůžeš jako vysávat a dělat led nad sebou, ale jenom jako dole. A ty věci jako potřebuješ, jako, nebo respektive můžeš i vedle sebe a na to pak můžeš vylézt. Takže ty jako zase můžeš stoupat nahoru, ale je to celý takovýhle puzzlový o tom a máš většinou jako pobít všechny ty ohýnky, které tam jsou a tím si jakoby vyhrál. Jo? Ale má to spoustu levelů, fantastická hra, jako jestli vás baví logické hry, tak u téhle byste se nenudili možná ani jako já jsem to samozřejmě hrál. Ty jsi to hrál? Super, no, super. Tak to ti to tady popisuju. Ne, tak mě popisujem to lidem, že jo. A já jsem rád, že to popisuješ ty, protože já už si to pamatuju fakt jako relativně matně. Zrovna třeba tohle. Tohle jsou třeba český další hry, které jsou podobné šoupačky, jako ty jsem tady Boví se to jmenuje. Boví. Já znám ty lidi, kteří to dělali dokonce, takže jako takže to tady to chápu, tak zmínil. Sokoban. Těch je milion klonů asi na všechno. Já jsem hodně hrál toho koudelku, jestli si pamatuješ, Proxima udělal z Lísen Františka koudelky. To jsem jednou byl nemocný a měl jsem horečky a hrál jsem to. Mi říká samozřejmě, že to je jo, podle toho, jaký mi hodil do stroje. Jo. Ale to bylo vlastně zajímavé, že to bylo jakoby takový pseudo 3D a vlastně si to jako mohl otáčet a bylo to zajímavé, že si chodil na ropný plošině nebo jako na plošině nad mořem a vlastně jako musel zdávat pozor, abys nespadl jako mimo. Jo. Normálně to jako v jeskyni, kde máš zdi, nemůžeš vlastně jakoby vylézt, tady si mohl spadnout vlastně, takhle je to úplně stejný, jakoby, jo, ale a ty levely, jestli si pamatuju, vykradli Sokobana a jenom je udělali všechny zrcadlově obrácený. A to by dneska už asi neprošlo bez nějaký žaloby. To by asi dneska neprošlo. Atomix. No, tak to jsem si tady dovolil jako přihrát takovou polívčičku, jak se to mohlo stát. Jak se to mohlo stát. A tady u toho čtu něco, co píšou Scorpion, co to bylo? Hele, Scorpion to se stalo vlastně tak, že ve své době, jak jsme jakoby měňovali a hledali ty hry, tak se dávaly inzeráty do anonce, což tenkrát byly nový noviny po vlastně tom převratu vznikly a tam si lidi
mohl dát inzeráty a já jsem si tam dal, že jako hledám lidi, kteří mají zájem o Spektru a vyměnit něco a vlastně se ke mně pár kamarádů takhle jako, nebo lidí, s kterými jsem se pak seznámil, dostal. Jeden z nich byl právě Milan Matoušek, což byl potom můj dvorní grafik, když to tak řeknu. Znám ho do dneška, prostě pixeluje, občas hodí háže na Facebook, vždycky to, co prostě, on byl výborný jako v tom pixel artu. A pořád je? Je pořád, jako jasně, a i ten zájem o to retro tam je pořád. Jo, je to na těch obrázkách vidět. Takže to byl vlastně člověk, který přišel a říkal, tak já bych ti nějakou grafiku jako udělal. Já jsem tenkrát dělal tu střílečku Star Dragon, která je teda spíš takový technický demo, jako moc se to hrát nedá, řekněme, ale já už jsem to říkal tomu Michalovi, z toho archeologa, protože tenkrát ty hry bylo jako běžný, že vlastně jako nebylo úplně záměrem, aby si jako projel a odložil, jo, takže vlastně to, že se dali projet první 2 levely, další třeba, jako, nebo se to dalo dohrát s cheatem, bylo docela jako by běžný, jo, takže my jsme se s tím tak nemazali, jo, první level jsem projel, dokonce i já jsem na střílečky levej, takže to bude asi jako dobrý, jo. Dneska jako tam vidím spoustu designových věcí, které bych udělal jinak, jo, ale bohužel, jo, ale furt si myslím, že po technické stránce to jako nebylo až tak slabý, jako že jako kdo to tenkrát uměl plynulej scroll s barvičkama, jo. No. Ale no a tenkrát to bylo vlastně první, do čeho on mi dělal grafiku a ta grafika byla jako skvělá na tehdejší poměry, jo. I ten loading screen on přinesl, já jsem říkal, wow, jako beru všechno, jo, takže jsem mu dal ten editor na ty levely a on něco nahodil. No a od té doby jsme pracovali spolu na všem jako dalším vlastně. Jo, já si pamatuju právě na tom FX Soundu, jak jsi měl na té Amize udělaný. No to taky, k tomu mi dělal grafiku, bylo to skvělé, k tomu se ještě doufám dostaneme, no, doufám, že to bychom měli, no. Ale tak tohle jsou nějaký moje logické hry, které jsem udělal a musím říct, já jsem jako je tam ani původně nechtěl dávat, ale když jsem hledal jako v těch top 100 a tak oni jako se tam objevovali, jo, takže jsem si říkal, tak asi to lidi bavilo. Atomix, takže udělali jsme Atomix a potom Hexagony, dokonce to jsou hry, které vyšly na Sama, jedna z mála jako her, které jako vyšly na Sam Coupé. To tenkrát byla taky taková akce, že vlastně oni hledali, kde by na to brali software a tenkrát se spojili s lidma z té mikrobáze, který přes Frantu přišli, Franta na to udělal tu Šanghaj, že jo, a vlastně my jsme na to teda dělali tohleto. Franta mi v tom svém Samadeovi, co dělal právě na Sama, hudební engine, dokonce udělal hudbu skvělou, zase samozřejmě jako vždycky. A tenkrát jsme byli domluvení, že já mu za to dám, já nevím, něco z toho, co jako mi pošlou, ale nikdy jsme žádný peníze neviděli. Jediný, tak to dostal v tom případě. Bavili jsme se přímo s tím jedním z těch, jako oni byli Miles Gordon Technology, tak já vždycky říkám, bavili jsme se s pánem Miles Gordon, ale jako byl to ten Miles, byl to jeden z nich a od něj jsem teda dostal placku Sama, kterou teda mám, dokonce jsem si ji možná čestně vzal, když jsem pak chodil na nějaký ty Samkomy tady, párkrát jsem tam byl, tak tam jsem si ji možná jako vzal. Byli Samkomy, pár ročníků bylo. Kolik se jich prodalo těch Samkupé? Hele, netuším, ale oni zkrachovali. No jasně, no. Ale je to vlastně jako škoda, protože ten 8-bit byl docela dobrý a jako takhle ty 16 bity to pak převálcovali, ale jako kdyby nebyly ty 16 bity už, tak mohlo to mít ještě pár let života, protože na to třeba dělal proto Basic, dělal ten člověk, který dělal Beta Basic, což byl jeden velice povedený Basic. To zase lidi jako asi nepochopí, ten Spektrum měl vestavěný Basic, ale mohl si jako proto nahrát ještě jiný Basicy, nebo dokonce i kompiler na to byl nějaký Lisp a Fortran a možná i Prolog, jako jo, divný věci, samozřejmě kolik to mělo paměti, nic, tam jako se nedostal nic, ale byl na to Beta Basic a ten Beta Basic byl docela zajímavý, to je vlastně ten Podraz 4, já když jsem ho psal, tak tam je takový ten mikroprint, že to tiskne do těch obrazovek a to já jsem to původně napsal v tom Beta Basicu, protože ten uměl ty okýnka nadefinovat a dělat ty mikroprinty do různých kanálů. Takže a pak jsem později, když jsem se naučil víc, jsem to teda překloupil, jako že to vlastně bylo teprve samostatně. Takže Beta Basic a ten samý člověk dělal vlastně Basic pro Sam Coupé, takže tam opravdu ty vychytávky, to byl hodně dobrý Basic, bych řekl z dnešní, nebo já jsem se chtěl zmiňovat i o tom hardwareu, ale ten asi zatím jako ten bych dneska vynechal, protože máme to ještě dost, máme toho relativně dost před sebou. No a jenom řekneme, že ta Z80 prostě Zilog, jo, prostě fakt jako vynikající věc. Do dneška se to pokud vím, jako dělá a používá. Ono se to používá, protože do spousty vlastně věcí je to levný. Dneska samozřejmě to dokážou vyrobit jako menší, rychlejší, ale jako tady to byl procesor, který jako fungoval. Hele, dostali jsem se ke střílečkám. Střílečky, těch je milion, jako i na Spektrum. Ale přece z toho nějaký vyčnívají a tady rovnou ten první. Já samozřejmě jsem začal těma nejvíc vyčnívajícíma. Ty bych tam dal a pak je prolítnem. Jo, prolítnem. Ono takhle, těch žánrů je i jako víc. Dneska, když se řekne střílečka, tak já
začínám těma jako, že letíš a něco střílíš, ale těch stříleček je většinou spoustu. Bylo, samozřejmě byly pak jiný typy, ale ty klasický, že letí nějaká loď a střílí. Něco letíš nahoru do strany, střílíš. Prostě takže R-Type je fantastická konverze, dokonce najdete na webu, napsal to Bob Pape a od něj je jako o tom jako povídání, taková miniknížka, dá se to vygooglit, když zase dáme jako link, kde on píše o tom, jak to dělal a jak dlouho mu to trvalo a na tehdejší poměry on na tom dělal poměrně dlouho, možná dokonce jako rok nebo něco takového tu konverzi. Dostali ten automat a on tam popisuje, jak jako level po levelu a jak si to tam snažil dostat úplně všechno, aby to sedělo rychlostně a všechny ty featurey to tam dostal. Moc zajímavý povídání. Samozřejmě nevýhoda téhle hry obecně, to není jako na Spektru je, že jakmile vlastně jednou o ten život přijdeš, prostě, tak už to prostě nedohraješ. Je to prostě, buď to umíš se to naučit dohrát tak, abys to dohrál bez ztráty života, nebo seš v hajzlu, protože prostě tahle ta nešťastná mechanika, že jakmile jednou umřeš, tak tě za to potrestají, je bohužel jako ve víc hrách, dokonce když vezmeme slavný jako Super Mario, tak tam je to vlastně stejný. Dokud jsi velký, tak je to docela easy, jakmile tě hitnou, tak jsi malej a vlastně jako jsi slabší. A ještě třeba, já nevím, když řeknu zase Donkey Kong Returns, jestli znáš, tam dokud máš toho v tom jetpacku a můžeš lítat, tak je vlastně spousta těch věcí easy a jakmile tě jednou hitnou, tak jsi jako slabší a vlastně jsi jako trestaný dvakrát mi přijde, jo? Takže tady je to podobný, no. Ale ta konverze je skvělá a za mě jako já, když jako jsem hrál těch R-Typeů spoustu a tuhle tu si furt zahrál jako nejradši, je fakt skvěle udělaná. Jako ta arkádovka je ještě furt. Jo, jako je ještě, někde, jako jo. To je ještě dobrá, no. No, Synapse, to zase zázrak programování, jako protože vlastně jakoby barevný, plynulý scrollování něčeho, co vypadá jako obrazovka. A to zase, myslím, že to dělal Dominic Robinson, jestli se nepletu. A tam on využil to, jako to, že vlastně právě ty atributy mohly i schovávat věci. Takže když si dal někdy jako černou, tak to vlastně zmizelo a nebylo to vidět. Takže on nepřekresloval zdaleka všechno, ale vlastně vždycky to jenom schoval a jako kreslil do těch věcí. No, takže vlastně jako dával tímhletím způsobem a to koneckonců dělá i ten R-Type. Myslím, že jako právě těma atributama ty věci nepřekresluje, když nemusí a díky tomu jsou to jako opravdu masterpiece. Úžasná věc. Zase skvělá věc. Strašně jako rychlá. Šíleně těžká, pamatuju si několik odpolední jsem to hrál, jako tam je vlastně nespravedlivá ta věc, co jako vyletí a ona tě vždycky jako najde a vlastně tě jako hitne a jako musíš se jí uhybat, že jo? No, jako, já vím, když no, jako vyletí, vlastně musíš to znát, musíš být naučený, vidět, kde to je. Dohráli jsme to s Andrejem. Jako hele, tak Andrej je jeden z těch lidí, který vlastně se jako už tenkrát soustředil to jako já dohraju všechno. Jo, tenkrát on tím byl úplně jako posedlej a jako taky možná taková zajímavost jako Andrejovo přínos toho, co je, čím obohatil český slovník, jak jsme si tady bavili, že hrádlo a tak jako jeho je to slovo je ten pařan, jakoby. Jo, to já myslím, že on to vytáhl. Ano, jestli si to pamatuješ, tak on v té době nám bylo už jako, my jsme byli, já nevím, nám bylo 18 něco a on byl jako proti nám klučina, ale vlastně jako opravdu tohle chtěl prosadit a on furt jako pařil jsem a pařan, nám až to lezlo tenkrát jako na nervy, ale on jak potom psal ty články, tak se to jako ujalo a dneska slovo pařan zná každý. Jo, je to tak, no. Já někdy jsem na to, už i ta alergie trochu polevila, ale jako je to opravdu Andrejovi na to. On ale není moc mladší. To je zase můj spolužák. No, ale je to můj spolužák. Musí být tak o rok, není mladší. No tak je to můj spolužák, že může o půl roku mladší. Jasně, to jako je, ale jako o půl roku prostě, takže od tebe o rok maximálně. Jasně, no. Takže člověče, to jsem nehrál tuhle střílečku podle mě ani. To tady spíš zase zmiňuji, jako že jak ty lidi se nebáli něco vykrádat, protože tady na tom vidíš, to je jakoby klon R-Typeu, z těch screenshotů, jak to vidíš. A zase ten Executor, když se na to podíváš, tak to je jakoby klon jakoby toho Synapsu, akorát letíš nahoru, jo. A tohle to zase by si dokázal říct, že je vlastně jako klon toho Uridia, ale zase letíš nahoru, jo. Takže to je spíš jen taková zmínka. Terra Cresta, to jsem hrál samozřejmě. Terra Cresta, to je jedna z her, co tady mám od jako Joffy, Jonathan Smith, skvělý programátor, udělal spoustu skvělých her, ještě tam nějaký uvidíme. A to byl člověk, který opravdu měl zmáklý ty technické věci. On právě byl jeden z těch prvních, který jako přišel s těma trikama, s tím chaseováním toho paprsku. Dokonce objevil, že jako na tom Spektru je právě nějaký ten port, který když čteš, tak poznáš, kdy ten paprsek dojel do toho, že už něco kreslí. Takže on podle toho byl schopný vlastně se synchronizovat tohleto na těch
na to, jako, že si na to počkal a vlastně nemusel řešit, jak dlouho mu něco trvalo, prostě něco napočítal, to někdy mohlo trvat nějakou dobu, ale pak ten paprsek jako si počkal tady na něj a když začal kreslit, tak on za ním to tam začal rvát a to po té době používalo spoustu her. A je zajímavost, jako možná zase, když odbočím, tohleto uměla i 128, ale lidi si mysleli, že ty novější věci to neumějí, že tam tady ten port není. A až teďko nedávno, jako já nevím, pár let zpátky, někdo jako prostřelil tohleto, že přišel, že to tam je, ale chová se to hodně specifickým způsobem. Ale když víš, jak to použít, tak i na těch novějších spektrech to jako dokážeš použít jakoby ten čtení toho, že... To už dneska využije málo, ale furt jsou lidi, co na tom dělají věci. No, jsou lidi, kteří jako vlastně dneska furt objevují věci kolem spektra, je to zajímavé. Což je neuvěřitelný. Lightforce neznám, ale je to od FTL, no. To právě bylo od těch FTL a to bylo zajímavé, tím oni vlastně si udělali tohleto název, si udělali speciálně pro ty akční věci a tohle bylo zajímavé, že to mělo poměrně velký sprajty, právě zarovnaný na ty atributy a zase ve své době to bylo jako wow, že se to strašně rychle hejbalo a bylo to zajímavé. Já jsem to hrál, až tak skvělá střílečka mi to jako zase nepřišla, ale ve své době to opravdu bylo jako wow, jo. Naprostá klasika Silkworm. Ale Silkworm a Swift, to jsem tady musel dát, jako my jsme to na Amize točili jak šílení oboje, jsou to skvělý střílečky. a i na tom spektru jsou jako výborný. Swifta jsem dohrál s díkem, což... Ale navíc se dají hrát ve dvou, takže to bylo přesně, když jsme se jako ale sešli. Ale ve dvou je to samozřejmě o dost těžší, protože ty máš jako stejné množství životů pro dva. To jako i u té jedničky, já si to nepamatuju. U Swiftformu nevím, ale u Swiftu určitě. Asi jo, no. U Swiftu určitě. Ale zase jako máš dvakrát větší palebnou sílu, takže to jako, prostě pokud ten druhý člověk nezná úplně stejně všechno, jako to musí znát ty, tak ti to prostě nepomůže. Ale pokud jste stejně dobrý, tak je to výhoda. Asi teoreticky možná, ale zatím je to velká zábava. Zatím se mi to nestalo. Hele, Firefly, tohle je další věc, která je právě skvělá od toho Joffy, které vlastně spojuje nějakou logiku a jako střílečku, jo. A je to opravdu zase masterpiece toho, jak to tam scrolluje fantasticky. A loading screen je teda epický, ten jako v té době, když viděl to tak si říkal, to nechápeš, jak to nakreslili. Nádhera. Všechny ty screeny tady budu muset házet, až bude docela práce potom toho editování, ale to se nedá nic dělat. Hele, on je nějaký site, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje ZXArt nebo něco takový jako ZXArt. Proč bych je kde bral, když je tady máš? Já vím, ale je ještě stránka, kde jako se dělá jako top 100, jako všech screenshotů na spektru, včetně těch, co jsou z demíček jako teď. Tam, když se podíváš, tak ti spadne čelist, co ty lidi dokázali. To je další věc, co budeme muset dát do nějakého linku. No. Ale jako opravdu to nevěříš, co ty lidi dneska dokážou. Tam nevidíš ty atributy. Jako skvělý, pracují s ditteringem fantasticky. Paráda, jo. Hele, Kybernoid, to je taky zase pro spoustu lidí jako úplná srdcovka. Je to taková střílečka, která kombinuje taky zase přemýšlení a rychlý reflexy, jo, takže... No, já měl hru, nevím, jestli tam máš, a tu jsem fakt miloval, hrál jsem ji strašně moc, se jmenoval Quasatron. Hele, mám ho tam úplně na konci, protože to je hra, kterou strašně lidí strašně hraje a já jsem ho tam jako chtěl dát, ale vlastně z dnešního pohledu ten scroll jako je tak trhanej, jakože je to, takže jsem o tom nakonec jsem to tam jako trikem vlastně dal na tu stránku taky, takže je tam i Quasatron, jo, ale... No, tak ten byl samozřejmě super, on samozřejmě, kdo zná Paradroid, tak tam samozřejmě ta minihra je vlastně, úplně stejná, je prostě vykradená navzájem, nevím, kdo byl první, to fakt nevím, ale... Já myslím, že on jako vlastně to jako se inspiroval, jako že to dělal vlastně na zakázku ten programátor podle toho Paradroidu, ale vzal si z toho jenom tu vizualizaci a prostě oni chtěli, aby to udělal stejně, takže to není úplně jako vykradený. Projdeme střílečky a máš tam i takový věci jako třeba Komando a to. No, to tam ještě někde. Prostě ono koukám, že jsme ještě nejsme jako... Jet Story, to máme zase nějaký... Jet Story, to je právě české věci, takže Jet Story od Mirka Fiedlera a Star Fox od Mirka Fiedlera, oboje skvělý hry. Tady bylo strašně zajímavá věc, že tam byly právě ty bossové na konci, který byly vlastně jakoby jako minihry udělaný jiný hry. Tam je třeba ten Kaboom od Fuky, nebo právě pak je tam Jetpack tam běhá ta Fuková hlava, ne? No, pak je tam, nevím, jestli je tam i nějaký jako Hungry Horáz, myslím, minihra, já si je už nepamatuju, možná kecám, že ten Hungry Horáz... Člověk střílí a pak se dostane vlastně k bossovi, což je nějaká jiná hra. Jiná minihra právě, přesně tak. Inferno, tohle to je věc, která tě asi minula, to udělala Proxima až mnohem později, ale jako čuměl jsem na to, jak puk, teda, když jsem to objevil, je to opravdu fantastický a je to něco ve stylu, jestli si pamatuješ jako Wing Commandera, což nepochybuju, že jako... takže tam jako mezi těma misema ekvipuješ si nějak ten zase tu věc, jako s kterou poletíš, dokonce máš jich víc typů a s těma pak letíš a jaký si tam dáš zbraně, oni ti je postupně, když tak třeba ničej a jako vypadávají ti.
fakt hodně vypadá zajímavá. to skvěle, no. Jako skvělá věc a na konci ti dají briefing, kolik si udělal zlatých hvězd a jakou gradingy, jo, prostě, takže fakt jako doporučuji zkusit, jo. A je teda zajímavý, nebo možná, jako pro nás je to fajn, že je to v češtině, pro lidi, co jsou zvenku, je to jako nepoužitelný, jakoby, jo, tam se neprokousají přes ty příkazy na začátku, no, ale doporučuji zkusit. Fakt to jako... vypadá skvěle, ale já už tady budu zkoušet takové věcí, že vůbec nevím, co s tím, tyjo. Tak máš to teďko na tom. No mám, tak já už na to mám dlouho. Tak teďko víš. Teď mám i všechno Dragon Breed, to je něco jiného. Tady je vlastně ten Flying Shark, je taky zase zajímavá střílečka. Dragon Breed, ten je zajímavý, tam si mohl ovládat jakoby ocas toho draka a jako použil jako štík, když ho otočil jako před sebe. Ale takže to bylo docela jako zajímavý. To bylo určitě něčím. Saint Dragon. Saint Dragon je úplně myslím, hodně podobný no. a je to jenom taková, tam je ten drak trošku menší. Jako já to mám vlastně, to je možná ono zrovna, ne? To je ten jejich Saint Dragon. Je to možný. No, a Thanatos, že tam byl ten obrovský drak. To je ten prostě, obrovský drak. Ten tam lítal přes půl obrazovky drak velký, no já jsem a teď, když se to otáčel tam a zpátky, no, že jo. To bylo boží. Jako nikdy jsem se tam nikam moc nedostal. Ale nám to hodně dlouho trvalo, co tam máš udělat a tam je to vlastně tak, že ty jako žereš musíš... princezny, ne? No, jednak žereš princezny, ale ty musíš ještě přistat u nějaký ty čarodějky a s tou pak lítáš a tu musíš dostat někam a tam má něco vždycky jako udělat, kde s ní přistaneš. A ta mana, to jsou právě ty přivázaný, to nejsou ty čarodějky, ale to jsou ve skutečnosti ty oběti, co tam dali ty z těch měst a to jsou jako ty pany k tomu sežrání, jakoby, jo. Takže to je jako, dneska by takováhle hra nemohla vzniknout, protože velkým drakem jako žereš jako princezny, v podstatě to by asi nebylo úplně košer. Ale bylo to jako nádherný, já si to pamatuju, bylo to a mělo super. taky skvělou hudbu, jako jo, zase. A jsme tady u toho Komanda, no to jsem si samozřejmě dohrál, to jako jasný. Lidi točili jak šílený, jo, to prostě, to byla taková ta hra, která opravdu byla jakoby to, co z té konzole vlastně, jakoby, jak bych to řekl... A Rambo, to bylo hrozně podobný. Rambo a Komando bylo v zásadě. Rambo, proto jsem to tady dal, že ta grafika byla hodně podobná. A tady je dokonce zajímavá věc, jestli to tady někde je vidět, já to tam mám možná jako zmíněný, že tu jednu hru dělali vlastně takzvaný Capsule Computers. A věděl bys, co jsou Capsule Computers? To netuším, to se... Tak když si vezmeš první 3 písmena z těch 2 slov, Capsule Computers... První 3 písmena, Capcom. Je to Capcom, je to vlastně už tenkrát dělali tyhle ty věci, ten originál dělali jakoby oni. No jakoby. Jasně, Capsule Computers, takže Capcom. Capcom vlastně firma, která zase dneska dělá skvělé hry, vlastně už Ikari Warriors, no jasně. Zase skvělá hra ve 2, jo, to je naprosto v jednom jako OK, ale ve 2 je to jako bomba. A dá se hrát na tom? Dá se hrát na tom. To je boží, ty. Všechny tyhle věci, co tady říkáme ve 2, můžeš samozřejmě hrát na tom, jo, takže. Into the Eagle's Nest, to byla taková božárna. Prostě naprosto úžasná akční věc, ale jako stylová, viděl jsi to ze zhora jenom. Jo. A hele, fakt jako já když jsem pak zase jsem hledal, jestli jako něco, co bylo předtím v tomhle stylu, tak jsem vlastně nenašel, takže já jako si myslím, jako možná asi existovalo, jako tenkrát se vykrádalo kdeco, ale tohle je rozhodně jedna z těch věcí, která inspirovala spoustu těch her. Dalo by se říct třeba jako Alien Breed na Amigu, že vlastně jako docela jistě inspirovaný něčím takovýmhle. A dokonce třeba jeden Rambo 3 měl několik jakoby miniher, řekněme, nebo jako typů her, ale jeden z nich byl taky tenhle, ten, že chodíš ze zhora, jo. Cobra, tak to je podle filmu. No. To je podle filmu zase zajímavý spíš právě tím jako naprosto skvělá věc od toho Joffa Smitha, která využívala jako paralaxní scrolling, jako, který vypadal, že tam scrolluje a on používal i trik, že jako něco z toho jelo na 25 fps, ale část jela na těch 50, ten jeden proužek a díky tomu ty jsi měl pocit, že ti to vlastně scrolluje, že to jede všechno bezvadně rychle. Jo. Hele, Green Beret, to je taky od něj. To je naprosto boží. A to bylo, jak jsem měl ty zaměřovače už, ne? Nebo to je Thunder? Ne, to tam je potom taky, ale tady si šel ze strany. Jo, to bylo ze strany. A tenkrát jako si masil ty rusáky, jako bychom si to strašně užívali, že jo? No, protože dneska taky šlo, ano, dneska by to bylo docela aktuální, jo? Takže můžete si to vzít s poukem, je to dost těžká hra, tam si musel hodně znát, kdy ti jako vylejzají a oni jako tam je taková ten hry, kde na vás oni jdou furt neúnavně ty nepřátelé. Když zastavíte, tak vlastně se furt trojej a vlastně musíš jít kupředu, nemá smysl čekat. Ale je tam super, můžeš vzít ten plamenomet a pak jim to jako ukážeš.
Midnight Resistance neznám. Hele, to zase pro spoustu lidí srdcovka velký masterpiece na 128, protože ten celý pozadí... Jo, já jsem tu 128 neměl, takže tam mě prostě některé věci minuly. Scrolluje jako na všechny strany, mně to přišlo až trochu moc busy, ale je tam zase jako hraješ level, dojdeš do konce, vybíráš si jaký zbraně dál, jako stojí za vyzkoušení. Jo. Robocop, to už hrál jsem. Robocop, to je taková hra trochu pro masochisty, jakoby tam opravdu, tam vždycky, když tě střeli, tak si stuhnul na strašně dlouho, jo, takže když to neměl zmáklý pattern těch nepřátel, tak to bylo spíš utrpení. A pak tam byla taková ta právě minihra s tím zaměřovačem, kdy on tam drží to rukojmí a no jasně, no. Musíš toto. A zajímavost zase na začátku namluvená věta, což nebylo na Spektru jako běžný, že to něco řeklo, takže tady to na začátku řekne nějaký to Robocop, že jo, a pak když na 128 to myslím dokonce říká i nějaký ty direktivy, jako Serve Public Trust, Protect the Innocent a že to tam jako říká. A má tu teda skvělou hudbu od Jonathana Dana. Ta titulní je naprosto fantastická. Exelon, o tom jsem mluvil. Jo, to je zase... prostě jdeš doprava furt. Zase slavná hvězda Rafael Čeko. Franta Fuka ze srandy občas říkal Kečo a lidi, když ho začali upravovat, tak si prostě se jakhle dobíral. Takže Rafael Čeko. A tam je zajímavý, že to třeba byli lidi, kteří to vyvíjeli, myslím, na Atárku a vlastně měli cross-compilery a jenom to tlačili do toho Spektra, takže jejich vývojový prostředí bylo 100krát jakoby lepší, než my jsme to bouchali na tom Spektru. Když to zkusil pustit, byla tam chyba, tak se ti to zreslo a ty jsi to měl teda uložený na té pásce a zase si nahrál. Takže dneska, když si představím, že bych měl jenom dát dohromady ten program, tu grafiku, naloadovat to všechno do té paměti, jenom to, co jako dneska vám udělá linker, jako během okamžiku, tak tenkrát člověk seděl a ty věci takhle pečlivě dával do té paměti, aby to pak uložil jako jeden blok. No, bylo to, dneska bych na to fakt asi neměl trpělivost už. Venom Strikes Back neznám. To je jakoby à la Exolon, podobný Dash prostě. Koukám. A zase fantastická. Velmi podobný, postavička běží zleva doprava. Přesně tak, máš nějaký přepínáš zbraně, podobně jako v tom. Fantastická hudba od Bena Daglishe v menu na 128 skvělá efekty multikolorový zase, který jeli takhle všechno ty proužky a dole se syncanej takový zelený proužek do bordu, takže jako v tomhle tomu smyslu hezká libovka jakoby, jo. Promakaná věcnost, tak je hele, Astromarine Corps, to jsou střílečky, které jsou strašně těžký. Zajímavý jsou tady v tom tím vizuálním lookem. Vizuální vypadá to jako fantasticky. Tady to prostě všechno musíte vidět samozřejmě. Je to strašně těžký a myslím, že jsou to španělské hry a jsou jako hodně těžký. Oni vůbec dělají takový ty Game Over, to jsou jedny z těch jako nejtěžších her na Spektru, jako opravdu se s tím nemazali. Savage, ten tady následuje potom, protože je právě v tom stejném stylu vizuálním, barvičky všude, spoustu explozí, velká postava a jsou to vlastně 3 různé hry po sobě, každá část zase měla heslo, kde si to mohl dát do toho dalšího a fantastická hudba, v té době jedna z nejlepších na 48. Dneska už to není takovej jako tak skvělý, protože dneska fakt jako ty lidi z toho dokážou vymáčkat fantastické věci, jak z toho AIčka, ale na tu dobu to bylo prostě neuvěřitelné věci. Nejlepší hradlo té doby. Dokonce já sám si pamatuju, že jsem ho tenkrát vlastně jako si rozassembloval, přeložil a používal jsem ho jako já sám, jo. Takže ty věci, které jsou třeba hudby ve Star Dragonu, jsou ve skutečnosti Savage hradlo původně. Možná lehce upravený. Tohle neznám. Tohle neznáš, tady bude Trantor. Do Trantora znám, to bylo tam přeci, to začalo tím, jak tam měl ten obrovský... Přistává ten křižník, to je úplně skvělý. Jenom kvůli tomu jsem se na to prostě kolikrát koukal. Já taky, přesně. A pak jsem tam běhal a vždycky mě zabili. Ale ten začátek byl skvělý. Ten začátek, jak tam přijede ta loď dolů, no to bylo a on skočí a ona vybouchne, viď, jako to je boží. Naprosto boží. Jo, já tady mám jenom pár, co dělala ta stejná firma Probe, která zase potom dělala spoustu věcí. Já myslel jsem Messiáš, byl takový to s tím andílkem, jak to dělali oni. No, jasně, ale jako ty lidi Nick Bruty a Dave Perry jsou v biznisu, jako dlouho dělali věci, jako třeba Sacrifice je od nich, jo, takže zase lidi, kteří začínali na Spektru. O nich mluvil tady, když tady byl před mnoha lety Dan Vávra, tak o nich mluvil, že ty si zrovna z toho Spektra pamatuješ. Jo, to oni jako dělali dál. No a tohle jsou nějaký další hry od nich ve stejném engineu Smash TV, což zase byla slavná arkádovka. Já jsem to v té době jako neznal. A Extreme je zase zajímavý tím, jak je to barevný, několik miniher, hodně těžký bych řekl, jo, ale zajímavý. A oni pak dokonce dostali za úkol, vlastně nebo jako licenci, udělali Dandara 3 zase ve stejném engineu, takovýmhle barevným a spoustě lidí to jako nesedlo úplně
a měli radši třeba tu dvojku, která zase mě teda úplně jako nenadchla, jo. Takže já jsem třeba tu trojku docela hrál, tu dvojku ne tak moc, ale jako nespochybňuje nikdo, že ta jednička byla jako úplně jako fantastická. A tam byly i krásný takový ty, jak on přistává, je tam takový ty komiksový jakoby stripy tam ukazují, že jo, s tím textem. To bylo jako skvělá věc, takže k tomu mapu a projet si to a zachránit věci. Jako, co to je Rick Dangerous, no. Já tak jsem nějakýho jsem hrál. Možná si o tom mluvil, možná i pro Amigu, protože to bylo samozřejmě i pro Amigu takový jako platformer zajímavý, zase se spoustou puzzlíků. Ano, a tady jsou ty věci, co jsem na ně dal. To jsou ty s tím, Operation Wolfa s těma to bys mohl říct, že to byly předchůdci těch FPS, že máš ten pohled z první osoby, máš ten zaměřovač a střílíš a cokoliv vlastně se hejbe. A předělávka těch arkádových automatů, kde máš jakoby tu pušku a ty všechno se hejbe. Přesně, a tam vidíš ten zaměřovač a ty často ještě on rails, že se pak přesouváš jako dál někam podle toho příběhu. Tady jenom scrolluje obrazovka prostě. Tady je to jenom lehce třeba scrolluje nebo tak a trošku jako střílíš, ale zase postřílet všechno, bylo to... Operation Wolf, Operation tenkrát jsme to hráli jak šílený, jako jo, prostě. Thunderbolt, Operation Wolf, Operation Thunderbolt, no jasně, no. Ano, tak co tam máme dál? Renegade, no jasně. Tak hele, ten Renegade, ta jednička, fantastická předělávka jako mlátičky, dalo se to točit dokola, ty levely jsou skvělý a tam těch animací, co tam je, nebo těch pohybů, co tam jde udělat, že jako ho načnete a pak mu teda nakopete, jako uvidíte. Dokulí. Nebo když padne jako na zemi, tak ho dorazíte na zemi, pokud vás zrovna někdo nesejme jiný. Fantastický. Pak tam těch dalších jsou takový ty s tím nožem, co běhají, ty jako potřebuješ odzbrojit, protože jsou hodně nebezpeční. Jo. No a samozřejmě... A nebo oni upustí to kladivo, ty ho vemeš prostě. Pak jsou tam samozřejmě, aby jako tím jistě spoustu, řekněme, lidí to tenkrát oslovilo, že tam jsou ty ženský s těma bičema, jakoby. No takže, jasně, no. Ty jednice, pak ve dvojce už ženský nejsou. Ve dvojce už ne, o tom jsme se vlastně bavili, že... Ale pro vás ne, protože oni museli ušetřit místo, protože to měli fakt jako vymakanou tu dvojku. A oni vlastně zjistili, že část toho místa ušetřili tím, že všechny postavy mají stejné nohy. A tudíž mají nohy a nemají sukně, takže to by nešli udělat ty ženský takhle. A... Vlastně jenom mění vršky a nohy jsou všude stejný, jak se šetřila paměť. A ta dvojka je teda epická, protože je pro 2 hráče a to jsme si tady jako jsme si pořádně zahráli, než jsme natáčeli každý pěkně spolu, jako naprosto výborná věc. Hele, Exploding Fist, další jako klasika, prostě to je zase skvělý jakoby karate nebo taková jako mátička proti sobě a za mě je výborná v tom, že tam vlastně, když to měl zmáklý, tak ty údery přesně seděly na ty vzdálenosti jaksi od sebe. Že když jsi byl moc daleko, tak ty si věděl, že když udělám úder pěstí, tak ten je jako o tolikhle jakoby asi daleko, když to kopě takhle daleko. Takže když to měl jako zmáklý, tak si vlastně věděl, který údery, aby zasahovaly. Protože když si kopl jako za něj, tak už se to nepočítalo. Takže bylo to zmáklý, skvěle naanimovaný, jako fantastická jako věc. Jenom zase jako řeknu, ono defaultně to mělo trošku šílený ovládání, protože tady na tom jako vlastně oni udělali, že máš nahoru, doleva, doprava, dolů, tady myslím ten punch byl v prostředku a ty šick míst měl tady na ty klávesy, což když si chceš zkusit tady na tom emulátoru, tak to není úplně snadný, ale naštěstí, když zmáčneš v té hře, myslím Jčko, tak to přepneš na joystick a ten joystick pak už namapuješ, jako že ty šikmý směry jsou ty šikmý směry, takže kdybys to někdy si chtěl zahrát, tak je tam ty možná zkusím, uvidím, nejsem si jistý. Barbarian, ty jsou samozřejmě skvělý a to už jsem hrál na té Amize a to prostě na hele, ty Barbariany, ty si každý nahrál kvůli tomu usekávání hlavy, protože to musel mít, že jo. Hlava se tam prostě sekala, ale jak říkám, tohle už jsem měl na té Amize, no. Takže jasně, tam je skvělý to, že prostě ty ho sekneš a pak tam přijde ten takový nějaký ten lizard, který ho bafne a odtáhne ho prostě, no jasně, no. Nebo tebe, no. Nebo tebe, no a to přes. Jednoho prostě odtáhnou. Je to jako fakt hezký, prostě vizuálně velká postavička, dobrý mlácení, hodně jsme to hráli, no. Je to jako... Tam taky i zajímavě třeba zase je vidět, jak oni cheatovali, aby ukázali, jak to vypadá hodně barevně, že nahoře udělali jakoby backdrop, který je barevný, ale vlastně celá ta hra se odehrává v tom jednobarevném pásmu. To je vlastně společný pro spoustu těchto her a nikdy ti to ani nedojde vlastně, že to tak jako švindlovali. Ale o tom ty hry jsou, že jako z toho minima vytěžíš to maximum a ty lidi ani jako nepoznají, že jsou ošizený. Jo. No a tohle je taky Bruce Lee, o tom jsme se tady bavili. Ten Bruce Lee, to byla taková srdcovka, já jsem to hrál vždycky. To jsem si prostě vždycky zahrál několikrát dokola, protože už to pak člověk uměl úplně a pak zase šel hrát něco dalšího. To dokonce taky jde hrát ve dvou, nevím, jestli víš, že jako ten druhý může hrát, myslím, za toho tlustýho z těch protivníků, ale to je takový jako, ale...
To bylo vyloženě pro jenom Decathlon, to jsem nehrál. Hele, tady mám různý sportovní hry a oni jsou všechny o tom, ty jsou jenom o tom, že zlomíš, buď nebo zlomíš joystick, jako anebo si zničíš membránu, takže jako velice náročný na to udělání. Sporty mě nikdy nebrali. Ale když jsi viděl jeden z nich, tak je to jako kdybys viděl všechny, takže pár jich tady mám. Pamatuju si Winter Games, to jsme docela hráli, měli zase skvělou hudbu, která na začátku dělá zajímavý efekt takového jako echa, jo, což nebylo úplně běžný na S dovolením sporty trochu přeskočím, jsou tam nějaký fotbaly, Matchday prostě. Matchday je slavný třeba tím, že to je od toho, co dělá Head Over Heels a je to slavný, ale vlastně dneska kdo by to Tenisy jsem nějaký člověče hrál, to si teď nevím, jak je to možný. Ten Matchpoint si možná hrál. Ten jsem zrovna hrál. Ping-pong taky se dal, jakoby, jo, ale... Kulečník jsem nějaký hrál, to si pamatuju. Jo, to byl taky nějaký... No, a teď závodní hry, ježišmarja. Když dostáváme k nějakým závodním, tak já na začátku mám takový ty víc závodní, no, jako jasně. Vec Le Mans, teda Vec asi by, tak to dneska lidi nečtou, ale my jsme to tak říkali, Vec Le Mans. Lotus, toho jsem hrál už na té Amize, prostě když to jsem vyšlo, tady zmínil, takže jako to jsme víc hráli na té Amize, mnohem víc, ale taky mělo to skvělý hudby a Chase HQ je hned pod tím a to jsme teda hráli, to jsem já hrál opravdu jako hodně na tom spektru. To jsem hrál na tom spektru. A nebo i ten Outrun jsme jako točili, zase skvělá hudba, jo, je to tak, Outrun tam byl. Nějaký motorky jsme hráli taky, člověče, no, nevím, který to už Enduro Racer bylo skvělý, i ten Hang-On, obě byly dobrý, jakoby, jo. A teda tohle jsme hráli jako hrozně, Super Scramble, to bylo ze strany. A vlastně jel si takhle, tady si viděl dole tu mapu jako ze zhora a když si zmáčkal, myslím, nějaký čudlík, tak si jako se pohyboval v téhletý ose, jako aby se vyhýbal těm překážkám nebo najížděl na ty věci a tady jsi to viděl z boku a musel si jako zvedat přední kolo nebo zadní a vlastně jako já si to vybavuju. A ředit. Bylo to docela jako složitý. Bylo to docela složitý, ale vlastně to jsme hráli hodně, no. A ATVčko bylo podobné, to se dalo hrát i ve dvou, což zase bylo fajn, ale tam to bylo takový složitý, vždycky, že sežrali krokodýly. Ale... Stunt Car Racer, to bylo samozřejmě na Pete Cook, zase konverze, naprosto neuvěřitelná vlastně konverze, že to vůbec dokázal dostat na to. Ono i na té Amize a STčku je to svým způsobem jako masterpiece, ale na tom spektru to je úplně jako z jiného světa. Jo. Vůbec takže to nechápu, jak to mohli tam dostat. To se musím podívat, jak to vypadá, se podívám, jako... jak to tam běží. Pac-Man, no tak jasně. Hele, toho jsem tady právě zmínil zase, protože spousta těch her jako byla konverze z jiných systémů, jo. Ale ne vždycky ty původní byly ty nejlepší. Třeba ten Pac-Man je docela jako slabý, jakoby, jo. Ten tady je na té stránce, ale ten bych nedoporučil. Ale ten Mad Max třeba, který je udělaný podle toho, nevím, jestli jsi ho znal, ale ten je naprosto fantastický, skvělá hudba, skvělá hratelnost a spoustu jakoby vychytávek v tom Pac-Maním světě, jo, který bereš, takže jako boží. Ale některé konverze byly zase skvělé. Třeba ten Punk, jestli si hrál, já nevím, možná to hrál už na Amize, ale Punk jsme hráli teda jako jak šílený. Ten mi člověče, Punk vůbec nevím. To hrál jsem Arkanoida, který tady toho jsem hrál samozřejmě hodně. Punk to je takový to, o tom možná si hrál něco podobného, kdy ty jako vlastně tam skáčou takový kuličky a ty jako střílíš různý věci a vždycky, když je rozstřílíš, tak oni se ti udělají dvě menší. Tak to jsem hrál, a dalo se to i ve dvou se to dalo a mělo to zase skvělou hudbu a hráli jsme to docela jako hodně. Jo, hrál jsem to na Amize hodně. Arkanoid samozřejmě, výborná hudba, klasika, asi netřeba představovat, protože pálka, střílíš, pinkáš si s míčkem, bylo jako milion. No různý druhy pálek, střílíš u toho, děláš u toho prostě různý věci. Jako... Já dokonce, těch bylo tolik, že jako ty Arkanoidy byly asi nejznámější, ale pak byly docela hodně oblíbený, který já jsem měl rád, byl ten Betty, který je jako zajímavý, už to vidíš, že máš jako celý screen a spoustu jako takových zajímavých skillů, takže ten když tak jako je parádní, anebo pak byl Crackout, který byl zase otočený o 90 stupňů, oboje jako variace na též. A tadyhle mám pár her zmíněných, který jako lidi přeportovali taky na Spektrum, což je jako zajímavý, že to dokázali, ale je to takový jako říkáš, jako, jak to ty lidi, fakt to někdo jako hrál, protože ty Lemmingy skoro nedokážeš rozpoznat od toho pozadí a musel to být tam mega pain to hrát, jakoby, jo, si myslím. Ale je to teda achievement rozhodně, že to tam dostali. To samý, North and South, to jsme na Amize hráli strašně. No ježiš jako, moc, a jak? Jako fakt hodně. Ve skutečnosti jsem ani nevěděl, teda věděl, že jsem se podíval na tu stránku, jo, ale že to jako existuje prostě ale udělali to na Spektru, ale představ si, že každá z těch sekcí byla jako zvlášť loadovací level. No to je mi jasný, že to
muselo být na té pásce úplně nehratelný. Když to měl na disketě, tam si to dovedu představit, ale na pásce to by se zbláznil. Pokud se to nedalo do té 128, abys to tam měl všechno, tak to bys musel pokaždý, když jdeš vlakem, prostě nahrát tohle. No furt, takže to mi přišlo úplně jako prostě nesmyslná konverze, když to nemáš na disketu. Ale v té době ty plus trojky už měly jako disky, takže jako spoustu věcí bylo na to. No. Ale některé hry se hrajou skvěle i na Spektru. Rodland, boží, prostě Rodland je skvělý na Amize a je stejně skvělý i na tom Spektru. Prince of Persia, perfektní port, jako jo. A SimCity, to je jako další, jako zase To jsem teda na Spektru nehrál teda. Tady mám jsem hrál na Amize, na Spektru teda ne. Tady mám dokonce tady New Prague, což je to mi tenkrát nahrál Fuka, i to jeho město, který v tom zkoušel udělat, takže to je jako vlastně jeho. Ale fakt to tam dostali jako všechno, což jako je zase klobouk dolů, jo. A pak jsou tady nějaké věci, které zase pro spoustu lidí jako boží. Rainbow Islands vlastně známe. Já to tolik nehrál. Tady mám ty Tarikeny. Říkám, jako zase zajímavý jako předělávky, ale kdo to zná z té Amigy, tak prostě to hrát asi nebude. A tady mám takovou kapitolu, že vlastně spoustu her, který známe dneska jako ty žánry, takže když se o nich bavíš, a tak se podíváš, skoro vždycky najdeš něco, co bylo na tom Spektru už tenkrát, jo. Třeba ten Turbo Esprit, jako, že jo, v GTAčku jezdíš a teď tam teda narážíš do těch lidí, ale my jsme to sami dělali vlastně v tom, tam byli ty chodci, jako, a pamatuju si, jak jsme se bavili tím, že někde jako někoho přejedeš, jako taková škodit ve škole prostě. No to je jako zase vlastně, ježiš, a teď mi to vypadlo, oni mají Bullyho. No. Rockstáři dělali Bullyho, což je jako, střílíš ty lidi tím prakem a to je to samé, co jsi dělal v tom School Days, vlastně hrozně prostě podobný. Jo. Takový škodič prostě. Takový škodič, no. Zajímavá hra, jako zase říkám, dneska to tady mám spíš zmíněný jenom v kontextu toho, co jako, že to jako existovalo, jo. A tady teda ten Scuba Dive, který vlastně nějaký potápěcí hry. A tady je jenom zajímavost, je hra Beautiful Joe, nevím, jestli znáš ještě, Beautiful Joe. Člověče, takové, jako nejdřív jsem chtěl vyloženě zavrtět hlavou, ale pak jsem si uvědomil, že jsem to určitě slyšel. Hele, Beautiful Joe, to vůbec nevypadá takhle, ale je to hra, která je od firmy vlastně Clover Studios, která už dneska neexistuje, byla myslím pod Capcomem a oni udělali Okami, Beautiful Joe, respektive možná v obračném pořadí, teď si nepamatuju, a pak je rozpustili. Ale vlastně ty hry byly vizuálně naprosto fantastický. Jestli znáš Okami, to je takový ten styl japonský, jakoby a kreslíš do toho tím štětcem. A ten Beautiful Joe byl vlastně jeden z prvních takových cartoon shaderů. Jo? A jako vlastně tam je jedna pasáž, kde právě běžíš vlakem a vlastně jako lezeš nahoru dolů a máš ten vlak zastavit. A vždycky, když to hraju, tak si vzpomenu tady na ten Stop the Ita Express, který je vlastně o tom, že běžíš takhle tím vlakem a máš ho zastavit. No a tady jenom na konci zmínka, že tahle ta hra je vlastně vznikla mnoho let předtím a vlastně jako by si mohl říct, že to je jako ten pán, který byl o 8 let později, že oni už tenkrát vykrádali sami sebe vlastně. Je to jako evidentní. No. A tady máme můj Quazatron, tady je už ho vidím. Ten Quazatron, tam minihra je jako skvělá, boží. A jako mě bavilo i chytat ty droidy, mě to bavilo taky, ale jak jsem říkal, dneska pro mě, jako když si to pustím, jako to cukání toho displeje to trochu jako schazuje, takže je to skvělý, ale vlastně dneska kdyby to měl ten zkrácený, by to jo, Gyroskop je taky skvělý. To jsou taky ty Marble Madness, to byly podobné hry vlastně, kdy si jako jezdil. Hrál jsem to hodně, to jsem měl Frostbite, tam byla taková housenka, takhle se jako přehazovala, nebo housenka. Aha, tak to vůbec si nevybavuju asi. Takovej prostě bite, no třeba taková trubka se vždycky vohla. Je vlastně jako trubka se vždycky jako vohla a vlastně si chodil rozumím. Mohla skákat a musel projít prostě nějaký bludiště. No a pak bylo ještě různých hry, co si už ale nepamatuju. Já jsem se tam snažil fakt dát jenom ten jako cream of the cream, jakoby, jo, jako každý má svoje srdcovky jako jiný a věřím, že jich existuje spoustu, který já jsem jako ani neobjevil sám, jo, takže tak, ale věřím, že spoustu z nich tohle jsou opravdu takový ty, jako když si vás něco z toho osloví a zahrajou si to lidi, tak... Jako, ale určitě, jako já myslím, že to je jako strašně moc jako zajímavých věcí, na které se podívat. Určitě se tam jako nějaký věci vynechali. Vím, že jsem v hlavě říkal, ještě se pak musím o něčem zmínit, už jsem to mezi tím zapomněl, ale to určitě není škoda. No. Nicméně chtěli jsme zmínit ještě teda... Ten FX Sound, no. A ten FX Sound prostě, jednak teda, že to Franta udělal na tu... že to Franta samozřejmě dělá na to Spektrum, ale pak teda, že opravdu vy jste ve Scorpionu, jako s tím Scorpionem, což bylo teda to studio, co měl právě tadyhle, že Patrik a ten Milan, že tam byl, a ještě tam byl někdo, jenom vy dva. Jo. No, tak vlastně vyrobili pro Amigu
vlastně program, ve kterém byl zahrnutý ten poslední FX Sound prostě ze Spectra. A vy jste si vyrobili teda vlastní hradlo pro Amigu, přesně tak, který hrálo úplně přesně jako to Spectrum 128. Jo, to vlastně byly ty, když to tak řeknu, de facto počátky tohohle, jako jo, já jsem ty emulátory, mě to zajímalo vždycky a když jsem vlastně začal dělat na té Amize, tak jednak jsem se snažil udělat nějaký emulátor Spectra, který na té Amize byl dost složitý udělat, protože ty bitplány a organizace paměti toho Spectra nebylo to snadný to rozchodit, aby běhalo to k 1:1, jo. Potom, když byly ty AGI a rychlejší procesory, tak to už se dalo na 12 stovce asi víš, že byl už emulátor, který běhal víceméně 1:1, ale předtím to moc nešlo. Já mám takže, tam samozřejmě nějaký emulátory, co běhají dobře, ale já mám 500 ale s termokartou, takže mi to běhá dobře. No. Takže já jsem tam měl napsaný nějaký emulátor, který běhal, a to byl jako první emulátor Spectra, který jsem na to psal, a zároveň teda jsem taky napsal i to AIčko, jako emulaci AIčka. A tu jsem právě použil, jako já jsem v tom jednak udělal ten FX Sound, protože zase chtěl jsem zdát jakoby poctu tomu Frantovi, a aby to nezapadlo, jo, ty hudby, no, protože vlastně jsme přešli z toho Spektra najednou, jako by jsme to neměli. Jo, bylo to tak jako líto, no jasně, já vím. Jo, takže jsme to udělali, dokonce jsme tam přidali i ty věci, které on udělal jako potom do těch našich her, který měl a vlastně nikdy jako nevyšly v těch FX Soundech, tak jsme je tam jako přidali a ještě tenkrát si pamatuju, jsem za ním zašel a řekl jsem, hele, ke každý té věci mi něco napiš, takže tam je vlastně povídání. Já si to povídání pamatuju. Prostě. Věci. Je tam jednak dlouhý scroll, což zase byla taková ta éra, o tom mě ten, zase jenom odbočím, ten pan Švelch jako mě hodně zpovídal, co ty scrollery, nebo ty scroll texty, proč ty jsme to psali, proč ty pozdravy. A to bylo tenkrát jako tak se komunikovalo, jinak nebyl internet, neexistoval. No, takže ještě tam bylo jako to, že si možná můžeš zavolat, jo? No ano, jako mohl s těm lidem zavolat, nebo jsi tam dával ty čísla. Že si mohl jako vytočit to číslo, že? Jo, no, to tam bylo, no. To se tady, když tak veřejně omluvím teda i Andrejovi, protože to tam jsme dali něco nepěkného, ale to bylo ve skutečnosti takový neforek ode mě, ale to bylo tenkrát taková historka, kdy na něj vyběhl Honza Prouza hodně a jako, takže tenkrát, jako, když jsme tam dávali, tak jsme říkali, co tam dáme Andrejovi, a někdo tohle zmínil, tak jsme byli mladí, blbí, prostě jsme to tam dali, no. Takže tam, když jsi zavolal, tak tam byly různý pozdravy. A ty popisky k těm všem songům, takže Franta to tam zvětšnil, jako vlastně nějaký, co si vzpomněl. Jo, já si to pamatuju, a on byl vtipný, on to tam psal docela jako bezvadně. Asi začal něco slovy u klávesnice Franta Fuka. No a já jsem vlastně si s tím tenkrát docela hodně vyhrál, já vlastně odkoupil jsem tenkrát CD player od Fuky a ten přesně tak, jak fungoval, tak jsem ho tam naprogramoval, včetně toho, jak se ti tam točí ty displeje a funguje ten shuffle. Úplně věrná a ten Milan ho opravdu nakreslil naprosto nádherně. Jednak to nakreslil parádně a nakreslil i ten jako nahoře tu klávesnici, kterou jsme tam samozřejmě museli mít. To měl Fuka v těch svých novějších. Neměl to podle mě v tom posledním, ale měl to podle mě v té trojce. Já myslím, že v jednom, nevím, jestli to bylo jako v posledním, ale rozhodně v jednom to byl a my jsme to tam chtěli, že jsme chtěli vidět, aby ti to ukazoval ten prstoklad. Takže to jsme jako donutili, aby jako jsme z těch jeho dat vlastně jako vytáhli ty data, aby ti to ukazovalo prstoklad, takže jako s tím jsme si vyhráli. No a tam jsme právě použili tu emulaci toho AIčka a vlastně to jako lidi to tak některý jako zaujalo a říkali, hele, vlastně nemohli bychom teda vůbec ty spektrácké hudby nějak jako dostat na tu Amigu, a tenkrát byl takový hodně populární přehrávač, byl Deli Player se jmenoval. No. A ten uměl jako externí playery, takže jako si mohl udělat... Deli Tracker. Deli Tracker, ano. Přesně tak. On ještě do dneška takhle, on totiž, já jsem se spletl Deli Player, on pak později to chtěl udělat na PC a ten se podle mě jmenoval Deli Player. A já jsem vlastně, když tak teda pro ten Deli Tracker, jsem právě řekl, OK, já napíšu externí player, který bude umět hrát ty spektrácké hudby, ty AIčkový, aby jsme si mohli pouštět ty FX Soundí Fukovy hudby i mimo ten můj FX Sound, ale jenom v tom... A to si fakt udělal? To jsem udělal, takže tam... ho nemám. To nevím, tak to jako, teda potřebuju. Prostě potřebuju, no. To je externí vlastně player, jakože ho znáš, Deli Tracker, tam si nahrál ty různý pluginy a ono to pak uměl hrát. A já ho furt používám. Jo, takže když si tam přihraješ tady jmenoval se to Play AI, myslím, a to když si tam přihodíš a pustíš tam ty soubory, co jsme vyripovali .ai, tak ti je to umělo jako přehrát. A budeš mít třeba ty soubory a ono původně to umělo jenom ten Amigác, ten Amadovský formát, ten, co jako byl v tom FX Soundu, který byl napsaný jako nativně. Jenom to hrálo to AIčko, ale vlastně jako ty data byly tyhle. Ale pak lidi začali dělat to, že začali ripovat jako hudby, jako vůbec.
A nebo vlastně i my jsme to udělali, my jsme chtěli jako všechny ty hudby. A já, jak jsem měl napsaný ten emulátor toho Spectra, on nebyl dost dobrý na to, aby běžel nějaký spektrum, ale byl dost dobrý na to, aby emuloval to spektrum pro účely přehrávání těch hudeb. Takže já jsem vlastně pak udělal variantu ještě tady toho, že i ten můj player pro ten Daily Tracker měl ještě pluginy a tam kromě toho Amadea si mohl dát i takzvaný jako emul, jako z nějaký AI emul se jmenoval, nebo něco takového. A tam si mohl dávat ty soubory, které jsou v tom formátu .ai, nebo jo, a který my jsme tenkrát spoustu z nich s Mladým Matouškem jsme jako vyripovali, že tam si můžeš pustit do Chase HQ a právě do Captain Vize, všechny ty peckový hudby si můžeš pustit. A dokonce, jako tohle je formát, který jako přežil léta a dneska jako existuje a je velký AI archiv, my jsme hodně věcí jsme tam dodali my s Milanem, ale pak se našlo spoustu nadšenců, kteří ripovali hudby všude možně. A oni dokonce byli i ty, že právě naučili to i ty 48 věci. Původně to byla ty AIčkový, ale oni to pak naučili i ten speaker a já jsem to pak naučil zpětně zase jako ty emulace. Takže to je úplně přesně ono. A v Rusku existuje jeden člověk, Sergej Bulba, který teda taky právě se tomu hodně věnoval a kolem AIčka má dokonce vlastní přehrávadla tohodle, takže AI formát pořád žije a je to vlastně vzniklo to těma ripama, kterými jsme udělali tenkrát pro tu Amigu, takže to je taky další zářez jako do té spektrácké, řekněme, komunity. Já si myslím, že pro to Spektrum si udělal jako strašně moc, ale myslím, že jsme jako furt nezdůraznili jako to nejdůležitější, což je prostě ten jako neuvěřitelný emulátor. Já vím, že už jsme to tady říkali, ale prostě pokud jako vás to trochu baví a pokud byste si někdy něco na tom Spektru chtěli zahrát, tak jasně existují normální prostě emulátory prostě jako do vidlí, ale v žádném případě z toho nebudete mít ten jako mega dobrý pocit, jako když si buď teda do toho obyčejného DSK nebo do toho 3DSK opravdu stáhnete prostě ten emulátor, který je samozřejmě zadarmo ke stažení na těch Patrikových stránkách, který dám do popisku samozřejmě tady toho videa. Tak. Hele, ten emulátor, jako já jsem rád, že ty to vychvaluješ, já to dělat nemusím, protože by to jako... Hele, jako za mě je to prostě nejlepší emulátor, co jsem vůbec jako viděl na cokoliv. Já jsem neviděl lepší emulátor něčeho jiného nikde jinde. Tak jo, jako fakt ne, já jsem se opravdu prostě do toho snažil všechny ty své sny jako promítnout. Ne, takhle, já to řeknu jinak, jsi úplný magor. Neumím si představit, jo, abych to trochu srazil jinak, protože já si neumím představit, kolik jako neuvěřitelného úsilí, práce a jak velkou část svého života si dal do toho emulátora. Velkou. Ale musí to být ohromný, protože je vidět, že je to tak nepředstavitelně doladěný, domakaný prostě do jakýkoliv prostě piko prostě věci, co v tom jako je, jak to funguje. Je pravda, že lidi mi píšou jako design masterpiece a jako jsou z toho fakt nadšený, takže dostávám děkovné dopisy pořád. Je to prostě skvělý a pokud si chcete teda opravdu zahrát spektrácké věci, chcete to mít sebou, když někam pojedete, tak prostě jako nic lepšího si myslím není. Jo. No. Jako, že jo, samozřejmě jsou jiný handheldy, na kterých to můžete hrát, ale ano, snažil jsem se. Je to, jako když to srovnám s emulátorem, co jsem třeba co je tady na emulátor na Amigu, nebo prostě na Commodore, prostě, tak to prostě v žádném případě nefunguje takhle. Je to daný i tím, že jako jak asi bylo teda slyšet jak jsme se s toho bavili, já jsem s tím Spektrem svého času strávil hodně času. Ale ty si ho nikdy neopustil. A nikdy jsem ho vlastně neopustil. Takže jsi ho strávil si s ním posledních 50 let času skoro, že jo? Co si budem říkat, 40. 40, dobře, dejme tomu 40 let. A prostě evidentně tě to jen tak nepustí. Jo. I ten emulátor vlastně letos oslavilo Spektrum 40 let, jestli dobře si to pamatuju. A taky samozřejmě jednu nepěknou událost. To je bohužel. Asi nevím, jestli jsem se tady v Labužu jsme to asi nezmiňovali, ale prostě umřel Clive Sinclair. Loni Clive Sinclair. No a prostě jako opravdu dal lidem hodně, dokonce i Elon Musk měl jako post, že Spektrum bylo jako skvělý a že jako děkuje, takže opravdu ovlivnilo to rozhodně tu evropskou část, bych řekl, jako velice hodně. Vlastně spousta těch lidí, jako, co jsou dneska v herním biznesu, vlastně začali na tomhle. Jo. Takže se dá opravdu naprosto bez problému říct, že ten člověk byl fakt vizionář. Jako 100%. Jako opravdu jo, a ten jeho prostě, to jeho urputnost, jako měl svoje chyby, evidentně, to je o něm všeobecně známý, ale jako ta urputnost, jakou prostě řekl, že dostane fakt jako funkční počítač, což v té době bylo něco nemyslitelného do každé domácnosti, protože prostě bude stát pod 100 liber. Přesně. Ty vole. Byli opravdu frajeři, jo. A tam jako
takových geniálních věcí okolo toho vymysleli. Jako, jo, ten design opravdu jako je to zase dneska, když to jako zpětně reverse engineerujeme, tak třeba vidíme pár věcí, co by se dali, možná se říká, škoda, že to neudělali jinak. Možná z dnešního pohledu, ale vlastně tenkrát to bylo naprosto skvělý. To je prostě i jako hezký. Ten gumák je samozřejmě nádherný, ty jsi říkal, že dostal nějaký ceny, ale jako tohle za mě to je neuvěřitelně krásný kus železa. Když to srovnám s těma jako pixlama, co byly jakoby potom. Jo. Hele, mě prostě učarovali na tom gumáku i ten barevný color coding, co byl těch jako keywordů nad tím, pod tím, jo, že to bylo taky jakoby kouzelný, oboje je to jako skvělý, jo, takže opravdu dobrý. A já dá 40 let Spectrum, ale ten emulátor má letos 15 let. Ty jo. Je to 15 let, hele. Začal jsem na tom dělat v roce 2007 a vlastně je to dávno, co jsme se bavili, když jsem ti o tom mluvil, o tom DSku. Tenkrát už jsme si říkali možná nějaký Labužo někdy, tak je vidět, že nakonec jsem tak jako to dopadlo. 15 let ještě nebylo, to ne, ale se to taky blíží, člověče. Blíží se 10 let. Ale bavil jsem se s tebou právě kolem toho, když jsi začínal, tak říkali třeba někdy něco. Jako, no tak vidíš, tak jsme to zvládli, no. Tak já se nikam necpu, viď. Hele, tak jako já se musím přiznat, a to taky teda musím říct ostatním, já samozřejmě toho Labužu, což asi není žádný tajemství, nemám teď toho času tolik, mám prostě ty priority jiný, ale já mám prostě takový pocit, že já prostě potřebuji mít už chuť jako udělat další. Já se do toho prostě nemůžu tlačit, protože mi prostě někdo napíše, hele, už se ho dlouho neudělal. No, ale teď už teda budeme prostě brzo končit, protože už nám tady se nenápadně na nás chodí koukat, jestli už teda, jestli ještě žijem. Já teda doufám, já se občas koukám, jestli tam ještě občas bliká to červený, což bliká. Bliká právě, že už je asi 3. hodinu v kuse. No a my to víme a uzavřeme to nějak. A budeme muset uzavřít, ale já musím říct, že to bylo prostě jako skvělý. Já mám neuvěřitelnou radost, že jsi tady byl. A že přesto, že si tvrdil, že jsi vyřízen a nemůžeš mluvit, ti to tady jelo úplně úžasně. Ale já když jako chytnu tu slinu, jsem měl odpoledne nějakou 4hodinovou přednášku, takže jako tak tohle 3 hodiny pokračování zítra nebudu mluvit. Aby jsme překonali tu přednášku. Ne. Hele, já jenom ještě, jestli můžu chviličku. No, jasně, já vlastně začal jsem v tom roce 2007 na tom DSko a ten první impuls byl to, že to DSko má stejný rozlišení jako to Spectrum. Já vím, úplně. Jo. Na Pixel jako, to má stejný, že jo? Přesně na Pixel stejný. Nedostaneš tam ten border teda, na to původní, ale já jsem, když to jako vyšlo a viděl jsem, že na to lidi dělají ty homebrew věci, já předtím jsem měl GBAčko pochopitelně a říkal jsem si, na tom ty emulátory, zkoušel jsem to, ale oni byli vždycky nějak naskalovaný, nebylo to ono. A já jsem říkal, to je jen otázka času, než to zkusím. A pak nějak jsme se o tom furt bavili s kolegama v práci, že jo, programátoři, homebrew software, říkal jsem, hele, jdu do toho. A já jsem měl vlastně napsaný právě zdrojáky, já jsem potom ten Peter Kunat, který dělal ten Deli Tracker, tak on později, když začal dělat vlastně ten Deli Player pro to PCčko, tak říkal, hele, ty jsi mě tenkrát dělal ten player na to AIčko, nechtěl bys mi to napsat i pro ten novej, takže mi poslal nějakou jako verzi a já jsem vlastně proto přepisoval ty zdrojáky, abych to měl jako v Cčku, takže jsem vlastně měl napsaný emulátor toho Spectra už jako pro to Deli AI jakoby pro ten Deli player novej. A zároveň teda už to bylo v Cčku, ne v nějakém assembleru jako předtím a měl jsem i emulátor AIčka, takže jsem měl takový nějaký... Píšeš to v Cčku celý. Framework. Je to celý napsaný v C++, jakoby, ale takový, řekněme, jednoduchý C++, jako není to žádný složitý template, nějaký vychytávky, ale je to celý v Cčku napsaný a z assembleru jsem se tam nemastil vůbec s ničím, jakoby, jo. Takže je to opravdu napsaný v Cčku a musím říct, že teda ty procesory, ty ARMy jsou skvělý, že jsou to takový procesory, že ten překladač, jak jsou ortogonální, tak to na to dokáže přeložit opravdu velice dobře tenko, takže nemusel jsem naštěstí jako šahat po nějakých optimalizacích. Ne, že bych to nedokázal asi, jako kdybych potřeboval, ale vlastně by stačilo co to jako zvládlo. Takže stačilo používat jenom triky, co jsem měl v rukávu, aby to bylo rychlý. Byli jiní lidi, co zkoušeli na to DSko to dostat a pak mi vždycky psali, nedokážu to dostat přes 20 fps, jak si z toho udělal těch 50, jako, tak možná je to taky tím, že s tím Spektrem jako nežijou těch posledních 40 let a že jim prostě jako, že nevytahujou z paměti prostě o každý hře, prostě kdo tam prostě pomalu čistil boty těm lidem, co to dělali prostě a že hold o tom, že nevědí jako úplně všechno o trap pastech, který jsou tamhle prostě udělaný v tom Zylogu prostě a jako o všem prostě možným. A ono je to teda, musím říct, že mě hodně obohatil i jako hardware Amigy. My když jsme programovali Amigu, tak my jsme neměli systém
systémovou dokumentaci jako tu high level. My jsme měli jenom hardware manuál. To bylo první, co se k nám dostalo. To u toho bylo, jsme měli takovýhle štos, že jo, vytiskli z nějakých prostě a všechny tyhle ty věci. Takže my jsme znali úplně každý čip, jsme dokázali programovat, ale nedokázali jsme otevřít soubor, jakoby to, co bys řekl, to je ten základ, co bys dělal dneska, kdybys programoval jako něco na Amigu. Takže my jsme znali perfektně ten hardware a mě strašně potěšilo, když jsem si pak začal načítat to DSko, tak ono jako ten hardware jako ve svým způsobem, ne, že by byl jako úplně podobný, ale ty paralelní věci tam jako vidíš, jo? Je to hodně blízko té Amize a spoustu věcí dokážeš udělat jako na takt přesně, což je jako fantastický, protože to o tom ta Amiga byla, že byla nataktovaná, aby všechno tam jelo. Jelo to podle nějakého stejného taktu a tady je to stejný. Na PCčku nejsi schopný sesyncat obraz se zvukem. Prostě jedno musí prostě řídit proto druhý, taky jo, ta ale Amiga scrolluje do dneška líp než to PC. Je to přesně prostě tak, jo. Jako, a může si každý říkat, co chce. Takže já jsem teda měl tenhle ten impuls na začátku, zkusím to na to přeportovat, tak jsem se na tom začal dělat a hele, začal jsem jeden víkend, jako jsem si nachystal, já jsem si předtím nahodil takový framework v Sedl, abych jako to mohl kompilovat na Windowsech a vlastně za víkend jsem tam měl běžící Head Over Heels, dokonce první večer jsem tam měl jako Head Over Heels, jakoby. Ale ne to tak tě asi rychlý, potěší, jako, no tak jasně, to tě strašně nakopne samozřejmě, prostě, jako, jo, když takže vidíš, že to takhle jede, no. A Kdyby ti někdo řekl, hele, budeš to ještě 15 let, budeš to tam dělat, tenkrát tak by si řekl, ty vole, to si možná rozmyslím. Ale teď naopak víš, že to je prostě něco, co tě jakoby těší. A tenkrát vlastně se blížilo kolikátý nějaký, to bylo 25. teda výročí Spectra, který mělo být asi 3 měsíce od toho a já jsem to chtěl dostat do nějaký první verze, aby tam byly jako save sloty, aby to mělo tape loading, jako nějaký prostě základní featurey, který jsem si říkal, ty tam musí být k tomu vydání a ty jsem tam teda jako natlačil a ještě to nemělo ani žádný UIčko, jo. A pak jsem teda řešil další věci. Zlomový okamžik byl, kdy jsem se rozhodl, že to udělám jako takt precise, jako že to bude samplovat ten screen fakt na takt přesně, což je hodně netriviální změna a takový jako holy grail těch emulátorů, protože dřív ty emulátory dělali to, že vlastně jakoby naemuluješ celou jako frame a pak nakreslíš tu obrazovku. Ale to, jak jsme se bavili o těch trikách s tím jako paprskem, tak pak nefunguje, protože tam třeba nevidíš nic, nebo ti to nějak blbě bliká, je to rozbitý. Takže pak někteří říkali, že dělali to jako line perfect, že dělali řádku a potý něco. A já jsem se rozhodl, OK, udělám to úplně přesně, tak jsem to jako naimplementoval, ale to není jako jednoduchý, protože to Spektrum Já si nemyslím, že si někdo myslel, že to je jednoduché. Ne, je to ještě složitější o to, že to Spektrum má jednu vychytávku, kterýmu se říká contention. A to znamená, že když ten počítač chce kreslit, ta ULA chce něco kreslit, tak ona na chvíli zastaví ten procesor. Úplně kdykoliv. Uprostřed kterýkoliv instrukce, jako vevnitř té instrukce. Takže je velice netriviální naemulovat to časování. To instrukce, která ví, že trvá 4 takty, najednou ti může trvat jako o 6 taktů víc, nebo o 3, nebo o tolik, podle toho, jak ty se trefíš do toho paprsku. Takže už jenom udělat tohleto zpomalování a zároveň, aby to bylo rychle naimplementované, aby to běželo i tady na tom, jenom pro zajímavost. Tohle to má procesor, abych nekecal, který má nějaký DSko 66 MHz, Spektrum má 3,5 MHz, takže ty máš jakoby asi 20 taktů tohohle procesoru na jeden takt toho emulovaného procesoru, což není jako vůbec moc, protože když si vezmeš, že ještě musíš emulovat ten obraz, musíš emulovat zvuk a vlastně všechno, aby to fungovalo na té stejné frekvenci, do těch 50 Hz, abys to tam dostal a to já ještě dole vlastně někdy refreshu. No Amigu tam třeba nedostali dobře. Takže to nedokážeš, jo. Takže to bylo opravdu jako velká výzva. A to bylo, když jsem to jako dokázal a pustil jsem si tam poprvé takovýto multicolor demo, který tam říká nějaký on tam se raduje z toho, že to dokázal, tak v ten okamžik jsem se taky fakt radoval, že jsem to jako dokázal. Jo. To byl opravdu zlomový okamžik. No hele, teďkon, protože opravdu se nám to za chvilku vypne, jo, já bych to rád měl zakončený, tak bych se zeptal z toho emulátoru, co tam jako zase plánuješ vymyslet jako dalšího, nebo jestli přejdeš na něco dalšího. Hele, nebo... já musím říct, že vlastně teďko vlastně velká výzva byl ten port na to 3DS, protože to 3DS je úplně jiná architektura. Tam už je vlastně grafická karta, která to vlastně kreslí jako 3D, jakoby, jo. Tam kreslíš sprite už jako texturový, nějaký polygony je tam sypeš, takže na to jsem si napsal úplně, jako byl to velký port, byla to velká iniciativa, ale vlastně dlouho jsem to odkládal, protože ten homebrew na tom nešel tak snadno programovat ještě, ale teď už to jako jde, takže jsem si řekl, OK, jdu do toho, takže nějaký 2-3 roky zpátky vlastně vznikl tady ten port a to byla velká výzva. A tam jsem
konečně jako mohl udělat ten border, což byla taky samozřejmě zase nějaká zajímavá vychytávka, takže mám tam, fakt to funguje, ty demíčka budou fungovat. Sentinela, tak to tam půjde. To tam pojede, prostě to tam uvidíš, jak to má jakoby bejt. A potom vlastně každý rok potom, já jsem na to taky neměl už tolik času, ale vždycky na Vánoce jsem si řekl, chci na Vánoce novou verzi. Takže jsem vlastně na podzim začal a měl jsem ten deadline jako toho 24. jakože do té doby, někdy jsem to dal my jsme se o tom spolu bavili, protože jsme chtěli dělat to Labužu, řekli jsme, že uděláme po novém roce, nevyšlo to úplně přesně. Ale to je ještě malý zpoždění. Takže každý rok jsem tam dodal, první rok teda byl ten release, další rok jsem tam dodal tu feature, ten rewind, což je jako úplně pro mě killer feature, která to posune na úplně jiný level. Úplně se s tím hraje jako jinak. Tam je feature, že vlastně můžete kdykoliv to pauznout, máte 5 minut po vteřině zpátky záznam toho, jak to bylo a můžete to vrátit a pustit od toho okamžiku zvlášť. Dokonce je tam i taková vychytávka. Vrátíte se o 10 vteřin zpátky a hrajete dál. Dokonce je tam i taková vychytávka, že to můžeš vrátit a když si jako nejseš jistý, jestli nechceš přijít o to, co si udělal, ale že to jako možná nedáš líp, tak si jakoby můžeš vrátit, zkusit to znovu a když se pak rozhodneš, tak jako se vrátíš do ten první pokus. Takže i tohle tam jakoby funguje. A to byla docela výzva, protože Spectrum samo má 128 kg. Když máš ale k tomu disketu, tak ty diskety můžou být třeba 1,6 mega, jako ta disketa. A když se ti ty data mění a ty je musíš každou vteřinu uložit, aby si měl 5 minut zpátky, tak si dovedeš představit, že to je rozhodně víc paměti, než kolik jako tohle to vlastně vůbec má. Takže to bylo jako netriviální vyřešit tam ty komprese a jak vlastně ukládat jenom nějaký delty. Velká feature. Jako minule jsem si nemyslel, že to bylo triviální. Jasně, ale jako jak říkáš, je to můj koníček, je to prostě něco, v čem já se jako vlastně vyžívám, že to jako dokážu a tu feature tam dostanu, je to velký uspokojení. No a letos naposled bylo teda to nahrávání Rezexe. Přehrávání Rezexe umělo už tohleto, jako dávno, ale to nahrávání toho, jak si na to nebyla paměť, aby se to jako dalo zvládnout. To znamená, že ty můžeš tam teď normálně si udělat záznam toho, co hraješ a pak ho někam poslat na to. Dokonce to, co jsme hráli spolu, kdyby jsme chtěli a já to zapnul, tak jsme to mohli nahrát a mohli jsme to mít jako Rezexe, uložit to. To je naprosto boží. A dokonce si to pak můžeš jako zase i vzít a když by si to chtěl nějak jinak se střihat, tak ty jako pustíš to Rezexe, zapneš nahrávání až třeba od někud, nahráš jenom tu část, zase uložíš jako Rezexe, no, je to prostě Rezexe se vším všude, jako, takže to byla poslední velká feature a teď už jako musím říct, že vlastně potom, co jsem udělal pro... Chceš snad říct, že máš jako hotovo? Hele, udělal jsem, že jsem spoustu těch věcí, co šly, nabackportoval zpátky, kromě tady těch unikátních feature, které prostě nejdou, ale vlastně nějaký chybky nebo nějaký vychytávky, co vznikly mezi tím, tak jsem jako teďko na jaře, nebo respektive právě přesně k 40. výročí toho Spektra jsem vydal jako update na tohle a teď si můžu chvíli tvářit, jako že mám hotovo. Jo. Než přijde nějaká úplně jiná feature. Než nějaký prostě jako... Ale teď už jako musím říct, že to jsou spíš takový, že jako mohl bych tam udělat assembler vestavený. Teď je tam zatím jenom disassembler, takže se můžeš koukat na disassembler, ale nemůžeš tam psát jako v assembleru. Ale už je to takový, jako je to trochu mlácení prázdný slámy. Já vlastně featurey, které by se tam daly dostat, jsou, ale vlastně už podle mě nejsou tak jako tolik jich, který bys chtěl od toho emulátoru. Skutečně protože jsem to opravdu se snažil, jak během těch let jsem tam dával ty věci z toho, co já bych chtěl, aby to tam mělo, aby to byl právě ten skvělý emulátor Spektra na to hraní těch her. Já si myslím, že tohle tam jako je opravdu jako hodně dobrý. Teď už třeba můžeš maximálně udělat, že nevím, si k tomu něco dáš a ono to poběží vedle ještě na televizi, tady budeš na tom a ono to bude jako, víš co, něco takového, což bych tak třeba jako nebyl úplně zlý. Tak já myslím, že zrovna to DS má nějaký device, který ti to umějí připojit na HDMI, že z toho umějí dělat ty capture, jakoby, jo? Takže teoreticky jako to možná už ani není na mě. Jakoby, je to možný, nevím. Vím, že rozhodně na webu, když vidíš, jako, že hlídají nějaký frame rate, takový ty Digital Foundry, nebo jak se jmenují, tak myslím, že to umějí i pro ty DSK. Jakoby. Takže... Tak jo, hele, Patriku, je vidět, že bychom dokázali kecat, ještě možná budem, ale myslím, že to video by mělo mít konec. Mělo by mi hezký konec nějaký. A já musím říct, že jsem jako nadšený z toho, jak jsme to tady dneska prošli a že ti chci strašně poděkovat, že jsi teda dorazil. A asi to teda jako počítám nejméně naposledy, co se o tom bavíme, protože evidentně tak já mu stejně volám pokaždý, když tam potřebuji něco udělat, tak zapomenu, jak se to dělá, jak mu zavolám, že proč nezavolal autorovi, že jo, vždycky. No, jasně. Tak mohl bych si přečíst manuál, no, ale jako to čteš jenom u toho Shenzhenu, nebo ale jo, občas to čtu. Exapunku. No. Takže každopádně díky moc, že jsi přišel, že jsi nám tohle všechno řekl, těch informací byla neskutečná řacha.
bacha a podle mě strašně moc lidí dostalo jako hrozně moc jako různých jako nápadů a prostě ideí, s čím hrát prostě jako co si zahrát. No a budu se prostě těšit, se uvidíme na vás taky v nějakém dalším Labužu, no. Tak já poděkuju samozřejmě za poznání a jsem rád, pokud někdo tohleto video teda shlédne a bude jako mít pocit, že ho nějak obohatilo a že si dostane chuť třeba něco z toho zahrát, protože myslím si, že ty klasiky některý si to zaslouží i dneska. To uvidíme v komentářích. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se, čau. Takže Patriku, já ty strašně moc poděkoval za celou tu účast tady a za všechno, co jsi udělal ještě, co jsem tady snad nějak vyjmenoval v titulkách. A mám pro tebe malý dáreček, který snad poznáš. Tak tady to je. Ale Sentina, děkuju moc, to tě bavilo strašně, to si pamatuju. Jo, to je samozřejmě pravda. A co si přinesli? Hele, tohleto, to je to původní Spektrum 48, na kterém jsme ty naše hry s Milanem dělali, takže to má nějaký záměry už, no jasně. Jo, vypadá to teda opravdu použitý, jako sedřený, až kam to šlo. Ale ten design je pořád. Ten design je nádherný a vždycky byl, to Spektrum bylo vždycky boží. Jsi říkal, že už nefunguje. Ula odešla, ale pokusím se sehnat nějakou na výměnu. Určitě to bude opravit a myslím, že tenhle stroj si to určitě zaslouží. Ale Patriku, to všechno, co jsi udělal, jsem do těch titulků všechno, jak říkám, dal, to je neuvěřitelný a doufám, že ty lidi dokázali dokoukat některý teda až sem, což teda při té dílce jako tohohle Labuža, to jsem teda... to je extrémní, ale já jsem si to moc užil. Takže ještě jednou díky moc za pozvání a... Díky moc za návštěvu. Čau. Někde ještě. Jasný, zapaříme.